Krásný čtvrteční podvečer, dámy a pánové. Vítám vás u dnešní epizody Věčných duší. Ahoj! Tak, omlouváme se na začátku za technické potíže. Zjistili jsme, že kombinace Flowy, Fioly a Gelu je samozřejmě kritická, a tak jsme museli začít o chvíličku později. V tuhle chvíli už by mělo být všechno v pořádku, takže se nebojte, budeme hrát už za pár momentů. Pro ty z vás, kdo jsou tady noví, vám v rychlosti řeknu, co se tady děje, o co se jedná. Budeme hrát Dungeons and Dragons, to je americká verze Dračího doupěte, české hry, kterou jste už možná hráli jako děti. Je to velice jednoduchý, vlastně nejde o hru, kde by šlo vyhrát, je to spíš vyprávěcí příběh. Já jako vypravěč budu postavám popisovat situace, bojové scény a vlastně tu magii celého světa, a oni jako postavy se budou pohybovat v tom světě, budou plnit úkoly a zabíjet cizí monstra. To je, co se bude dít. Kdo nás už zná, tak samozřejmě poznal, že se stala malá změna, že jsme ve studiu. A teďko my jsme se mohli podívat na to, jak celý to studio vypadá. A děkujeme teda Nerdfixu, se kterým jsme teďko ve spolupráci, protože jsme tady v tom krásném studiu, kde si můžeme zahrát. Doufejme, že naše spolupráce bude trvat věčně, jako duše. A... Děkujeme. A... První trefnej po minutě. Se tady sejdeme dobře, aspoň příští týden. Já si myslím, že ten milion přihodíme Flowy na potrat teďko. OK, jenom proto, aby jsme se v rychlosti představili. Já jsem Jiras, budu vypravěčem tady v tom příběhu a budu našim postavám vytvářet magické zápletky, ve kterých oni, doufám, neumřou, ale užijou si spoustu legrace a emotivního času. Andy, představil bys se nám dál? OK, takže ahoj, já jsem Daniel Habrda, říká se mi Andy, jsem filmový režisér, živím se natáčením a v téhle kampani hraju postavu Brindala Čajlístka, což je hobbit barbar. A taková svébytná bytůstka, která se, doufám, vám bude líbit, anebo ji budete hrozně nenávidět, protože je tak skvělá a božská. Pochopíte. Neříkej toho moc. Jo, už to Ty neřekni nic? Čau, já jsem Robert Sluka, nebo taky Robo, záleží, nebo Shiro, pokud si to chcete úplně odlišit. Mám úplně obyčejný život, úplně normálního hrdiny dělnické třídy. Co je? To není vtipný. Tomuhle se nemáte smát. Promiň, Shiro. Máme tě rádi, Shiro. Děkuju. Já si pak koupím tu lásku tahačů. Nicméně v kampani hraju lidskýho artificera, nebo divotvůrce, jak to někdo přeložil, který se jmenuje Anthony Stark. A ano, spodoba jména je naprosto záměrná. Už jste dělá to s tím koukáním do kamery. Já to furt nemůžu další. To bylo všecko? Ne, Jo, tak já jsem Robert Bauer a jsem vývojář Reactu a grafik a tak a předstírám práci hodně často a často moc práce neudělám, ale to je jedno, protože Jsem tvůj šéf a vidím to. nejseš můj šéf a díky bohu. A rád hraju kartičky, rád hraju dračák, rád sbírám kartičky a dračákové knížky a všechno, co je nerdí, a v kampani hraju postavu barda jménem Mistral, který ještě nikdo pořádně nezná, tak se nechte překvapit. Já jsem Kuba Staněk, říká se mi Kuba. Vymýšlení zabralo hodně času. Živím se jako psycholog na Jihočeské univerzitě, kde se věnuji takovým těm geek tématům, jako psychologie videoher, psychologie pro gamingu, a teď zrovna pracujeme na skvělé věci využití Dračího doupěte v psychologii. Jinak v téhle kampani hraju trpaslíka Tomerikána. Pokud vám to zní jako Thor a Kapitán Amerika, nepletete se, skutečně tam je ten záměr. Když už tady máme pana Starka, tak máme i Thora a Kapitána Ameriku. A je to trpaslík, napůl paladin, napůl klerik a dost často umírá. Přesně jednou. Jedna Kdo koso. se nemůže dovolit. Ale je to jedna z jedné příležitosti, takže 100% úspěšnost. Je na špici. Je na špici. Jako v tomhle jsem top, tady v té skupině. Jenom tam. A ještě má ten plnovous. Jo, ještě nejlepší Jsme tě vous. obživili jenom, protože jsme tě měli rádi, víš co? Bylo nám líto, že bys šel dolů. A tak mě aspoň máte rádi na rozdíl od Roba, viď? True. Další. A ahoj, já jsem Flowy, to tady uzavírám, nemám žádný kvalitní vtipy jako Robo.
Sakra. Testuju software, vedu testing, ale tyhle silný role mi asi nedělají dobře, protože potom se vybíjím tady, když hraju za QT, za Warforged Druida, což je podle mě absolutně šílená, tupá věc, do které se tak trošku jako projektuju. A baví mě to. A jinak streamuju a v chatu jsem tam jako Flowey nehraje a to je všechno, pardon. Okay. Díky. My s vašima postávama jsme už odehráli jednu kampaň, nebo alespoň část, dejme tomu počátek, pro tu kampaň, kterou rozjedeme tady společně ve spolupráci s Netflixem. Ta kampaň se jmenovala Věčné duše počátek a můžete ji najít na našem YouTube, na tahu, když zadáte. Nicméně tady začínáme novou kampaň, nebo pokračujeme se stejnýma postavama, ale rozšiřujeme ty příběhy dál téměř od začátku. Já k tomu ještě samozřejmě řeknu víc, až začneme, ale ještě předtím, než začneme, máme pár upozornění. A my jsme začali Endym, ty máš nějaké upozornění pro nás, že? OK, tak to shrneme rychle, to je věc, která se týká hlavně našich původních fanoušků. Měli jsme tady soutěž, která byla do včerejška, do 30. dokonce vlastně září. A byla to soutěž o tuhletu myš, kterou máme od našeho partnera Razer. A máme vítěze. Budu chvilku napínat. Napínej. Tahy čas. Budu tahat čas, ne, toho máme málo, máme zpoždění, to je jedno. Ale prostě jediný co, teďka vám neukážeme, jaká fotka vyhrála, ty fotky byly krásný, nějaký výběr best of asi dáme na socky postupně. Možná ne úplně všechny, ale... Ale pokusíme se jich hodně, pokusíme to tam nějak nacpat, samozřejmě s Flowey na ty naše socky, no. Něco tam narvem. Oblečený lidi tam. Takže... A kdo vyhrál? Banánek? Vyhrál spoiler! Vyhrál Banánek, takže Banánku, napiš nám na Twitch, na Discord někde někomu z nás a asi Jarasovi nebo Flowey. Nic nedávej do toho. Tak Jarasovi a předáme ti úžasnou myš od Razeru, takže gratulujeme, užij si ji a předávám slovo dál. Okay. Moc nemachruj. Promiň jenom Flowey. Děkujeme Endymu za oznámení, další oznámení. Robot, ty pro nás určitě něco máš. Jo, já něco mám totiž. První věc. Začnu teď tou jednodušší částí a to je, že po přestávce budeme mít další soutěž. Takže určitě dávejte pozor, protože Jiras vám řekne slovo, ne? Ne, ta soutěž se zrušila. Náš partner Fantasy Obchod nám dodává ty věci, ale teďka v aktuálním chaosu nám to dodá příště, takže bude snad příště. Jinak standardně, abyste věděli, standardně míváme vždycky na začátku měsíce a na konci měsíce soutěž. Koukej na toho robota, ale my jsme to neřekli. Nejlepší. My přijeli později. Promiň. Děnickou a třído. Tohle je fakt zlý. Velkou bídu dostává. Wow. Skip. Ne, tohle je fakt prostě... Další. Já to teda nějakým způsobem otevřu. Noble Okay. Měl budeš na konci, ne? To slíkání. Ale tak tohle už ale není tragická třída, jako pane. Jo, to je právě to. No víš, já jsem totiž teďko namíchnutý. Tak proto má tu krabici s překvapením. To si píš, krabici s překvapením. Mafia už jsme hráli, ale jako... Jo, to je v pořádku. A nebo se to moc líbilo, ale... Přichází příběh time. Takže jezdí nějaký buržoazní blázen teďka. Nicméně. Vzhledem k tomu, že v poslední době všude ve světě, mimo jiné i v Čechách, probíhá spousta změn. Mluvíme o volbách, pochopitelně. Dovolil jsem si teda využít této příležitosti, abych ohlásil svůj oficiální vstup do voleb o náčelníka na tahu. Jo, to je totiž přesně to, co jsem teď udělal. Právě teď jsem challengeoval tvoje místo, ale protože to jsou otevřené volby, tak samozřejmě ucházet se může kdokoliv. To bys věděl, kdyby jsi přečetl včerejší memo. Takže, dovolím si teda využít této příležitosti, abych přečetl pár Šura na trůn, samozřejmě. To je náš slogan. To je slogan mýho volebního týmu. Já ho nechci, mám malý nos. Kdo to řekl? Můžeš nesouhlasit, ale rozhodně nemůžeš. Budeš podroben. Budeš podroben, přesně. Ale za outfit má rozhodně plusový body. Tak. Wow. Pokud mě budete volit a pokud se tady stanu náčelníkem na tahu, tak vám slibuji, že zavedu dozorčí radu kostkové policie. Tato rada se samozřejmě bude starat o to, aby všechny kostky, které se provinily hodem nízkého čísla, měly spravedlivý soud, za prvé. A za druhé, aby s nimi bylo zacházeno tak, jak se sluší a patří.
A pochopitelně, pokud budu zvolen, tak o co se zasloužím je, že vyhlásím amnestii pro všechny kostky, které jsou stále ještě ve výkonu trestu. Dále zavedu spolek pro kontrolu kvality homebrew contentu. Je nám známo už dlouhodobě, že některé po domácku uvařené věci, které lidi používají, úplně neodpovídají standardům, který bychom očekávali, a přesně na to bude dohlížet tento spolek. To je i pro tebe. Dále, o co se zasloužíme, je zlepšení životní úrovně pro nehráčské postavy, protože víme, že bez nich by to nešlo. Takže co určitě uděláme, je zvýšení minimální mzdy, kterou všichni pobírají. Zajistíme pro všechny sociální a zdravotní. A taky mimo jiné, aby s nimi někteří páni jeskyně přestali zacházet jako s odpadem. Goblini. Poté zajistíme skupinové terapie pro záporáky na podporu jejich začlenění do společnosti po konci kampaně. Víme, že to je velmi problematický téma, záporáci to mají těžký, pokud to vůbec přežijou. Naším cílem je zajistit, aby to přežili bez 100% případů a vždycky se dostali zpátky do společnosti. A co fond na vdovy? Je tam něco? Později. Myslí na všechno. A jako poslední, o co se zasloužíme, je rovnoprávnost miniatur. Miniatury, jak jistě víte, někdo je má radši, někdo je úplně rád nemá, ale ten, kdo si je tiskne doma nebo má nějakýho kamaráda, tak má touhu trochu je preferovat. Nicméně dostalo se nám, že miniatury, které si teď můžete čerstvě koupit jako novinku na fantasy obchodu, tak nemají až takovou popularitu, jakou bychom chtěli. A proto se postaráme o to, aby i Nouzurovy miniatury, které jsou teď novinkou na fantasy obchodu, byly tak populární, jako miniatury vytisknuté doma. Takže určitě zajděte se podívat na fantasyobchod.cz, který je sponzorem tohoto dílu a celý téhletý kampaně, už nějakou delší dobu. A podívejte se na miniatury, které mají k dispozici. Wow. Tak a tohleto všechno já vám slibuju, pokud mě budete volit. Bůh žehnej D&Dčko a Bůh žehnej na tahu. Děkuji. Robo. Jak jako děkuji, kdy máš nevím, jako... co... Přesně, co ty na to budeš proti argumentace nějaká. OK, já už nemyslím. Už OK, uvidíme se. Příštím kole. Vykopal si válečnou sekeru, náčelníku. Jo, make na tahu great again. OK. To potřebuji merch. Můžu být lídr kampaně? Já jsem lídr svojí kampaně. No, Nicméně, budeme pokračovat dál. Já jsem ostrý. Flowey, ty pro nás máš určitě svoji část. Můžu děkovat? Ano. Já jenom, pardon, Ultimate Zuki. Každopádně, teďka to bude trošičku na dlouho, protože se nám to dneska zvrhlo, musím říct. Doslova zvrhlo. Lidi, nechte nás hrát. Takové zpoždění. Já jsem z toho úplně na měko nebyl. Kozel se mezi nás přidal, moc děkujeme, vítáme tě tady. Thermopolis se přidal taky, strašně moc díky za první měsíce. Já jsem se přidala, já to vždycky musím říct, promiň. Jo, pěkně, Děkujeme, Flowey, díky. Držíš tu ekonomiku celou. V pořádku. Tak, Krejpetek se nám taky resubnul po 10. měsíc z týden 2. Krejpetku strašně moc děkujeme a moc dobře vím, že to není naposled, co dneska zmíním tvoje jméno. Potom někdo, kdo si dal nick, kdo dneska zaspal, nebudeme řešit, proč se takový jako nick vůbec nastal, jako nebyla to moje vina mimochodem. Tak nám poslal 666 korun a strašně moc díkujeme za tu podporu. Okay. Děkujeme moc. Poměrně obytlá část. Tak, Stony giftnul sub Kaoshi a dokonce na týru 2, takže moc děkujeme za giftnuté, moc díky za podporu i ostatním lidem. A potom přišla právě ta divná věc, jako že někdo, kdo se nám nechce přiznat, nějaký anonymní tvor, člověk. Wow. Dobrý vyjádřovací schopnost. Tak nám tady poslal 15 giftnutých subů, strašně velké množství, takže hrozně moc děkujeme. Jsou to 3 vlny!
Budeme vlnit, jo? Budeme vlnit? Já bych se Opravdu toho musíme. hodně Musíme to, no. Zkusíme vlnit. Zkusíme vlnit, ale bacha na ty mikrofony. Takže jdeme ze zhora od Andyho a pak to. To jo, to musíme celý vymyslet. No, to bude celý komplikace. Jenom ne, to je v pohodě. Já budu ještě pokračovat. Ode mě Jo. takhle. No, takhle Dál. přece. Nicméně pokračuj. Tak, Flowy, Jurujiči stručně. je s náma 7 měsíců, moc děkujeme. Potom Krejpetek se nechal zahambit, omlouvám se, zahambit a poslal tam zase 5 gifnutých sabů. Jako vždycky prostě Krejpetku strašně moc děkujeme. Už tam požádal ten chlapec. Přesně tak, aby neměl dno. Kozel nám poslal 100 bitů, moc děkujeme. Avokádový Viper je tady s náma taky poprvé, takže moc díky. Havrix je s náma už 7 měsíců, díky. Děkujem. Krejpetek potom, jakože, což je nějaký anonym dal 15, tak přihodil dalších 10, aby to měl taky 15. Krejpetku strašně moc. Wow. Moc děkujeme a pro Krejt nebyl náš kamarád Radek, tak je s náma 7 měsíců a na tier 2 strašně moc díky. Děkujeme moc Plus krát. toho strašně moc followerů a samozřejmě jsme moc rádi, že jste tady dneska s náma v chatu. Vítejte mezi Děkujeme tahouny. moc krát. Vítejte mezi tahouny, Mezi přesně tak. tahunama, děkujeme. Jo, teď už se budeme věnovat plně. Ne, ještě mám jedno poděkování já. Protože Robo je zaměstnán svou kampaní, tak nemá teď prostor na to, aby přečetl básničku od Banánka. Takže já jsem se rozhodl, že tuto povinnost, tuto radost za něj převezmu, aby se mohl naplno věnovat své kampani. Děkuji. A máme tu již tradičně, pro některé z vás to je novinka, ale pro nás je to již tradiční, báseň od Banánka, Což je jeden z vás. což je jeden z vás. Z lidu. Už jste si ji pravděpodobně přečetli v chatu, ale já ji tu ještě přečtu, aby jsem ji trochu pokazil. Dlouhé dny a dlouhé noci ležely knihy oku skryty. Čekali, až někdo bude moci oprášit jejich majestátní hřbety. Do mysli vrazil se prazvláštní pocit, chtíč objevit dosud nepoznané světy. Tahouni, ať už holky či kluci, listujte pravidly a házejte kryty. Jo! Yeah. Moc děkujeme. Děkujeme. Díky Baránku. Krásná. Děkujeme. Krásné. Vždycky kryt. Vždycky kryt. Vždycky kryt. Vždycky kryt. Děcka, je to všechno s oznámením? Máte ještě někdo něco? Že se má Andy podívat na Messenger. Kdo to řekl? Vzkazuje ptáček, co proletěl kolem mě a říkal, Andy má slyšet něco. Nebe se rozestoupilo. Jo. Fakt Je to hustý. v pořádku. To bylo hodně hustý. To bylo hodně líp, no. Nicméně, pokud je to tedy všechno, tak já se domnívám, že se můžeme vrhnout do dnešní epizody Věčných duší. Neměl jsem ještě kejkat těma rukama. Kde jsme posledně skončili, nebo respektive kde skončila poslední kampaň. Věčné duše už nějakou dobu pronásledovali vraha Tomerikánových Kubovy postavy, rodičů. Cesta je tak zavedla až do města, které se nacházelo pod náporem útoku nemrtvých. Domnívali se, že nemrtví a ten vrah mají nějaké spojení. Za útoky skutečně stálo spojení vraha a temného artefaktu, který způsoboval, že se v blízkosti města objevovali ti nemrtví. Naše skupina dobrodruhů se vydala na to místo, kde se artefakt měl nacházet a s nadějí, že konfrontují i vraha, temného muže. Nicméně na tom místě se dozvěděli, že tajemný artefakt je vlastně úložiště duše temného kouzelníka, Xurgola. Naší skupině se podařilo k tomu artefaktu dostat a zničit jeho schránku, čímž zničili kouzelné schopnosti tohoto artefaktu. Nicméně v tu chvíli se objevil vrah Tomerikánových rodičů se svou velkou železnou rukou a utkal se s naší skupinou. Celé setkání s ním, celý ten souboj, skončil tak, že Tomerikánův bratr zastavil čas, nechal si svůj čas, aby s Tomerikánem probral, co se všechno má stát, a že sám zůstane a zabrání tomu, aby vrah pronásledoval skupinu dál. Skupina se poté dala na útěk a zachránili si svůj holý život. Tomerikánův bratr tam zemřel. Nicméně věčné duše pak opustili kraj, vydali se pryč a vydali se do nejbližšího velkého města, do Asária, které je město zvířat a obyvatelé tohoto města jsou také zvířecí nátury. Jsou to gnolové, goblini, orci a tak dále. A na město celkově dohlížejí temní elfové, kteří na něj zhlížejí ze své velké věže, které se říká Držení polární záře. V tomto městě se věčné duše na chvíli zastavili, řekli si, že potřebují měsíc odpočinku, každý sám, a rozhodli se, že se na chvilku rozdělí a budou každý řešit své problémy.
Nicméně my se právě nacházíme po tomto měsíci, kdy každá z postav zažila určité příběhy. A teďkon se mají sejít v městě Asarius, v hostinci 4 kouty. Tato část kontinentu se nazývá Žorhas, takže se nacházíme v Žorhasu, ve městě Asarius, v hostinci 4 kouty. Uvnitř u kulatého stolu, v rohu místnosti, sedí právě první 2 postavy věčných duší. Tomerikán a QT. Tome, popiš nám svoji postavu, jak vypadá, jak se změnila třeba za ten měsíc, nebo jak vlastně vůbec vypadá. V koutě sedí průměrně vysoký trpaslík, jak by se dalo čekat u trpaslíka, čili má zhruba nějaký 1,20 m, dlouhé hnědé vlasy, zapletené do 2 copů za hlavou a vousy spletené do jednoho copu, který je vlastně svázaný kovovým kroužkem, na kterém je diamant. V obličeji je na Tomerikánovi nejzajímavější to, že má přes pravý oko jizvu ve tvaru blesku. Jinak je Tomerikán oblečen do vlastně hnědé, nebo do zbroje, kovové zbroje, takzvané destičkové zbroje, která ho překryje jednotlivými destičkami, a má na sobě velké náramníky, pod kterýma je kožešina. Na zádech hnědozelený plášť a samozřejmě jeho brnění potom pokračuje i přes stehna, kolena až po kovové boty. U sebe má Tomerikán vlastně 3 kusy vybavení, dalo by se říct. V tuhle chvíli v rohu položený štít, u levého opasku mu visí menší kladivo. To kladivo je vlastně má jeden tvar, vypadá spíš jako cihla, než jako kladivo. A cihla na tyčce, dalo by se říct. A na jedné úderné straně je vyrytý mračící se smajlík. Na druhé straně je vyrytý taky smajlík, ale je vidět, že tam kováři, vlastně když to tam vyrýval, tak mu trošku ujela ruka a vypadá to spíš jako smajlík s vyplazeným jazykem. Druhá zbraň, která je tam opřená, je velká kladivo sekera, dalo by se říct. Protože na jedné straně té velké zbraně je vlastně kus, který vypadá, jak kdyby to bylo velké válečné kladivo, ale na druhé straně je vidět, že ta druhá část je zbroušená do tvaru sekery. Co je na tom kladivu mimo jiné zajímavé, je i to, že na čepeli té sekery je vyryté jméno vraha Tomerikánových rodičů a bratra, Nezodan, a zároveň je v kladivu zasazeny 3 drahokamy. 1 rubín a 2 smaragdy. Co velikost bod? Nebyla by? Ne. Škoda. Okay. QT? Vedle něj sedí o dost vyšší postava, ležérně posazená. Má asi 193 cm, přesně to bohužel teda nevím. Je to Warforged, což je něco trošku méně obvyklého, než normálně tady lidi potkávají, což je i důvod, proč všichni na QT vždycky úplně tak jako zvláštně koukají. Je to vlastně něco, co by se dalo připodobnit k robotovi. Je složený z tisíců malinkatých kovů, plíšků, kovíček je nový slovo, teďka už existuje. A místo očí má takový velký černý puntíky, je to bezpohlavní věc, je tomu asi 5 let, má parušky na hlavě, má plášť ze zapleteného mechu, má 2 hole v ruce, na zádech má dřevěný štít a pánev a na nohách má pantofle. Jupi. Kouše a je dobrý k dětem. A nepodpovědět. A potom jako ještě tak nad ním tak štěbetají 2 ptáci, z nich jeden je veliký, jmenuje se Tim, je to myslím sokol nebo něco takového, a malinkatá sovička a ty tam jako tak po sebe se to a pak zase sednou a tak. Je to druid, má rád zvířátka a má je kolem sebe samozřejmě. A teďka tak zrovna tak zamyšleně kouká ke dveřím. Ty se po chvíli otvírají samozřejmě a vchází do nich další 2 postavy. Anthony a Mistral. Mohli byste se popsat? Anthony prvé? Anthony je vysoký, robustní muž. Má téměř 2 metry a vypadá mnohem starší, než ve skutečnosti je. Má takový asi zhruba takhle dlouhý vlasy, střesaný dozadu. Asi takhle. A značně prošedlý a má hustý plnovous.
Na sobě má takový hodně ošuntělej kožený hnědej kabát a pod tím má takovou normální prostě bluzu a volnější kalhoty zastrčený do vysokých bot. Co je hodně výrazný je, že se mu na hrudi na poměrně masivním řetězu kýve symbol Ion, což je vlastně trojúhelník cípem dolů, uvnitř kterého je kruh a v tom kruhu jsou do stejného trojúhelníku, ale v obráceně posazený 3 oči. A ten vnitřní kroužek vypadá, že se nějakým způsobem i otáčí poměrně často. Všechno. Okay. Po jeho boku stojí Mistral, který je zhruba stejně vysoký, ale není rozhodně tak robustní, jako je Anthony. Je to vlastně docela dost vyhublý individuum, který má modrou pleť a bílé vlasy, který má zčesaný do takového samurajského copu, se dá říct. A má, jak jsem říkal, modrou pleť a na čele má takový veliký krystal tmavě modré barvy. A stejné barvy, jako je ten krystal, taky je spousta šperků, co má na sobě. Má nějaký náhrdelníky, nějaký cetky, různý prsteny, takovýhle nesmysly. A je oblečen v takový hnědý tunice, pod kterou má ještě nějaký takový modrý nátělník, se dá říct. Stejný barvy, jako jeho pleť podobně. Je takovej celý do bílo-modra. Mm-hmm. A na zádech se mu tak nějak kinklá rapír, který vypadá, že tam brzo zrezne. Okay. Všechny 4 postavy se potkávají u toho jednoho stolu, mezitím samozřejmě v hostinci je ranní šum, je to brzo ráno a vidíte, jak se tam roznáší snídaně některým místním obyvatelům, orkům, goblinům, který tam snídají a se snaží nažrat. Vy se setkáváte? Chcete nějakým způsobem si ahoj! To je To jsem já, Cutie, vy jste mě nepoznali? Cutie, myslím, že tě poznali. To doufám. Jak jste se měli? Pošlete se k nám. Jo. Sedneme si, příteli? No, když už jsme dostali tu nabídku. Tak to bychom asi měli. Jo. Tak Mistral energicky prostě tak nějak jako přikráčí prostě docela elegantně k tomu stolu a posadí se k němu. Ahoj. Ty jsi byl i předtím modrý? Já jsem byl vždycky modrý. Ale možná... Toho jsem si nevšiml. Já taky ne, ale v té hospodě možná byla hodně tma v té gnomský, jak jsme ho potkali. To jsi nám měl říct, že jsi modrý. No jako já většinou to považuji dost jako takový jako výrazný jev, tak to jako neříkám na první pohled, bych jako neurazil třeba. Jo, že jako kdybych třeba jsem jako modrý a ty jsi to jako třeba viděl, tak možná ti to urazilo, to já třeba nechci úplně. Nechci to jako, víš, tak... Ty hraješ na tyhle ty věci, co uráží. No jako nesnažím se o to většinou. Jo, já mám trošku problém, takže se omlouvám předem. Já mám taky spoustu problémů. Ale víš, co mě teď napadlo, Cutie? On přece jenom, když jsme tě potkali posledně, tak jsi byl takový jako podnapilej. Popírám to. Dobře, byl takový jako podnapilej. A přece jenom my trpaslíci, když hodně pijeme, tak pak začneme rudnout. Protože prostě rudneme. Tak on možná nerudne, ale třeba mění barvu jiným způsobem. Jakou barvu jste viděli, prosím vás? Není to nedostatek kyslíku třeba? No já většinou nerudnu, já jsem jako, možná tak nerudnej, jo, to se může stát každopádně. Ale ne jako obvykle, takže... Ale možná, jestli jste byli taky připití, teda taky, no, já jsem nebyl připitý, jestli vy jste byli připití samozřejmě, tak pochopitelně možná nějak... Takže barvy přirozeně tedy neměníš. Snažím se o to minimálně. Když mi bude hodně zle, tak se může stát, jako když třeba něco špatného s ním, nebo tak takhle. budeš jakou mít barvu? No to ještě právě nevím, to je vždycky řekla Apko. To počkej, až Cutie uvaří. Ne, počkat, já si budu psát, jakou má barvu. Teďka v normálním stavu teplota přirozená, modrá barva. Cutie, já ne, že bych do toho Já jsem chtěl... výzkumník. Rozumím, ne, že bych do toho chtěl rejt, ale kolik toho víte o jeho rase? Víte, jak se jeho rasa jmenuje? Já myslel, že to je normální člověk. Vážně, Antony? No, nejste člověk. No nejsem, právě proto, že si toho vůbec jako, že si to jako mysleli. No, Jo tak. A co to jako já? Proč má ten šutr v hlavě? Toho nebolí? ne. Vy víte, co to je? Já si taky myslím, že je to člověk. Takže něco je špatně s naší nebo vaší skupinou. Ale tak
Jako byli jsme na tom severním ostrově, tam jak byla velká zima. Tam byly taky určitě nějaký modrý. A tam byli taky určitě nějaký modrý lidi, no. Vy jste ze severu, pane. Vy jste ze severu. No já jsem přesně naopak, já jsem z jihu. A ty lidi, kteří máte na mysli, ty možná byli podchlazeni nebo dokonce umrzlí. Ale byli to modrý lidi. To nemůžete popřít. Nebyl jsem tam, takže nemůžu popírat, určitě ne. Možná je a Nepopírá to, souhlasí. Modrá barva z jihu nesedí. Nesedí. Možná nám lže? Znáte rodiče? Ano. A jakou mají barvu? Otec ten je červený. A matka je modrá. Otec je nemocný? Ne, otec je v pořádku, děkuji. Těší se velkému zdraví. Dobře, děkuji. Píšu si. Ještě nějaké otázky, nebo už se můžu v klidu třeba jako objednat nějaký jako nápoj? Abych mezi tím opět. Samozřejmě přijde tam druhá elfka. Co si dáte snídani? Jo, snídaně bude fajn a čaj, děkuji. Jistě, přinesu všechno. Pro mě Vám kávu. Kávu, určitě, seženeme. Vy už jídlo máte, odbíhá zpátky do kuchyně. Po chvíli přinese všechno, co jste si objednali. Kávu s logrem, velkým logrem. Není extra dobrá. Nicméně čaj ujde. Po chvíli, co začínáte snídat, tak se znova rozrazí dveře. Nicméně, vy jste čekali, že třeba přijde Brindal, váš poslední společník. Není tomu tak. Přichází někdo z dalších patronů, který už sedne ke stolu. Po další chvíli se rozrazí dveře znova. Vy už vyhlížíte, kdy ten Brindal přijde. Nejzajímavější asi na tom je, že teď do těch dveří přišla gnolice. Vyfešákovaná, krásná. Má několik řad náušnic na těch velkých uších. Vidíte, že některý jsou ze zlata ty náušnice, některý jsou z kostí, některý jsou ze stříbra. Vidíte, že na sobě má krajkový šaty v zelené barvě, v tmavě zelené barvě. Vidíte, že její srst je až nažloutlá, skoro jako kdyby to byl zlatý retriever v podobě gnola. Jo? To je vrchol nevkusu. Vidíte, že Ale přichází k baru a za ní současně přichází velký minotaur, velký býčí muž, který má černý chlupy na sobě, černou kůži, velký paroží, no rohy, a má kij na zádech. Přichází oba dva k baru a slyšíte jenom tu gnolici, jak povídá: prosím vás, rum, pokoj pro jednoho. Samozřejmě ta elfka na baru: jo, jistě, samozřejmě, hned to bude, tadyhle pokoj číslo 8 a tady pro vás bude to 3 stříbrný, jistě, samozřejmě. A začnou si tam rozendávat ty klíče, postupně ta gnolice jde opatro výš s tím minotaurem. To je asi nejzajímavější, co se tak děje. Pokud chcete, můžete ještě trávit nějaký čas společně a povídat si. Nicméně Brindal zatím nepřišel. Měli jsme tady dneska bejt. jo, je to dneska. Třeba Brindal se zaspal. Brindal nezaspává. Cože unesli? Brindala? Brindala. Divoký žáby. Ale unést Brindala s nimi bylo víc starostí než užitku. Je docela užovaný, to je pravda. Tak objednáme si tady možná... No, máme se po ní mít podívat? Já nevím, jak já snídám, takže... Snídáte dlouho, mimochodem. Jo? To už jsem prošlo, tolik lidí sem přišlo a zase odešlo. A ještě dlouho snídat budu, jako děkuju za optání. No dobře, a stejně, kde bychom Brindala hledali? Ty víš, kam šel? My už jsme tady pár dnů a Neviděli jste. nepotkali jsme ho nikdy. Popravdě jsem tady celý měsíc a neviděl jsem ho. Ale jestli celý měsíc, my pár dnů nepotkali jsme se, to klidně může být ten Brindal. Je to obrovské město. Hm? A já jsem hledal tu pitomou kočku, jak jsem ztratil. Tu velkou, jak se na ní jezdí a ona mě nenávidí. Warbounder? A povedlo se? Vypadám, že jsem poškozen? Právě proto se ptám. Ne, nenašel jsem jí, nestihla mě sežrat. Někde ještě běhá po těch pitomých pláních. No, zaplať pámu za to. Asi jo. Děkuju, že jste tak laskaví ke mně. Dělám to samozřejmě pro vás, protože budu radši budu mít vás, než jednu plechem nažranou kočku. Ale to zase řek hezky. To je pravda. Anthony, Bude chyběl jste užitečnější. mi. Kočka, když se nají, tak Jo. potom nikam nejde. Mluvím o tom. Tak kdybyste dosnídali, pánové, možná bychom se mohli vydat třeba zeptat, jestli někdo neviděl půlmetrovýho, hlasitýho, zakouřenýho, Naštvanýho. jo. A on vlastně poslední dobou byl takový hodně vyklidněný. No právě proto bude těžší ho najít. Kdy Osobně, najdeme malinkatýho tichýho týpka. celá upřímně, ale bych mu dal ještě chvíli. Okay. No tak Plánujete může. tedy čekat? No. V tom případě budu dělat tohle. 2 hodiny.
Mistral pozvedne šálek s tou kávou, napije se jí, tak nějak jako protočí bulvy, prostě hodně teatrálně, u všech krystalů a nenápadně se kouká po hospodě, aby tu kávu mohl vylejt na zem, prostě když se nikdo nedívá. Okay, což se mu možná teda podaří nebo nepodaří, to je jedno. Každopádně se o to bude snažit. Vlastně ulejváš pomalinku tu kávu. Plán je tedy čekat? To Amerikan brousí sekiru, protože očekává, že se mohlo stát něco špatného. Okay. K tomu dni, kdy jste se měli sejít. Samozřejmě je to první den léta, den Zenitu. A i tadyhle v Žorhasu v Asáriu se slaví určitým způsobem. Takže slyšíte venku z náměstí, jak už se tam rozjíždí trhy, jak jsou tam nejspíš nějaký soutěže, slyšíte i nějakou muziku. Jakým způsobem tam probíhá tadyhle ta oslava. Můžete tam jít, jestli chcete, jestli vás osloví, jinak můžete čekat celý odpoledne. Pode mnou je prostě ta židle hořlavá, pánové. Venku je zábava. To myslíte co, že je ta židle hořlavá? Chystáte se to zapálit? Já jsem četl knihu a tam použil tento obrat. To znamená, že se mi chce jít ven. Dobře jsem to použil, ne? Jo. Rozhodně. A venku se děje co teda? Tam je oslava. Oslava léta. To zní dobře? Jdeme? Ano! Jdeme? Nejdeme? Můžeme dát vzkaz. Brinda, když přijde, tak řekne... Já se omlouvám, pane Tom, já jsem vám šáhl do jídla. Mohli bychom říct hospodský, že kdyby Brinda přišel, takže jsme venku a že přijdeme večer. A dobrá. Nebo lidi, co nenávidí zábavu, a trpaslíci taky samozřejmě, můžou zůstat tady a my, co se rádi bavíme, můžeme jít pryč. Ale pan Tom miluje zábavu, ne? Milujete zábavu, pane Tome? Já bych chtěl dojít na bar. Jdeš na bar? Nenávidí zábavu. Vše v pořádku? Snídaně v pořádku? Jo, bylo to výborný. Prosím vás, nemáte takový jako malý štamprlátko? Určitě něco najdu. Šáhne tam pod stůl. Vydržte chvilinku. Zaběhne do kuchyně. Po chvilce se vrací se 3 takovýhle malinkatýma skleničkama. Stačí jedna, děkuju. Prosím. Je to tajný objekt. Super. Použiju na něj použiju na něj svoji dovednost. A nahraju na to... Nahraju na to takovou potichou hlasovou zprávu. To myslím, že to je 10 slov, ale já se podívám, kolik to je přesně. Nicméně bude to něco jako zpráva Brindalovi, kdybys přišel, jsme na oslavách. Věčný duše. A tohle to nechám, aby se opakovalo pořád potichu na tom stole, u kterého jsme se měli sejít. Okay. Necháš tam tadyhle tu potichu opakující se větu ve skleničce. Je to skoro jak když vy si to posloucháš, šumí to. 6 sekund. To se asi to je vyjde. úplně v pořádku. Zakouzl si teda tadyhle tím způsobem tu skleničku a odcházíte ven na oslavy. OK. Vycházíte ven z hostince 4 kouty a vidíte před sebou to náměstíčko, který už jste párkrát prošli. Tak kromě těch klasických budov, které tam jsou samozřejmě věštírna, je tam řeznictví a tak dál, tak vidíte, že teď je to náměstíčko plný stanů. Víte, že asi hned před váma, po kousíček po levé straně, je velký stan, na kterém je napsáno Mane Kure. Víte, že tam je dlouhá fronta. Stojí tam gnolové, ogři, orkové, goblini. Všechny tadyhle ty zvířecí rasy, které jsou tady v Asáriu, tam stojí frontu a čekají. Víte, že někteří se poštuchujou, většina z nich jsou špinaví, hnusný, některým ještě odkapává bláto z podrážek. A oni tam stojí. Tak co si necháš udělat? Já jsem chtěl takhle drápek jenom, kdyby si mi mohl, jo? A čekají tam nejspíš ve frontě na manikúru. Kromě toho, uprostřed náměstíčka, víte, že tam pár postav háže sekerama do obrovský klády. Se zapíchnou do té klády a jenom hej, to je nejhloubš. Další zkouší vytáhnout, háže zase další. Je tam soutěž ve vrhání seker do klády. To musíte, jo. Prodávají se tam místní lahůdky. Víte, že je tam jeden obchod, který krásně voní. Je tam takový železný plát, na kterém se něco škvaří. Přijete k tomu malinko blíž a vidíte na oranžový takovýhle kulatý předměty, které na tom jsou. Voní to až sladce, vlastně jako kdyby to bylo napuštěný cukrem celý. Těžko říct, ale voní to velice příjemně. Co chcete dělat? Jak QT tohle, tak to mi úplně nadšený z toho. Vrhání seker, jdeme na vrhání seker. To zní jako zábava, budu se ale jenom dívat, jestli vám to nemá. Já si hodím. V pohodě, jdem vrát sekery. Okay. Tomu úplně
vidíte tu radost v jeho očích, jak se těší, že si bude zavrat sekery. Já jdu najít libovolný kus papíru ve svém baťušku a zkusím tam napsat fanklub pana Toma. Pane Tome! Woohoo! Přicházíš k místu, kde se pořádá vrhání seker. Víš, že tam v tuhle tu chvíli sedí za stolem jeden ork, má na sobě helmu, velkou železnou, na sobě plátový brnění, nohy má opřený na stole a... Tak co, chlapi, přišli jste si hodit? Já si to tady hodím hned. Já jsem fanklub. Tak Já se jo, hodím. je to 5 měďáků na hod, můžete soutěžit od tamhle ten měšec. Tady vedle něj na stole je měšec, kterým takhle zacinká ting, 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 Každý je 3? plnej peněz. Každý 3. Kam se musím trefit? Tamhle do té klády a měříme hloubku. Hloubku. Podle té sekery. Kouknete na tu sekeru a skutečně tam má drážky a podle ní nejspíš měří, jak hluboko se zasekne ta sekera. To dáte! Každý 3, prosím, klidně začněte. No, klidně začnu. OK, těším se na vás, chlapi. Vypadáte jako siláci, aspoň tenhle ten, tak. A trpaslík taky. Pojďte se ukázat. Tak co, čím hážu? Připraví ti tam 3 sekery. A nejdřív to bude hod na trefení. Ta kláda je velká, není to těžký to trefit samozřejmě. A následně to bude ještě potom hod na sílu. OK. Takže prvé hoď Dobrá, na trefení. takže- Prvního kampaně! 19. No. 19, OK. Nice. Samozřejmě se zapíchla ta sekera. Hoď na sílu, jak hluboko. 19. asi. 19 dohromady? Jo, Se jo, sílou? jo. OK. Ta sekera se zapíchne do té klády, samozřejmě dost hluboko, téměř až jako k topůrku, ale pořádná rána. To jsme tady dlouho neměli, myslím, že jeden ogr tady udělal takovýhle zářez, já se pak kouknu do papíru, ale to je velký. Srovnávat se s ogrem. No, Zkuste vidíš. ty další 2. Dobrá, tak pojďme na to. Takže druhý hod. Napřáhnu, trochu zamířím. Lehce vedle od té původní Aha. sekery. 12. 12 trefuje. Tak A jo. hoď na sílu. A jakou silou? 19 opět. 19, těsně vedle ní, stejně zapíchlá sekera, jenom zaražená do toho kůlu. 2 pořádný rány. Tak jo. Vy máte sílu, chlape, pojďte se posnažit, ještě trochu víc toho vymáčknete hodně. Co říká, že vědomosti mají váhu. Wow. 14. 14 trefuje, Zásah. ano. Haha, 22. 22 na sílu, OK, wow. Ta poslední se zapíchne těsně mezi ty 2 sekery a nejhlouš samozřejmě tam zajede mezi ty 2 topůrka a ještě to další. A ta je pořádně No tak jako hluboko. ještě s tou napřeženou rukou na to chvíli koukám. Wow, chlape, vy jste fakt velký silák. To chci vidět, jak si s tím popere ten trpaslík. Jo, tak na Nic to se proti taky vám, pane. počkám. Já bych ve chvíli, kdy oni ještě to už jsem řeší, tak ukecám, třeba během nějaký druhého, problém. třetího hodu, tak chtěla jako na pána Toma, úplně hrozně nenápadně. Úplně říct ještě koukej, tak to skvěle hází pan Anthony a vykástit na něj Bull Strength, Enhanced Ability, aby OK. mi to vylepšilo. Jestli to prostě- chceš schválit, tak hoď na Slide of Hand. Jo, to To je jo, na schovávání ty mi hrozně rukou. bude. Je to schopnost, kterou mají postavit v D&Dčku. Tak jo. Můj první hod, já Slide of natypuju, že hand. to bude do 4. Jasnou jsem taky. Je to 12. 12? Plus 3. OK. 17. 17. Teda to nevím, pojď, 15? Kolik jsme se spletli stejně. Já jsem tě odposlech. Máme jinou matematiku. Vypadá to, že z toho nikdo nevšimnul, ale aspoň všichni jsou tady v tu chvíli zaujetý. -5, ty si z toho všimnul. Pane Tome, jo! Všiml jsem si toho já? Ty jsi z toho... Promiň? Je to touch, myslím, že to je spell dokonce. Ano, ano. Ty jsi A určitě tak- všiml, že jsi A já do toho dotkla. prostě- QD na mě žá furt, A veď. cítíš tu sílu magickou, Cítím to, která jo. na tebe vešla Ok. určitě. Máš teďka výhodu náhody, možná za 2krát. Tak jo, Tom bere sekiru do ruky. Ještě mi řekni, mám proficiency v sekirách. Může to nějak? No, Handlexka a hoď na kybetlexka. útok normálně tou sekerou, samozřejmě. A ještě jednou máš výhodu. Ale Ne, to je jenom na to je na sílu. trefení. To je na sílu. Kolik? No, první strašně myslel, to jsou hodní 6. 6. Tak přesně ta sekera tam Ne, zaletěla. jo. 9, sorry, 9. 9 je taky málo, bohužel. Jo. Když se tam zapíchla vedle do sena, do velkého slamáku. Do Možná, velkýho seníku. Dejte prosím mu to vás, níž. Nešlo by dát dolů trochu ta kláda, ať se... Ne, bohužel máme to jenom na těch velkých kůlech tam dole. Zkuste mířit vejš, pane. Děkuju za radu, to To zkusím. nevadí, to bylo schválně. Pane Tome. 19. 19 trefuje samozřejmě. Trefíš tu velkou kládu tou sekerou. Hoď jak hluboko. Jo. S výhodou teda. Jo. 21. 21. 1 a 18. 21 je poctivě zapíchlá sekera, dost hluboko. Samozřejmě, když tak jako porovnáváš, tak zřejmě by to bylo potřeba změřit, ale Anthonyho byla hloubš.
Ale to byl jenom trénink, to byl jenom Ještě mám jednu. 17. 17. Trefuje samozřejmě. Má na to, má Tohle na hodila to. těch 18 tu použiju a pak tady tu Ale modrou. potřebujeme více A faní. je pěkný kontrast. 2 16, to je 19. 19. OK, poctivě zapíchlá sekera, nicméně nestačí to na Anthonyho, jenom... Jseš taky silnej trpaslíku, ale ten cápek, ten je lepší. Ten má Je to krutou silák. sílu. Pan Tom ho nechá. Zkuste se tady večer zastavit a třeba ta odměna bude vaše. Počítáme Večer? to všechno. Večer. Dobrá, no. Probíhá to celý den tady ty soutěže, zapisuju si tady výsledky. Vy jste říkali, že se jmenujete Anthony. Anthony. Píšu si. Člověk Anthony. Pro mě jste jako Člověk. na to mají. Děkuju. Tady a děkuju, člověk. Beauty. Možná nebylo vycílat falešný jméno. Tady už je to jedno, tady už nás stejně znají. Okay. Třeba Bruce. Ještě něco dalšího, co chcete dělat, věčný duše? Myslíte si, že by mohl být tam v té frontě, jak jsou ty chlupatý lidi? Myslíte, že by si nechal Brindal dělat nechty? Jo, to je na nechty. Aha, možná jo. Všimnete si někdo, jaký nosí nechty? Ne. Okousaný možná. Ha, Dáváte To mu, ničeho Právě nevypovídá. proto už se Dáváte mu možná na X. asi nepůjde. No, já nevím. to tady není Těžko nic říct. lepšího v tomhle zapadákově. No, když toho řeší, tak se rozlížím kolem sebe, jestli náhodou neuvidím malýho Brindala? hobita. OK, hoď na perception, na vnímání, když se rozlížíš po tom svém okolí. Mrtvolu rovně. Viděl jsem svý nohy. OK. Nevidíš. Jako pohybuje se tam tady v tu chvíli velké množství lidí, nebo lidí, těch místních obyvatel. A ne, hobit se mezi nimi nepohybuje. Goblini jo, jako podobného vzrůstu. Zelený, malý, ale hobit ne. Měl bych řešení, jak ho najít, pokud tu je, ale asi bych stropil trošku rambajs. No, Ale zavoláme na něj, jestli tu je. Jo, já už se bál, že si chcete uprdnout. Páni, takové tělesné funkce se prý nedělají na veřejnosti. To jsem taky slyšel. No, právě proto jsem byl trochu vyděšený, když jste řekl, že uděláte rambajs. Ne, ale můžu velmi hlasitě zakřičet. No, to nezní špatně. Ale, no, na druhou stranu, znáte Brindal, on bude protivnej. A nepodíváme se ještě kolem chvíli? Tak nebude to nic divného, když Brinda bude protivnej. A on bude rád, že nás uvidí. Fakt? Rozhodně. Akorát, že Brindal by přišel za náma, kdyby tady byl. Já myslím, že není ani ve městě. A třeba se nemůže procpat tím davem, přece jenom... Je tam velký dav. Je tam dost lidí, no. Je tam hodně velký. Oh. Jako obecně se pohybuje na tom náměstíčku velké množství lidí, někteří nakupují v těch stáncích, někteří jsou v takovém svém každodenním provozu, takže tam táhnou třeba vůz s hlízama, který sehnali. Kdybych byl hobbit barbar, který si chce vydělat peníze na vlastní noru, kde bych byl? Uházení seker? Někde by se mlátil o peníze bez tak. No, myslím, že po tom posledním zážitku už asi ne. A nebo možná právě proto jo. Možná závislý na čaji a už ho nikdy nepotkáme. A nebo možná, jak teď se dal hodně na ty klidové meditace, tak se někde umeditoval, až už se Někde nevzbudil z spí pod meditace. stromem. Někde spí pod stromem. Takže ano. jdeme hledat stromy. No, v první řadě jdeme hledat Brindala, ale když ho najdeme pod stromem, tak nás to nepřekvapí. Můžeme se rozdělit, což je prý výborný nápad. Stejně si myslím, že jsem měl zavolat, jestli tu náhodou někde není. Můžeme Ty- to zkusit jako poslední možnost? Nebo třeba když zavoláme, tak tu bude někdo, kdo se s ním potkal, uslyší jeho jméno a přijde za námi. Nebo budeme řovat jenom hobité. Vy jste mudroprt, vy všechno vždycky víte. Co máme dělat? No, co mají dělat? Co chtějí asi. On už nedělá vůbec mudroprdění. Anthony, co jste dělal ten měsíc, co jsme se neviděli? My vás Co? známe jako člověka, který vždycky všechno ví. Aha. Asi ne, jen to ne. Nevím. Oni nevyměnili Anthonyho. Kde byl? To je ten stejný muž, co jsem... Jo? Aha, takže my jsme pana Anthonyho Ne. nechali jít s člověkem, co má modrou kůži. Bůh ví kam a najednou se vrátil Anthony a není mudroprt. Co Ne, jste ne, si to je v pohodě. udělali? to je v pohodě. Máme úplně jinýho Antonio. Aha, On- počkej nějakou otázku, co ví jenom Anthony. Já vám to vysvětlím. On... Proč? Ty jsi to prvet. Přesně tak, Deven, ty jsi vrchní podezřelej. Ty to vůbec se do toho nepleť. Co ví Antonio? Kde jsme našli Brindala? Jo. No, je z okresu. Mluvím o tom, co může vidět jenom Anthony. Pane Tome. Islocross? Nebylo to v Žábě? Jo, a to nebyl ani Islocross. Nebo jo? Já nevím. Já nevím. Ale bylo to v Žábě. Pane Tome, tohle je pro vás. To je A, prsten. chápu. Ono ukradl Anthonymu. Ne.
No tohle musím rozdechat se. Koukám na ruku, jestli Anthony má svůj prsten. Jo, mám svůj. Děkuju, toho si moc vážím. To A jsme jako odpustili teda tomu modrýmu, že... Tom chytil do ruky ten prsten, na kterým je vlastně vyrytej symbol žáby. Prsten, který má na sobě QT, má ho na sobě Anthony, měl ho na sobě Brindal, což je vlastně pečetní prsten věčných duší. A nasazuje si ho na svůj volný prst, na kterým v tuhle chvíli vlastně ten jeho prsten chyběl. Děkuju. Říkal jsem si, že vám možná chyběl. Tohle Jo. starý Antony věděl, to je pravda. Omlouvám se, mistr. A navíc starý Anthony je Pan vyráběl. Tom to trošku přehnal s tou reakcí. Já vám to vysvětlím, proč to bylo. On totiž předtím asi všechno věděl, já vám rozumím. No on teďka tak hrozně moc studoval, že vůbec nic neví totiž, víte? Starostu? Ne, on studoval tak moc, a že vůbec nic neví. On si myslel, že ví všechno. Přišel mi tak taky trošku, ale je to dobrý chlap. Co jste vlastně dělali? Čtenářský klub, já si tak říct. Celý měsíc jste tady jenom seděli a četli knížky? Ne, to on, já jsem potom chodil ještě hrát kostky. A já myslel, že tady v Asáriu není moc jako knihoven a knížek a takových Já jsem věcí. si myslel taky. Našel studnu vědění. Já jsem také četl knihu. Marinoxovou věž. To byla spíš věž než studna, teda to je jakoby jako studna ale nahoru. Ale neříká se studnice? Jako na konci je voda taky. V podstatě. Ale to je jedno. Nemá. To je pak nějaká vodární věž. Je to součást města. Viděli jste ji vlastně v podstatě vidět zhruba tamhle. Je to malá dřevěná věžička na kraji města. Pěkně hnusná. Docela rozbořená, rozbořená. Jo. No to není úplně studna. Opuštěná. Snad jsou ty znalosti, které v ní Je to jsou složitý. kvalitnější než její jako stavební práce. Jo. Bylo to tam Na moc pěkný. skutečnosti jsou. Oni staví pilíře vzdělání. Taky něco jsem četla, je fakt chytrá. Pane Tome, Nerozuměl jsem jí ani trochu. mluvě teda o tom, co kdo z nás dělal. Předpokládám, že možná jste tak trochu spolehal, že budu vědět, co s tím krystalem. Nepůjdeme trošku někam do kouta, jsme tady uprostřed všeho. To já si myslím, že nás určitě nikdo neposlouchá. Poslouchá nás někdo? Hoď na Perception. Tak já hážu na vnímání. Perception. To je krásných 16. 16. Nepřijde ti, že by vám někdo vyvěnoval větší pozornost než doposud. Dobře. Vlastně jste člověk, trpaslík a robot a zvláštně vyhlížející člověk uprostřed zvířecího města, takže pozornost, kterou máte, je jako spíš, co tady sakra dělají, ale Já žádná budu jiná. nápadně jako pořád extrém tam sledovat okolí, z ní, co budu poslouchat, co mi říkají kamarádi. není. Okay. Ale nápadně, bez té ruky. Jako. Samozřejmě, že mě zajímá, co jste jako zjistil, ale v tuhle chvíli mi dělá poslední větší starosti, kde je ten Brindal. Já... Tak odpovědi na otázky, co s tím krystalem, jsem našel v té věži. V té studni. Přesně tam. A odpovědi na to, kde je Brindal, najdeme snad během následujících několika hodin. To jsou super zprávy. Fakt, Není to špatný. že? Doufám to. Ještě mě napadá, mohli bychom se stavit za Sariel. Brindal říkal, že za ní půjde. To říkal? Tak kdo? Bavili jsme se o tom, jestli tu zprávu o tom, že můj bratr zemřel, půjdu sdělit já nebo Brindal. To je jeho A- ta Sariel. Brindal nakonec řekl, že za ní zajde. Takže Sariel by třeba mohla vědět, kam se vydal dál. To asi můžeme zkusit. To pojďme. Není daleko k domu Sariel, kde už jste jednou byli v předchozí době. Zjistíte, že tady v tu chvíli je zamčeno. Vypadá opuštěně možná už před nějakou dobou. Nepoužívaně tady v tu chvíli. No, nechci být do špatných zpráv. Ale pokud Brindal někam šel, tak to skoro vypadá, že Sariel šla s ním. To je ale nevhodné, jen tak mezi námi. To jsou strašné rychlé dedukce, podle mě. Což jsou na pouti někde. Jako na té Myslíš, zábavě. že by ten dům vypadal až takhle zašle, kdyby byla jenom na pouti? Já nevím, jak je pořádná. Právě. Byla hodně Hodně. pořádná, Byla velmi pěkná. Byla pořádná. Jo, takhle pořádná. ale byla i pěkná. Aha, Mluvíme tady ale o vdově. Dobrá. Myslíte? Je možný, že šla pro Babilinovo tělo? Někdo by to rozhodně mohl vědět, vzhledem k tomu, že to je kapitánka zdejšího něčeho, tak někdo, kdo je nad ní ještě více kapitán, by mohl vědět, kam šla ona. Solomon. Třeba. Solomon. Cutie, Solomon.
je ten vedoucí tady armády v Asádu. Ten obrovský minotaurus. Já Ten jsem obrovský neptala samozřejmě minotaur. kvůli sobě, ale kvůli našemu novému Já bych kamarádovi. to přesně řekl, jako kdyby Já se mi přirozeně zeptali. vím všechna jména Ano. všech lidí, co jsme Sariel byla kapitánka tady stráží a šéfovala tady tomu. Zároveň to byla milá mého bratra a pravděpodobně spolu měli nějaký velmi zvláštní vztah s Brindalem, znali se z dřívějška. A Solomon je velký minotaur, který tady vládne místní armádě, šéfuje jí. A Cutie? Přesně tak jsem nám to chtěl říct. Ano, proto jsem se ptal, aby jsme vám to mohli objasnit. Se mnou to nemá vůbec nic společného. Jste laskavý. Bez zaporu. Nicméně, i pokud by Sariel šla pro jeho tělo, tak nám to neřeší otázku, kde je Brindal. Našel bys ní? Jen... Teoreticky. Spíš ne. Nemohl jít Brindal na takovou tu party s tím jeho bohem? Protože Brindal... On má... Ale někdo, tady všichni mají nějaký bohy z nějakého důvodu a Brindal má taky jednoho. A on měl mít nějakou party, která měla být úplně někde jinde, ale to by neměl stihnout, že ne? Neopustil by nás na tak dlouho. Ne, pěšky. Navrhuji se kvalitně bavit a počkat třeba ještě týden. Týden mi přijde jako zbytečně moc teda, abych se přiznal. Vy nedokážete pít týden v kuse? Já nepiju samozřejmě, jak už jsme si jako řekli. Další takovej. Občas jenom teda jakože, tak jakože drobně, zběžně. Jo? Já se dívám podezříravě na lidi, co nepijí. Ale když jsme ho viděli úplně nalitýho na mol. Je to tak? To bylo moje dvojče, identický. Já si myslím, že lže. Já si myslím taky, že lže. To pochopíte hned. Každopádně, já nevím, místo toho lití by bylo možná dobrý zneužít lidi, co tady už jako dlouho lejou a pobrat je o peníze v nějakých hazardních hrách. Ne, že bych teda jako holdoval hazardu, samozřejmě to je jako by úplně bezbožná zábava, pochopitelně, ale To my se Zatímco radši se pereme. baví, já bych chtěl rituálně začít sesílat Detect Magic Okay. a s tím budu procházet celý to náměstí a Okay. daleký okolí a hledat To karbaj. Brindalův meč, který by Jasně. měl svítit. Ten Jasně. poznám, viděl jsem ho Okay. už moc krát. Hoď v tu chvíli teda na investigation, bude to nějakou chvíli probíhat. Jasně. Trvá to 10 minut? Trvá to 10 na investigation. 10 na investigation. Trvá ti nějakou chvíli samozřejmě, než projdeš jenom to náměstí, to dejme tomu těch 10 minut může být. V přímé blízkosti náměstí ho nenajdeš. Jako nevidíš žádnou záři, minimálně ne tu z Brindala, určitě najdeš nějaký magický cetky u jednotlivých postav tadyhle, ale když detekuješ magii v okolí, nevidíš Brindalův meč. Já když, nevím jestli poznám, co dělá Anthony, No, to už si viděl. to už jsem viděl asi. Tady když to vidím, tak mě to přivede taky k myšlence a já zkusím vyrazit druhým směrem, když vidím, jako, že Anthony tohle zakouzlil a odchází tím směrem náměstí. Zkusím vyrazit druhým směrem do města a až už jdu nějakých 100-200 metrů, tak zkusím vykouzlit najít objekt a pokusím se najít Brindalův meč. OK. Ten je do vzdálenosti 1000 stop. 1000 že jo? stop. Ve vzdálenosti 1000 stop se nenachází. Tak v tom případě asi pokračuju dál a zhruba po 2000 stopách. Počkej, počnu to dobře. 1000 stop tam, když odejdu 1000 stop, tak bych to viděl zpátky, spousta stop. takže to... Jo, po 2000 stopách začnu kouzlit znova. A chci jít takhle tím směrem No to prostě jakým způsobem trvá, ne, to kouzlo. Ono, kdyby se přesunul do oblasti kousek dál, tak by ti to kouzlo... Jo, ona je to koncentrace a trvá 10 minut. Jo. Hoď na investigation. 17. Dokážeš dobře procházet ty ulice, tak aby ti to vycházelo, že vlastně pokrýváš tím svým kouzlem co největší oblast. Nicméně ani s tímhletím dobrým prohledáváním toho města díky tvojemu kouzlu nezjistíš, že by tam někde ten meč byl. A mám pocit, jako, že jsem prošel velkou část toho města? Jo. Tak v tom případě potom, co jako mám pocit, že jsem prošel toho hodně, tak skončím a zamířím ke 4 koutům zpátky do toho hostince, kde jsme se vlastně předtím scházeli.
My tam s ním řešíme, co je to karbán. Jak jako podělávat lidi? Pokud ještě během odpoledne chcete něco dělat, můžete. Já budu ochutnávat zdejší laskominky. Nicméně, jestli se rozhodnete čekat dál, Jo. tak čekáte několik dalších hodin během tadyhle toho odpoledne. Vlastně dáte si tam oběd, dáte si tam následně i večeři v tom samém hostinci, čekáte, zaplatíte si možná už pokoje i. Večer se dojdu podívat, jestli jsem vyhrál měšec. Večer se dojdeš podívat, jestli si vyhrál měšec. A vyhrál. Je v něm 100 zlatých. Gratuluju vám, pane! Byl jste fakt nejsilnější, ten ogr, co tady byl, to sice zapí hluboko, ale ne tak jako vy. Se dá dělat. To jsou léta na škole, díky. Pardon. Pro vás. Kdybyste možná šel do držení polární záře, možná by vás zaměstnali jako vojáka nebo tak něco, nechcete? Mám pocit, že na to mi trochu chybí uši. Ne, možná, ale třeba žoldák, víte co? Už tady takový, já něco takového dělám. Je. Mám už jiné zaměstnání. Jasně, jenom jsem se zeptal, musel jsem se zeptat. Naschle. A odsypu 50 zlatých do jiného měšce. A ten si schovám. OK. A vrátím se zpátky ke 4 koutům a ten měšec takhle hodím před toma. Ding, ding. Ježiš, cutie! Oni mají díru ve střeše, prší měšce. Jo. A na druhou stranu se otočíte třeba, děkuju. Jo. To je pro vás. Děkuju, ale za co? Vyhrál jste ty sekery. Já jsem vyhrál? No jasně. Díky fanklubu. A ty naše sekiry byly zastrčený stejně? Jo, ukázalo se, že to špatně změřili. Věříme mu. No, jako, Pojď, ta otázka, pojď, jakože... pojď. Souboj kostek. Hoď na vhled. Jestli Jo. chceš se No, chci, no. Ty Já mám hoď. kryt. První kryt. 7, já jsem špatný lhář. Jasně. Ví se všem. Kecá. Já mám 15 a insight, jo? Jo, No, je to jedna. No to je jedno, já mám 5 na kostce. Já se na to ale s láskou podívám pak. Já jsem mizerný lhář. Já když to vidím, tak... Vidíš na to mluvit trošku rozpaky, ale... Super, to jsem nečekal, ale... Tak děkuju, Já děkuju. taky nešel jsem si tam pro výhru, nečekal jsem, že ji budu dávat vám. To chápu, děkuju moc, děkuju. Ale vidíš na tom, že prokouk, jakože můžeš, že jsi to dost jako takový rozhozený. Takže zvete. Takže dneska platím večeři a pití a všechno. Tak máš 50 zlatých. Na ubytování. Okay. No vlastně možná trochu piju, když se na to podíváme takhle. Jestli teda se si, vybavuje. Když tohle odečteš, kolik si mám jo, přečíst? jestli budete hodovat tady tím způsobem Jo. celou večeři, dáte si tam piva a tak dál, tak to bude za 2 zlatý a 3 stříbrný. Okay. Jo, dáte si tam skutečně Vy velkou tady husu, jsou to nejlepší, co tady v Žorhasu mají. Dáte si ty jejich místní brambory a tak dál. Ale čekáte, dáte si po večeři několik piv. Brindal zatím nepřichází. Čajíček. Až v jednu chvíli se rozrazí dveře téhletý hospody a vidíte jenom v tom nočním městě, který je za těma dveřma, jak tam stojí 2, možná 3 postavy. Vidíte, že 2 z nich na sobě mají brnění a ty udělají 2 kroky do té místnosti. Jo, to jsou myslím oni, ty co byli s tady tím půlčíkem. Myslím, že si je pamatuju. Tak tady ho máte. Víte, že za sebou vlečou Brindala. A Brindale, popiš se, jak vypadáš, prosím tě. Brindal je malý hobbit, který nemá samozřejmě ani metr, nějaký 95 cm, má takový tmavě hnědý kudrnatý vlásky. Je to poměrně jako robustní jako hobbit na to, že jako je malý, tak má jako poměrně svaly, ale je mladý. V obličeji je vidět, že má jako jizvu přes pusu a že vůbec jako celkově prošel poměrně asi jako náročným životem, ale přesto je to jako hodně jako mladý kluk svým způsobem. A je mu tak 20, teďka nemyslel, že to 25, kolik mu je? 28, dobrý. Musíme vidět, kdy má narozeniny. 28. A důležitější ale než jako vypadá je teďka asi, co má na sobě. Vidíte, že prakticky nemá nic jako na těle, jako celý obnažený. Má takhle v ruce jenom takhle ten meč v nějakým jako v pochvě, který on drží jako v ruce. Má roztrhaný popálený kalhoty. Z toho pláště, jeho důležitýho vojenského pláště, prostě z jeho minulosti, mu zbyl jen takový cár takhle kolem krku, je takhle jako plandá, jako jemně.
A celkově je úplně jako, že vůbec netuší, kde je. Úplně totálně, no otázka je zatím, jestli opilý nebo v jakým jako stavu, ale v divným stavu rozhodně. A pro mě jenom fyzicky vypadá, jako že dostal nějaký rány nebo to? Ne. A ty popáleniny, jak jsi říkal, že je opálený, tak to je opálení jenom ty věci, nebo Jo, i jakoby jo. tělo? Ne, tělo ne. Tělo je jako v pohodě, je takový jako začernalej, jako že jako něco asi zažil zvláštního. Ale jako jinak jako je zdravý, veselý. Až moc. On je váš, ne? Tadyhle ten pulčík. Jo, ten je náš. Vyrokl ho teleportační kruh v držení polární záře. Ještě s pár dalšíma takovejhlema, vypadali stejně jako on, no. Všichni úplně na mol. Jestli je váš, je to vaše starost, tak nedělá problémy. Jo, bude v pohodě, neboj to. Jo, naschle. A Děkujem. dobrou noc. Cutie. Tom? To je sám. Anthony! Nebo Dropet. Vy jste úplně, ale strašlivě nalitý. Potvrzuji. Jo. Nechce... Hospodo! Tam začíná pořvávat a V hledá... té chvíli tam není číšnice, po chvilce vyjde někdo z kuchyně. Někdo mě volal? Jo. Chce si dát čaj? Ne. 2 čaje. Čaj si dá. Tak co to bude? Dá si Čaj. čaj. Čaj, jistě. A trochu to dobrýho kafe ještě pro něj. Dobře. Ne, to kafe mu nedávejte. Po chvilce ta temná elfka přinese čaj, kávu. Postaví to před Brindala. Když jako taky mi přichází, jak se jen zeptám, máte někde schovaný ty moje věci, ten batoh a to? To jsem byl já. Máme to, ano, stále v kumbále tadyhle vzadu v kuchyni. Já bych poprosil na pokoj pak. Zkusíme vám to tam poslat, jasně. Děkuji. Přišel jste o party. Děkuji. Evidentně nepřišel. Podle mě se z jedné vrátil právě. A možná lepší než my, protože tím, co jsme spázali sekerama, tak on si užíval čírek. Kolikátýho si myslíte, že je, pane Brindale? 9. Skoro. Já myslím, že to je úplně jedno. Já bych to Kde uznal. jsi byl, Brindale? Já nevím. Ne, jo. Já jsem tam. Já jsem se dostal na tu party toho. On byl na té party! Jo. A už vím, jak se jmenuje. Jak? S tím vyzubeným chlapem, co je váš bůh. Ne, to je ta skvělá věc. On není bůh. Normální chlap. Má jaký jako čáry, trochu to, ale on je úplně normální. Kdybyste to viděli, on jmenuje se Traveler. A je to takový dost normální chlap, co prostě rád má rád ten chaos, že jo? Nech vládne chaos! Začne tam podvávat. Nech zavládne chaos! Slyšte z města se někde ozve to samý. Dej zavládne chaos! A Brindal úplně šťastný, to opětuje. Jak se nás mohl nevzít? No, vy jste se všichni rozprchli. No a já... No, já jsem... Co já jsem dělal? Ježiš, to už je doma. Tony, jak je? Teď, když vím, že jste v pořádku, Brindale, líp. Já. Má oči úplně jak velká kola. Řekl bych hupíky, ale nevím, co to je. No, Doufám, že tentokrát už přijmete fakt, že za zničený plášť si můžete sám. ne, jsem cestoval s takovým. Takový blbec. Jmenoval se Kovak. On rád zapaloval věci, no, tak prostě chvilku člověk tomu dává si bacha, že jo, ale pak když jsme se tam jako dostali, tak jsme museli jít asi nějak, jak jsme šli pěšky, pak jsme chtěli, ne, lodí jsme nešli, pak jsme se nějak, jsme hrozně furt chtěl pít, tak jsme pili celou cestu, tyjo, skoro celý měsíc. To je hrozný, to je jedno, ale tak jsme se dostali na ten ostrov a tam bylo 200 takovýchhle magorů. Myslím, že ho zapalovali, všechno čmárali. Jo, Cutie, mám pro tebe dárek. A začne jako... Doufám, že to nebude kocovina, protože ty máte hodně. Šát do pár nějakých kapes, co jako může najít. Vidíte úplně nastavit ručičky úplně. Vytáhne
dřevěnou takovou sošku ve tvaru penisu. Co to je? To je symbol toho Travelera. To jsem Ukažte. vyřezal já. Ty jo. Já jsem se ho schoval. My jsme tam je hledali po lese, my jsme tam všude běhali, tam byli všude. Velký, malý. A hledal jsem takový zlatý, který jako bylo vítězství. A ten jsem naštěstí netop, protože oni to pak ty typce přilipli k ruce, trvali pidlem. Ona to nikdy z ty ruky nesundá. To je fakt dobrý. A to je jedno. A pak jsme šli nahoru na... Ne. Anthony. Hora? Je tam díra? Sopka! Šli jsme na sopku a tam jsme ty péra házeli prostě do hlavy. Nejdřív po jednom a pak to trvalo, bylo to strašně lidí, jak jsme tam pak to házeli všichni. Vidí ty sošce oči. Tam nemají být oči. Tohle tady, co vidíš, to není nos, to je, no, to proberem jindy. Proč má v hlavě díru? Je to nos, to je speciální druh a on má takhle díru právě a ono to, a ty oči si tam klidně dají přidělat, to je v pořádku. A ta díra v hlavě je proč? No to tam je, aby si to třeba tam mohli třeba zapíchnout takhle třeba něco, jen tak, jako, no. To... Děkuju, je to zvláštní dar, ale očividně drahocenný, protože jsem ho dostal já jediný. Kluci, heč, jakže se to jmenuje? Péro. Mám péro. Cutie, ty máš péro. Gratuluju. Ne. Kámo. Hoří to peklo. Ale mám ho! Proč? Tam jsou mezi svý ostatní První ptáky. díl. První Svoji díl. sovu a svýho. Mám péro a dal si ho mezi ostatní ptáky. Wow. Takže už máme každý po jednom teda. Už máme každý po Máme jednom. každý po Začalo. jednom, takže můžeme vystřízlivit a jít dál. Wow. Omlouváme se Nerdfixu. Tohle není náš nápad. My jsme taky takový péra jenom vlastně. Já toho člověka vůbec nepoznávám. Já taky no ne, váš, ale- Váš, pane. No. Takový slušný kluk to bývá, když jsme ho viděli naposled. Slušnej. Jo. No Ale líbí docela se mi jo. to. No, nicméně kolik je hodin? Co? Už bude pozdě večer, jako okolo půlnoci. Časinky ukazují Se 23, sáhne do jiných, si vytáhne 59. svoji fajfku, tradiční brindal. Tyhle věci nestratil. Mimochodem pro ty, co nevědí, tak časinky, který Jeres teď zmínil, jsou skutečné hodinky, První ale vynález časinky je to první Anthonyho vlastní vynález, hnedka teda po něčem, co se ukáže třeba někdy později, ale opravdu ukazují čas. V zařízení na ukazování denní doby. Doslovná definice. A jak tam bylo spoustu dobrodruhů. A byli tam roboti? Asi ne, to by tam měli roboti. My jsme je házeli do hlavy taky. Ale Já až na tebe, Cutie, ty jsi jiný robot, že jo, samozřejmě. děkuju, To znamená ty blbý kromě tebe. děkuju. Jo, No, ale našli jsme Brindala. jo. A akorát mi přijde, že teď nejde úplně ve stavu, aby jsme něco jako plánovali a řešili. Vyřešíme to ráno. Navrhoval bych jít se prospat a ráno probrat, co budeme dělat dál. Brindale Kýbl je tamhle to, prosím vás. Vás bolí bříško? Já navrhuji jít ho prospat a ještě si užít večera. Hobby tu drží. To by se mohli. Účet prosím a Kýbl. Naučit, jak OK, se to přinesou ti účet a kývil samozřejmě. OK, jestli se vydáváte všichni do svých postelí, odnesete Brindala do postele, Jo. tak se můžete všichni připravit na noc. Já jdu ještě hrát karty v hospodě, zkusím, jestli někdo si zahraje to. OK, v tady tu chvíli už tam prakticky nikdo není. OK, Tak, nikoho najdu. Spíš nikoho nenáš, působil si spíš do jiný asi. Tak zítra, jo, třeba, když Dobře, budeme zítra spát. obereme lidi. No a nesmí, takhle, když jako úplně obírat lidi, tak první věc je, nesmíte to říkat nahlas, jo? Takže to není jako dobrý den, můžeme vás obrat v kartách. No, ono to tak vlastně jako funguje, ale nesmíš to říct Tak když úplně jsem na to řekl rovinu. nahlas, tak to Jo, zní už to úplně... zní docela jako to. Jo. Ono tak vlastně jako by je, ono to je každému úplně jasný, ale nesmíte jako jednou jako rovnou říct, musí být trochu jako naději, Takže že to tak nedopadne. nechceme vás obrat. To jsem řekl pěkně. Dáme dohodu, až budeme obírat lidi, tak já budu mluvit, jestli budete dívat. To mi Je jde. to v pohodě? Super. To mi jde. Tak jo. To mi vždycky říká Anthony. Jsme domluveni, super, tak zítra, jo? Dobře. OK, vydáte se do svých pokojů, každý máte svůj vlastní pokoj, jestli nechce někdo nějakým způsobem
Co bys panem Dal by tu Tomem? nulu, že ho začali tahat nahoru, že v půlce schodu tam někomu to mě táhne. Jo, asi nesu, to je jedno. Už jsem ho nesl na ramenou, tak ho asi odnesu i v náručí. Zvládnete přesně se všichni dostat do svých pokojů. Tady s panem je Tomem v pokoji. relativně bezpečno. Co Okay. schod, to zvuk. Vy jste společně v jednom pokoji. Těsně vedle vás je pokoj té gnolice, protože před ním velice jasně stojí ten minotaur s tím kijem obrovským. Ten velký černý minotaur s tím kijem, jenom když tak procházíte. Sedne si na zadek. A já jsem myslel, že to byla prostitutka. OK. A tady uděláme pauzu. Chce se někdo chopit pauzy? Tady ten kluk mluvil prostě, nechci bonzovat, ale byl to on. OK. to něco Řekneš ujelo. nám jenom v rychlosti, co je to pauza? Řeknu. Pauza je takový úžasný okamžik, kdy my si dáme pauzu, vy si dáte pauzu. Tento čas odděluje první a druhé dějství a většinou se odehrává zhruba uprostřed toho dlouhého dějství. Během pauzy je ideální čas na to dojít si pro pití, pro jídlo, odskočit si vykonat nezbytné tělesné funkce, které už teď zadržujete po celý ty 2 hodiny, dokud my hrajeme. A za 20 minut se sem k nám vrátit a pokračovat s námi. Pro naše diváky, kteří nás sledují už v podstatě od dřívějška, tak máme oznámení, že teď bude změna, protože vy jste byli zvyklí, že během pauzy jsme se tady tak nějak střídali, točili, byli jsme tady, povídali jsme si s vámi a tak. Tentokrát to tak nebude. Tentokrát v pauze my tu nebudeme, taky si dáme pauzu a vy uvidíte, a já jsem zapomněl, co uvidí. Různé věci. Různé věci uvidíte, výborně. Artworky, Věci. něco Hlavně i z věci. Netflixu, aby jako byli poučený a měli něco taky moudrýho než ty naše věci. Přesně tak. Takže uvidíte nějaké věci z přesně, Netflixu, něco nějaké taky. věci od nás a nějaké věci od vás, čili artworky a podobné věci. Prostě Ok. věci. Prostě Super. věci. Prostě věci. Děkujeme a uvidíme se tady Kdy je konec pauzy? Za 20 minut, čili ve 20:25. 2025? Já bych dal 2020, ne? 2020. Jo, 2020. ok. Ty jsi 2020. zatím prezident, než 2020. Jo. Já jsem náčelník. 2020. Zatím 2020. náčelník. Zatím náčelník. Hodím páčko. Uvidíme se po Ahoj. pauze. Chceme... Sledujte novinky ze světa filmů, seriálů a komiksů. Máme pro vás zábavné fotky a Insta Stories ze zákulisí. Na Instagramu stačí najít nerdfix.cz. Držte si Kaťata, na scénu prichádza najlepší z najlepších, nový Peacemaker alias John Cena! Nový Suicide Squad ešte ani nevyšiel a HBO už si objednalo seriál o postave Peacemakera. Pomerne neznámeho komiksového antihrdinu vo filme hrá John Cena. O seriáli sa veľa nevie, snáď iba to, že sa zameria na Peacemakerove začiatky. Na internete vyšiel český fanfilm Horde of Gondor, kde je inšpirovaný knihou Nedokončené príbehy od J.R.R. Tolkiena nasleduje rytiera Borondira na ceste za divokým národom pánov koní. Odohráva sa 500 rokov pred udalosťami Pána prsteňov. Netflix ukázal ďalšiu historickú drámu. Seriál Barbarians z nemeckej produkcie sa pozrie na známy súboj 3 rímskych legií proti germánskym kmeňom v Teutoborskom lese počas panovania cisára Augusta. V bitke z 9.9. roku 9 zvíťazili Germáni a zastavili Rímanov v postupe do severnej časti Európy. Tom Felton alias Draco Malfoy z Harryho Pottera sa vracia. Tentoraz si zahral hlavného bubáka v rodinnom halloweenskom filme A Babysitter's Guide to Monster Hunting. Ten je natočený na základe rovnomennej knihy a vyzerá tak trochu ako z produkcie Disney Channel. Na 100. výročie prvého použitia slova robot vychádza poviedková antológia Robot 100. Na počesť Karla Čapka a jeho diela RUR sa do tejto antológie zapojili aj svetoví autori ako Ben Aronovič či Robert Silverberg. Netflix ukázal nový Resident Evil seriál s podtitulom Infinite Darkness. Je kompletne CGI a kanonicky sleduje postavy Leona Kennedyho a Claire Redfield. Seriál je súčasťou oslav 25. výročia značky a spolupracuje na ňom priamo Capcom. Nicole Kidman a Hugh Grant budú klamať v minisérii The Undoing. Tá je adaptáciou rovnomenného románu a sleduje Grace Fraserovú, ktorá žije svoj vysnený milionársky život, až kým sa nezapletie do vážneho zločinu, ktorý sa jej nedarí ututlať. Čo však ututlávať nebudeme, je ďalší diel 90 vteřín už tento piatok na Cool Feede. Čau.
Filmových monster se za léta tvorby vystřídaly desítky, možná i stovky. Mezi ty nejodpornější ale rozhodně patří přerostlý hmyz. Vždyť si to jenom představte, jak někteří lidé šílí, když jim do pokoje vletí taková vosa. A teď si to představte o velikosti několika metrů. No, vlastně ani nemusíte. Máme na to totiž spoustu filmů. My jsme právě proto pro vás vybrali top 5 filmů s přerostlými brouky. 5. místo Dem. Film z roku 1954, když se lidé ještě pořád báli atomové bomby a všech nebezpečí radiace. Hlavním záporákem zde byla kolonie gigantických mravenců, jenž narostly po testovacím výbuchu atomové bomby. Jak je v takovýchto filmech běžné, několik desítek minut nevíme, co přesně způsobilo záhadná úmrtí a vidíme pouze náznaky. Když se ale rozpoutá mravenčí peklo, jede na ně celá armáda ozbrojená plamenomety. Nechybí morální poučení na závěr o nebezpečí atomové energie. Zlatá 50. léta. 4. místo Pavoučí teror. Upozornění pro arachnofobiky. Tenhle film není pro vás. Je to spíše hororová komedie, ale právě proto je tady. Zábavné akční béčko představilo zmutované gigantické pavouky s poměrně zlým CGI a mnohou ne tak zcela realistickými akčními pasážemi, ale všechno končí šťastně a je to prostě zábava, která si dělá srandu z klasických filmů o monstrech. Jo, my víme, že pavouci technicky nejsou brouci, ale záleží na tom, stejně jsou to obrovští hmyzáci a lidi se jich bojí. 3. místo Mimik. Režisér Guillermo del Toro nám vždy přinese zajímavou chuťovku. Zkažený vědecký experiment způsobil, že původně neplodná parta chrobáků se za 3 roky změní v krvelačná monstra o velikosti člověka, která dokážou částečně imitovat svého predátora po vzoru jiných druhů hmyzu. Tím predátorem je ale jak jinak než člověk. Věda je v tomhle filmu dost přitažená za vlasy, ale to je asi v každém filmu o velcích broucích. Ke konci se to ale všechno vyřeší, ale pár lidí tam zahučí hroznou a bolestivou smrtí. 2. místo Hvězdná pěchota. Nemůžeme mluvit o gigantických broucích a zapomenout na hvězdnou pěchotu. Tahle scifárna představila hned několik druhů velkých mimozemských brouků aktivně bojujících proti lidské rase. Od běžných vojáků z kusadly přes vřící lávu stříkající tanky až po gigantický mozek. A sice zde brouci byli pouze nástrojem hlubší metafory, jenž symbolizovala demonizování nepřítele, ale i tak na skvělou akci mezi skupinou vojáků a nekončícími zástupy brouků prostě nezapomeneme. 1. místo Moucha. Když se chcete podívat na něco skutečně odporného, pusťte si Davida Cronenberga. Ještě mladý Jeff Goldblum zde hraje vědce Seta Brandlea, jenž experimentuje s teleportací. A to sám na sobě. Všechno jde skvěle až do okamžiku, kdy jeho pozornosti unikne jen jedna jediná maličkost. Do teleportu se společně s ním dostane moucha a při procesu teleportování dojde ke smíchání DNA obou účastníků pokusu. Začíná tak pomalý proces Setovy proměny v gigantickou mouchu. Podaří se mu ho zvrátit? No, tipněte si. Ale je to Cronenberg a tohle je top 5 o přerostlých broucích, takže jak asi myslíte, že to dopadlo? A tento krásný hnus skončil naší dnešní top 5. Aby vám neušla ta následující, nezapomeňte dát like a odběr. Již za týden budeme zpět s dalším seznamem toho nej.
A vítejte zpátky. My jsme říkali, že dneska giveaway nebude, že nemáme žádný dárek. Tak se dokonce jeden z našich sponzorů rozhodl, že nám ho sem doveze rovnou. Takže my pro vás ten dárek máme. Takže děkujeme Havrixovi a Razeru, který nám sem přivezli dárek pro vás. Můžete ho tamhle vidět u Andyho. Podložka. Je to podložka. Jakým způsobem se toho giveaway zúčastnit? V tuhletu chvíli je otevřený giveaway jenom tím, že napíšete do chatu slovo Nerdfix. Během teďkon celý druhé části našeho hraní můžete kdykoliv psát slovo Netflix, dostanete se tady do slosování a na konci jednoho z vás vybereme. Pam, pam, pam. OK. Tak jo. Flowey, ty jsi ještě chtěla něco udělat, předtím než začneme hrát. Já jsem si vydupala. A vy říkáte, že to udělej to. Ratuj. Dupej! Já jsem chtěla děkovat totiž, jo, protože jsme tady skončili před hodinou. Takže někdo anonymní, dneska tady máme někoho, kdo se velmi skrývá, asi má nekalý úmysly, očividně. Dává nám moc peněz a nechce o tom mluvit. Kdo to je? Každopádně giftnul tier 2 sub Indian TV. Děkujem. Hrozně moc děkujeme. Calvin je tady s náma už 4 měsíce, moc děkujeme naší kamarádce Calvin. Děkujem. Vendaran je s náma taky 4 měsíce, hrozně moc děkujeme. Crash Syndrome, ten člověk, co má vždycky moc peněz, má zase moc peněz, giftnul nám tam 5 sabů, moc děkujeme. Člověk, co mi poslal prachy na ty desky a ještě jsem je nedostal. Wow. Náčelníku. Tak, Asgalus je s náma půl roku krásnýho, takže taky strašně moc děkujeme. Jdem, A brácha. opět... Čau, Fílo. To si nevěděla. Spoilery. A nemí člověk tady giftnul sáp ještě pro Sierra Edeny. Já takový pocit, že to je holka a právě dostala sáp. To je jako ve Vovku, když dostanete goldíky. Tady je vidět, kdo toho využívá. To tady nikdo nezná, víš, tak... Jo, a proč jste se smáli, aha. Jo. Protože my rozdáváme těm holkám ty některý z nás goldíky. hrajou ženský charaktery a vědí, že to tak nefunguje. A chtěla bych říct ještě poslední event, a to je, že někdo, kdo se nazval QTho žabky, 69 korun. Strašně moc děkujeme a 69 korun. Krásná část. Nice. Děkujeme. OK. Jestli je to všechno? Ano, děkuji. Tak, my se můžeme zpátky vrhnout do našeho dobrodružství. Věční duše. Před pauzou jsme končili tím, že jste se všichni odebrali do svých pokojů, ulehli jste, některý mírně podnapilí, některý míň, některý vůbec. A ulehli jste ke spánku. Ještě než půjdu spát, tak jako akci zruším tu nahranou zprávu na tom frťanu. Určitě. Se ti 100% povede. Tam někdo z toho pil a úplně, proč to furt mluví? Nicméně uprostřed noci začnete všichni ze spánku. Vás zbudí zvláštní zvuk. Je to falešní hraní na housle. Cutie. Jde to zvenku hostince. Já jsem tady. Chcete Můžeme někdo se vykouknout? vykouknout z okna? Můžete. Přísahám bohu, že jestli tam teď uvidím kohokoliv z nás, tak toho někoho přivřu do dveří, kouknu z okna. Cutie, Koukneš promaž z si okna. ty klouby. Cutie, ty taky vykoukneš z okna a vidíte tam gnola. Víte, že ten gnol je v roztrhaných špinavých kalhotách. Víte, že na sobě má něco, co asi měla být šedá košile, která měla být jako hezká, alespoň trochu. Nicméně je taky protrhaná na různých místech. A víte, že začíná hrát na ty housle. A začíná u toho zpívat. Artoma, kdo na tě má? Oj! Z okna se mě ukáž, snad jen ramínko obnáš. Oj! Tímhle Já tím se způsobem ukážu z naspívá. okna a úplně, Já se taky ale vykloním. Je tam ještě ta orta. Ortoma. Hej, chlupáči, Eh, někteří se tady snaží spát. Promiňte, já teď vyznávám lásku, to musíte omluvit, je první den léta, Ortová, on cítí Ještě lásku, chvíli- nechte ho hrát. buď navždy mou, uštěkanou. Wow. Tím způsobem tam hraje. Po chvilce se otvírá okno i vedle vás a víte, že tam vykukuje ta gnolice, která má ty krásně žlutý chlupy na sobě, vykukuje z okna, dívá se dolů. No to snad nejde. Letní láska. Pane. Nicméně tady ten tam furt vrže na ty housle.
když vás tak vidím, vy tam nahoře máte ubytování, že jo? Jo, pro jednoho. Ne, to jsem nemyslel. Já se tam nemůžu dostat. Nedivím se s tím skillem na housle. To jsou pěkný moje housličky, ale nemůžu se tam dostat taky kvůli tomu ochránci jejímu, jestli mě rozumíte. Ne. Předvezma má chlapa. Jo, no, chlapa, ale ne. Velkou bestii. No tak kdybyste mě trošku podlákali třeba. Křičí tam na ulici celou samozřejmě. No. A nechce se vám radši skočit ona dolů? To by se dalo vyřešit. Na ní? Skákat já nebudu. Nemusíte se bát, když vyskočíte, tak dolů dopadnete jako pírko. Vážně? Jo. To on umí. Hoď na persuasion. Na přesvědčování. 3. Ne, je to nebezpečný, já skákat nebudu. Chcete to vidět? Mladá paní, on to vážně umí. Já vyskočím z okna, tak asi na sebe featherfall. Rychle vyskočí Anthony z okna. V tu chvíli zakouzlí kouzlo a jenom pomalinku klesá, pomalu. A tak ještě jako ležerně se natáhnu v tom pádu. Dobrý? Může bejt? Co myslíte? Jo, to by se povedlo. A vy jste kouzelník, ty nám pomůžeš. Neurážejte mě. Během toho, co se tam takhle na sebe halekaj, tak Mistral si prostě rozmotá ty hadry, ty si obtaklem uší, aby mohl klidu spát prostě. Začne řvát něco jako u všech krystalů tady se nedá drichmat prostě. Stane, jde k tomu oknu, podívá se na toho týpka s těma houslema prostě a zakouzlí na něj levitaci. Okay, takže on pomalinku začne levitovat. Jo, začne pomalinku levitovat a začne ho prostě pomalu sunout jakoby tou levitací k tomu oknu týt. On taky začne jako plavat, to úplně nejde samozřejmě. Tak to nefunguje. Ne, ty levitací ho dostaneš akorát vertikálně. Pod tím, takže se snaží takhle plavat tím vzduchem a chytí se tam za to okno. V tu chvíli ona ho čapne za ty jeho chlupatý paže, gnolí. Drží ještě ty housličky. Hodí je směrem na tebe, hoď na obratnost. Máme housle. Nemáme. 7. Jenom takhle promáchneš a tink, spadnou na zem ty housle. Nicméně není na nich ani škrábanec. Víš, že ty housle jsou krásně zdobený a až zbytečně krásně, až zbytečně na takovýhleho gnola. To máte jako důkaz díku. A cpe se tam do té místnosti hned zavírají okenice. Kouzlíš identifikační kouzlo na to. Je to kouzelný předmět samozřejmě. Já teď to nicméně... daj sem husličky. Čiže jste husličky, či pouze jen? z částí. Před druhá část. Můžu se na ně šáhnout? Ne. Můžu takhle. Jenom tu horní část. Okay. Protože ta spodní část, to zjistíš, je prokletí. A to prokletí nezjistíš, jak je. Jasně. Takže v tu chvíli vidíte Anthonyho, jak jenom zakouzlí identifikační kouzlo, pár znaků se objeví ve vzduchu a samozřejmě hned pozná magickou náturu tadyhle těch houslí. Tak z okna úplně, tak co to je? A pojďte zpátky nahoru. Vrzání postele. Wow. OK, 2 věci. Nejdřív na sebe sešlu levitaci a vylevituju taky nahoru. K jejich oknům. OK. Okenice jsou zavřené dřevěně. To je v pořádku, to já asi otevřu zase, že když budu chtít. Otevřu ty okenice. Musíš je rozervat. Musíš celou, jsou zadělaný zevnitř. Já je pak opravím. OK, tak hoď na sílu, prosím. Jasně. 8. Nejde to, jsou docela pevný. 8 je fakt málo, pozdě večer. To ještě na to nestačí. Tak zaklepu. Nic se neozývá tady v tu chvíli. Zabuším. Co je? Prosím vás, jednoduchý trik. Dejte si polštář mezi stěnu a tu postel. Díky! Já děkuju. A slyšíš předávání nábytku vevnitř. A přesunu se podél stěny ke svému oknu. Okay, jenom se takhle držíš stěny. S houslema. Vlezeš do svého pokoje s houslema. Ostatní sledujete z okna tu situaci. Pane Tome, to byla romantika. Ještě mi řekni, ty housle mi přímo jakoby teoreticky umožňují seslat na někoho barskou inspiraci? Nebo musím mít schopnost na seslání barské inspirace? Že tam je dokonce jenom, že to je pro bardy, ten předmět.
Ano, máš pravdu. Takovýho neznám. No, taky ne. To je na tom to nejlepší. Protože ten se na to umí hrát, tak už dávno se spí, motá si znova, že jo, ty hadry kolem uší. To je v pohodě. A jde se vyspat. To Amerika tam taky leží takhle polštářem zakrytou hlavu. Jenom tam strašně bručí. To byla krása. Ale teďkon, Už to skončilo. Teď, když si teda dali polštář Díky bohu. k té posteli, už to není tolik slyšet? Nebo Není no, to vrzání už. Je už těkot. A on se to nevšiml tam. jako ten velký minotauro, že tam... Zatím ne? Já si Můžeš myslím, prozkoumat celou tu situaci. já si myslím, že ten Minotaur to samozřejmě velmi dobře ví a už to není náš problém. Další věc, nemáme spolu co komunikovat, protože jsme v jiných místnostech. No, my jsme se bavili přes okno Ne, předtím, já a už už jsem, ne. já Okay. jsem doma spím. Chcete ještě někdo uprostřed noci vyrušený tadyhle tím naštěkání do boudy něco řešit? Tak jsem pojmenoval tu kapitolu. Musel jsem se tím pochlubit. Wow. To je druhý nejhorší vtip, Jo. který si dneska Jo. řekl. Ještě přijde třetí. Chcete někdo něco ještě dělat uprostřed noci? Spát, prosím. Ano. Teď chci i zemřít. Dal bych si spánek, děkuju. Jeden long spánek, Ano, prosím. můžete samozřejmě si dlouze odpočinout. Všichni už následně usnete, když některý si musí ještě trochu víc zacpat uši. Protože samozřejmě vytí a štěkání z vedlejších místností je slyšet všude. Já jsem hlavně zvědavý, jak bude potom vylejzat ven. Uprostřed noci samozřejmě taky uslyšíte jenom hej, co to tady je? A slyšíte jenom vyskakování z okna. A útěk někam pryč zřejmě toho byla. Bylo to až v průběhu noci, až brzo k ránu. Ráno se probouzíte všichni do poměrně slunečního Asária. Tohleto město se teď probouzí z těch včerejších oslav, které probíhaly ve městě. Víte, že se na náměstíčku uklízí ty jednotlivý stánky, že se tam uklízí ten velký manikúrní stánek. A vy vycházíte ze svých pokojů. Brindal zatím nevyšel. Divný. No, Tom asi taky ne. Okay. Typický vospálci, no jo. Ty víš, co tam Mistral dělám. vstane z postele, jde se podívat na dveře, kde stál k těm dveřím, kde stál ten Minotaur. Aha, vyjdeš na chodbu a tam samozřejmě hned na zemi vidíš spícího Minotaura s tím kyjem takhle v náručí a dospává. Je opřený o dveře tady v tu chvíli, takže kdyby se hlo se dveřma, tak vypadne. Tak půjdu do hostince a dám si kávu. No tady samozřejmě ranní kávu zvládneš. Ostatní, co chcete dělat? V brzkým Asárii. Já ráno tedy zapátrám ve svých poznámkách, změním si některé své vlastnosti, jak lidé mého typu mohou. A poté se jdu dolů, vezmu snídani, pozdravím modrého člověka, dobré ráno! Ránko. A zase vezmu snídani nahoru pro svého drahého přítele pana Toma. Okay. Já chtěl zaklepat na Brindalovi dveře. Zaklepeš? Dobrý. A odcházím. A jdu se dát snídaní. OK, dáte si snídani. Tom si Ránko. dá snídani v No, posteli. je dobré. Brindal zatím. Ten hobit žije? Spí. To je jako součást toho a žije? Bude v pohodě? Spí. Jo. Takže tak 2 dny a ještě tady budeme? Tak na oběd bude zhůru. V kolik obědvá? V 6 večer? 8 OK. a 10 minut. Je tady ještě ta pouť pořád dneska? Ne. Ale u všech krystalů. Tom potom, co jako teda dokončí to, co dělal, nasnídal se a skutý schází dolů, tak jestli zaslechnou tuhle konverzaci, tak Část určitě. Anthony má dneska nějakou povídavou, nezajdeme radši za Brindalem. Je to zaštve úplně bolí z toho hlava, jak furt jenom milion. Hrozně upovídaný dneska. Pojďme radši se podívat na Brindala. On má vždycky rád naši společnost. Přesně tak. Takže jsme jenom tak jako slyšeli z těch schodů, slyšeli jsme tenhle rozhovor a jenom strčili hlavy a otočili to a šli zase nahoru. Jdete ke dveřím k Brindalovi, chcete vejít? Velký rány. Zavrčení jako nic. No, Brindale! Brindale! Dáme duet. Žiješ? Mu zaspíváme? Já jsem teda myslela, že to řekneme najednou, ale duet je taky výborný nápad, já jsem si spletla slovo. A co jsi myslel? Ale je pravda, že když budete zpívat, možná ho to probere z jeho spánku, protože bude chtít poznat tu libou zvuk z blízka víc. Máte nějakou ranní píseň, co si tady pastici takhle zpívávají? To moc nemáme. Něco jako ptáčku stávej, blablabla. No to zaspívej. Já neznám další slova. Aha.
Cokoliv, nějaká poutová píseň, tak nějakou blbou píseň. Nějakou blbou píseň. Jo, jako... Já jsem slyšel takovou jednu melodii, myslím, že to začínalo nějak... Pam, pam, pam. To zní docela návykově. Návykově, no. Pam, pam, pam. Po zaslechnutí falešného zpěvu Mistral prostě nakvašeně vyskočí od toho kafe, jde do té chodby tam k těm, vytáhne svoji flétnu a tak jak mu jeho nekonečné ergenási plíce umožní, tak prostě zapíská do té flétny prostě. A dost už dneska! A vrátí se zpátky. Co to bylo? On má flétnu, to by nám mohlo ale pomoct, jako probrat Brindala. Ha! To je úplně vyplýtvaný potenciál toho jeho zákroku. Nebo co to mělo být? Říkáte pam, pam, pam? Pam, pam, pam. Na, na, na. Ale mohli bychom zkusit tohle navrhnout Mistralovi třeba... On si pamatuje tady tu skladbu, kterou jsem někde slyšel. Nebo mi to mohlo zpracovat do něčeho pěkného. No, by to mohl zpracovat do něčeho pěkného, jako dát k tomu nějaká slova. Na, na, na. Na, na, na. Na, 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 na. Na, na. To by bylo To super! by bylo super! Ježiš, to bychom měli... Takhle složíme nějakou píseň, cutie. Jo, my ho ani nepotřebujeme. My ho ani nepotřebujeme. Brindale, díky za nápad. Díky! Jsi fakt kámoš, Brindale! Brindale, jsi skvělej. Ani neotevřeli dveře. Je to genius ten Brindal, on nám vždycky pomůže. Jo, bez toho Brindala, co bychom si bez něj počali? Tak parta by byla úplně mrtvá. Jo, ještě, že toho Brindala máme. Zveme vás pak na pivo. Jo. A jdeme asi dolů. Mluvíte to neříje, se rozvojem. A hned následně na to druhý. Scházíme dolů, takže se Z té samé místnosti. Z té samé místnosti? Ano. Cože to? Jedno bylo a pak bylo Jakože, když je tam Brindal, tak bychom měli slyšet Ale jsme slyšeli a potom ještě Jakože dvě. Jakože dvě Takže Brindal asi řekl dvakrát A nebo... Brindal má ženskou. Brindal má ženskou. A má velmi hluboký hlas. Jako já ho nesoudím. Já ženu nikdy neměl. Brindale, a ty, kdo nejsi znám? Známá. Nebo známá, ale Brindale, my tě nesoudíme. Vůbec ne. Co jste použil nagu? Myslíte, jak jsem jako nějak jako převrácí nějaká peřina věci a jakože... Jak jsou ty dveře jako zavřený? Jakože, nebo spíš... Zavřený zatím. Jak vypadají pevně ty dveře? Možná stačí vzít za kliku. Ale... Zkusím vzít za kliku. Okay. Sáneš na kliku, otvíráš dveře a před tebou je Brindalův pokoj, tam, kde jste ho předtím uložili. Tak v té posteli samozřejmě Brindal leží. Tady v tu chvíli je tam Brindalova postava, která je úplně zahalená v dece, zachoumaná a jenom se tak spenká. Nicméně na zemi leží úplně opilej Brindal, druhej. A jenom tam takhle rozmázlý a má okolo nosu takovou bublinku. Vy jste věděl, že jsou dva? Dva Brindalové? To je hrozně, ale... Jen si to představte, tolik čaje. Je tak v šoku, že najednou, jak už se mu jednou stalo, spustí úplně spontánně svoji schopnost, že jeho hlas je 3krát hlasitější. Okay. A zarve, Anthony, pomoc! Je tady dvakrát! Slyšíš to? Já do něj pichnu klackem. Do kterého? Do toho na zemi. Do toho na zemi? Tam samozřejmě šmátneš na pravýho Brindala. A pak pichnu do toho druhého. Píchneš do toho druhého a tím projde. Je to iluze nějaká. A tím projde ta tvoje hůlka. Miluju klidný rána. Je tady 1,5krát, očividně. Půjdu s váma. Který je pravej? Nikam nejdu. Tady ten, co tam se dá píchat tyčkou a pokračuju v píchání tyčkou. Ale my bychom tam měli to nějak Do toho prvýho. Jo. My bychom tam měli třeba. Něco vám ukradlo duši a leží to na posteli. A když se jako Brindal jako na to jako lehne si jako na záda, a takhle jako leží jakoby na jednom rameni a ukazuje na tebe jako levý rameno, tak si jako všimne, že mu tady na rameni svítí nějaký tetování. On se nechal potetovat. A to tetování má bez toho nápisu, to je jenom, aby jako jste věděli, to má takovejhle tetování. Mužné. Pro zasvěcené ví, co to je, kdo sleduje Kritikoro. A vlastně na tebe jenom kouká, jako, co jako chceš. Vy jste tam pil tolik, že vám někdo potetoval ruku. Co? A ještě vaše polovina támhle. Když se ta polovina přetočí a takhle otevře oči na Brindala. Spruchili zmizí. Přestane svítit to tetování na rameni. Já vím! Už to chápeš, proč jsme tady a panikaříme. Co to je?
Nehledě na to, proč ono to spí v posteli a ty na zemi. Ono vás to vyhodilo? Šikanuje vás to? My si s tím poradíme. My to jsme. Ať to přijde zpátky. To byla nějaká halucinace, bolí ho. No, halucinace většinou nevidí 3 lidi. No, To bude tím Hobbit, pokojem. Trpaslík a Warforge. Robot, ale chápeš mě. Slyšíš, už je klid? On má Nemusíme takovou nikam. kocovinu, že se normálně, Můžeme pít ne kávu. jako vybl z podoby, Čaj. on udělal novou Nebo. podobu. To jsem ještě v životě neviděl. Fakt dobrý, pane S Brindal. váma je každý ráno takovýhle? Jenom s nima. Ten měsíc byl docela klídek, když se tak vezme. V Asáriu, O měsíc později. u 4 koutů. To je Tom a Q. Já vím. A my jsme se naučili zpívat za ten měsíc. Dáte si čaj? Jo. Tak se udělejte. Na té oboce Brindal vlastně rozlídne, jestli vůbec má někde své věci. V jeho pokoji jeho věcí, který mu tam přinesla ta pevná javka. Se Brindal jako rengenově skenuje tu místnost a zastaví se na ten batoh, na ty jeho věci a... Ne, jdu si ho objednat dolů. Postaví se a vůbec neřeší, jako, že furt má jako jenom jednu botu, roztrhaný popálený kaloty, nahoře vlastně celý nahátej kromě jakého zbytku pláštíku a jde rozbitej pomalu jako spokoje a nechá vás tam stát vlastně úplně jako, tak nějak drží Že má hlavu díru v takhle. trenkách? Vzadu? No, zezadu to asi nevidí. Nebudeme mu to říkat. Ne. Asi je mu to příjemné. A já vyrazím za Brindalem a jak jde takhle rozlámaný a to, tak když jdu za ním, tak nad něj položím ruku, jenom lehce. V prstech mi začne problikávat blesková energie, která proběhne tím Brindalem a v podstatě ho vyléčí ve smyslu v tomhle případě jakože nějakých těch odlačenin z podlahy a tak, jakože se prostě cítíš líp. Jo. Okay. OK. Ale jako kocovinu mám furt, to asi nemám. to asi Ne, to, nejde, no. no, je to, Není to nemoc. Teď to kondice, no. no, tak aspoň se cítíš líp jako fyzicky, jakože Jasně, tě jasně. nebolí odlačeniny a tak. No, tak já mám ten čaj, ne? Doba je dlouhý. Jo, jenom technicky to by bylo spíš k bodu únavy, blíž, Jo, ta jo. kocovina. A to podle mě neléčí tady to To chce kouzlo. long rest a... Přesně. Ale není to bod únavy ještě. Jako, Ale je to jed, takže to bych mohl vylečit. teď Jako už není. alkohol. Teď už není, no jasně. To už je after Kdo taste, teď už je to detoxikuje. Už je to after jet. Vlastně vy tady pomalu vidíte, jak tam Či- Brindal začne vcházet. Přijdete přesně. Vy všichni následně dolů a před Brindalem už stojí čajček, který v tu chvíli. Tak ho drží a hypnotizuje. Tak vždycky tak otrhaný? Nebejval. Nebejval. Myslíte, že bude dál, nebo nebude? Doufám, že ne. Trošku mě to rozrušuje totiž, jakoby. Prosím vás, vaše rozrušení si můžete nechat na to, No kam? do soukromí. Tak kam si ho teda nechám každopádně, ale To právě mě to stejně. rozrušuje tady teda jako veřejně, nejenom soukromě. Tak, No, to samozřejmě rozumím. Jak jako veřejně? Naštěstí to není to nejhorší, co zažiješ. Jak Jo. jako zažiješ? Co vám je? Co je vám? Bolí mě hlava, mám kocovinu. Takže vám se třeba jako líbí koukat na Asáriu, něčí nevím, díru na jak jsem to zadku? tady vzal. Víte, že má díru na zadku, už myslíte si to vůbec? Ne, Vám to sedl nevadí? si na to velmi rychle. Myslíte tak rychle, jak jenom dokáže v tomto stavu? Samozřejmě. Jak na vás Brindal jako kouká přes storami, jak si právě všimne toho jako svého tetování. Cutie. Já to nebyl. Ne. To už tam bylo. Kde pak? Tentokrát je v tom QT vážně A to nevinně. vaše vyblitý dvojče na to ukazovalo, mám takový Měl tohle pocit. včera? Když jste ho táhli do pokoje. Já na ně nešahal. Těžko říct. Já na něj nekoukal. To by si to Antony asi všimnul, ale něco na rameni mohl mít, nevěděl, asi tomu bude velkou pozornost. Jo. Troufnu si tvrdit, že to je výsledek vašeho bujarého měsíce. Mohl památku aspoň. bujarý nebyl. Jo? Vaše rameno říká úplně jiný příběh. A trinky taky. Penky hlavně. No dobře, tak... Co, tak mi to zajímalo. Ale tak když na vás sáhne nějaký patron, který vám dává nějaký divné schopnosti, ani nevíte jeho jméno,
a mizí si a pak vás nutí kopat do hlavy jiný ve spánku, že jo? A tak jako prostě vás zajímá aspoň, jak se jmenuje, no? Tak jsem si tam prostě chtěl vydat, jako to. Rozumím. OK, tak jo, tak uděláme jednu věc. A použiju mending a opravím ti ty trenky. Trenky asi zvládneš, plášť by byl větší problém samozřejmě. No trenky jsou jedna stopa kubická. A ten je hned o 100% lepší. Děkuji. Cutie, půjč mi ten dárek, co ti dal Brindal. Aha, myslí. Neřeknu to. Mám to do ruky, strčím tak a Brindal při obličej. Co to pro boha je? To vymýšlí ta jeho knižka. Já se jmenuje, jak se sakra, Jester. To je jeho nějaká veleknižka a tady ten symbol, to se tam všude hledalo na tom ostrově, to byla taková hra. No říkal jsi, že to je pták, ale nemá žádný křídla, jen tak mezi náma, jo. Péro. Péro? Já si to už poplet. Ale já jsem slyšel o nějakých ptácích, co nelítají. A kde žiju? To bude tučňák. Tučňák? Tučňák? Tučňák. A proč řešíte ptáky? Když řekl, že jsi přinesl sochu ptáka a nevypadá to jak pták, tak řešíme, jaký pták vypadá jako tenhle pták. Upravím vás, řekl, že to je socha péra. Já jsem to spletl, protože potom jsem hovořil hodně o ptácích. Aha. Pardon, pane Tome. Prostě je to penis. No. Symbol, no. No dobře, no. Vrátíte mi ho, prosím? Jistě, nechtěl jsem ti šáhat na tvůj penis. To je můj, děkuju. Promiň. Každopádně celý den je před námi, dlouho jsme se neviděli, možná je čas nastolit nějaké vážné téma. Třeba, kdo je ten modrý týpek? Mistral, moc ho těší. Ale umí se představit sám. No, to jsem doufal. Po třetí? Konečně se tě nebudu mít rád. No my mysleli, víte, jako takový to jako hlubší představení třeba. Kde jste si tady vzal, pomineme barvu, zatím máte stále stejnou, mám to tady v deníčku, ale třeba jak jste se sem dostal. Vy jste povídal minule, že máte rád draky nebo něco takového, ale víc o vás asi nevím. Že rád si povídá s draky. Jo. Občas jako poklábosíme, no, tak s některýma. To se jako děje. Ale tak my jsme se tady o tom už si bavili tady s panem Antonem, nějakou dobu jsme strávili asi měsíc spolu, prakticky, dá se říct. Jo. Spolu jste se blízkými přáteli? No. A netvrdil bych takovou věc. Pan Antony není úplně zrovna jako jak to říct, nejvřelejší srdce, ale jako věřím, že je fajn chlap. Antony takovej dobrák. No dobrák, jo, ale bylo to spíš takový, jak to říct, profesní, dá se říct. Čistě profesionální. Tak. No ale... Nicméně, Mistral, co vás může zajímat, QT? Mistral je zdaleka. To je jedna věc. Z manažery Coastu. Z manažerského pobřeží. Tam odsud je Frndis, ne? Odtud je, ano, ona slavná trpasličí barmanka Frndis, je to tak? Naše bohyně Frndis. Znáte Frndis? Nejsem si vědom, že bych někoho takového znal. Ale má tam hospodu. Za předpokladu, že Frndis nepracuje přímo v Nikodranasu, tak určitě ne. Ne, Frndis nepracuje v Nikodranasu. V tom případě se s největší pravděpodobností nepotkali. Nikodranas, to mi něco říká. No, samozřejmě, že vám to něco říká a vám by to něco mělo říkat, QT. Promiňte? Nikodranas by měl něco říkat vám především. Já na ty jména moc nejsem, to někdo? Nikodranas je místo, ve kterém se nachází věž, ve který žije kouzelník, kterému něco dlužíme. Peníze? To já nemám. Tatyč. Jak jste o ní mluvil? Jo, tatyč. Jo, tenhle ten problém. Pohladím jeden ze svých klacků, jež mám po boku. Jednu ze svých holí, která je trošku hezčí jak ta druhá a která je očividně už několik týdnů rozbitá a která měla mít nějakou funkci. Uznávám, že to se mi nepovedlo, že ta věc se rozbila a měl jsem jí vrátit, ale... Každopádně si myslím, že do Nikodrasu vůbec nemusíme chodit. Naopak. Je to přesně to místo, kam potřebujeme. Já bych to Teď jsem tam Proč? byl. Nikodranasu? No jo, to byl ostrov ještě pak dál, tak my jsme šli někam tím směrem a tam jsme se pak nějak teleportovali, asi někde tam jsme byli, no, Nikodranas. Minimálně směr, jako byl jsem tam dole, pak byla voda, ostrov a jsem tady. Je to ve skutečnosti hrozně jednoduchý. Není, je to fakt divný. Ne, dvě věci. Jestli někdo může vědět, kde se momentálně nachází Nezodan, tak je to Xurgol. To je ten lič, který se nachází uvnitř tohohle kamene. A vás to tam s tím ten palantýrový kamen teď je uprostřed stolu. Vidíte, že tady v tu chvíli je čistě jenom temnej a nefunkční.
Ben na to jak kouká. Co to je? A to už nic nedělá, ne? Jsme to rozbili. My jsme Právě. to rozsek v ruce. Jo, to je v pořádku. Ale pokud někdo ví, kde se teď nachází Nezodan, tak je uvnitř tohoto kamene. Takže ho nemusíme hledat. Ne, ale musíme ten kámen spravit, abychom mohli mluvit s tím, kdo je uvnitř. Počkej, jestli ho budeme zpravo, tak nám zase bude po nás střílet ty paprsky, vlny Nemusí být nutně a pravda. hrozně řvát furt. Nemusí být nutně pravda. Takže my jdeme opravovat kámen, ve kterém je zlej člověk. Nebo co to je? V podstatě? A jak to opravíme? Kladivem, To je právě ta věc. Nikodranasu v té věži, ten konkrétní kouzelník, jmenuje se Yuza. Yuza Erenis, pokud se nepletu. Tu na něj uděláme dojem. Dobrý. Přineseme mu 2 rozbitý věci. Jedna je vaše a ta druhá naše. Obě jsou rozbitý. Spravíte nám aspoň jednu? Je to muž, který je svýma schopnostma velmi blízko jasný královně, která stojí za tím, že duše Xorgola je uvězněná uvnitř toho No, zas kamene. tak dobrý není. No nic, jsem tak jako problém. Oni hodně četli, oni hodně vědí. To cítím. Já nevím nic. A další věc je, že se v Nikodranasu nachází osoba, která by nám teoreticky mohla pomoct dostat se do stínopádu. Do čeho? Stínopád. To je to, kde je teďka ten To je místo, kde se teď nachází drak, Zorkseon. Zorkseon žíravý. Tohle je poprvé, co mě uvidíte si něco psát. Jakže to bylo? Zorkseon žíravý. Zorkseon. A to Počkej, je... to je ten černý drak, Jo. který ho má v té ruce, ne? Když to bylo... Zorkseon. To tam měl... Ne? Nemá ho v ruce. Je možný, že se mu podařilo nějakým způsobem polapit část Zorkseonovy moci. Jako půlku draka třeba. Třeba. Dejme to. A druhá půlka je někde v nějakém vodopádu. Ve stínopádu. Jakože třeba za deka nebo jako na půl? Podélně. Podélně? Příčně, ono je to vlastně úplně Takový dračí zadek. Asi je to ve finále úplně jedno. Skutečnost je taková, že dostat se do stínopádu rozhodně není úplně nejjednodušší úkol. A my tam chceme? A tak... Zorkseon je druhá varianta. Pokud Takže někdo chceme bude opravit vědět, kde je kámen. Nezodan, bude to Zorkseon. Jo, takhle. Takže jsou 2 vodítka. Každopádně oboje se nachází na tom nažerském pobřeží, takže proč se tam nevydat vlastně? Teď jsem tam byl. Tak půjdeš znova, ať to nebylo špatný, Ono ne? zas, já se Skoro celý měsíc. omlouvám, že o tom mluvím. My jsme přece jenom s panem Tomem taky zažili nějaký měsíc po tom, co se stalo, po tom, co panu Tomovi umřel bratr. Já vím, Bylo to těžký. tomu rozumím. A přece jenom musíme asi říct, že možná nemáme ještě síly, abychom dokázali čelit tomuto člověku znovu. Možná ho najít neznamená, že to můžeme fakt přežít. Ne. Ale to, že budeme vědět, jak se k němu dostat, neznamená, že ho musíme hnedka čelit prostě. Možná, když ho budeme hledat, bude hledat, nebo bude se ptát, kdo ho hledá a pak si nás najde. Konec konců. Věc se má tak, že Xorgol pro něj byl zřejmě nějakým způsobem důležitý. Tak jako tak. Xurgol. To byl zase ten v tom kamenu, že jo? Jo. Už na to bodil. Xurgor. To byl jména. Kámen. Dobrá, zjednodušme to. Řekněme, že ten kámen pro něj byl nějakým způsobem důležitý. Stejně jako ten drak. My teď momentálně máme čistě teoreticky možnost dostat se jak k tomu drakovi, tak nějakým způsobem omezit jeho přístup k tomu kameni. Teď je tady! No. Jo, je tady. Tak ho schovte, ne, ať ho nevidí. Logicky. Moje řeč. Pane Tome, vy jste nějak zmlkl. Tak bych, že kvůli tomu, že je jediný, který nad tím teď opravdu přemýšlí. Já myslela, že si jde ještě přemýšlí na snídaní. Snídaně. Já souhlasím s tím, Hospodo! souhlasím s tím, co si QT řekl. Nemyslím si, že jsme teď schopní Nezoranovi čelit. A samozřejmě se nic nezměnilo. Chceme ho najít, chceme ho zabít. Nebo aspoň já. Ale My všichni to se nebojí. nemyslím si, že teď je vhodný čas jít po něm přímo. Hledat vodítka k tomu, aby nás dovedli k němu.
zdá se mi rozumný najít draka a pokud by byla možnost, tak si nějak poradit s tím drakem ve smyslu, aby už Nezodanovi nedodával jeho moc. Odříznout ho od jeho moci. Ať už tím, že schováme tady ten orb, ať už tím, že osvobodíme toho draka z té jeho moci. Prostě zabít Nezodana je pro mě samozřejmě hlavní cíl. Ale nemyslím si, že po něm můžeme jít teď přímo. Musíme postupně ho oslabit. Neřekl jsem přímo. Já vím, jenom přemýšlím nahlas. Další věc, která je podle mě možná, je to běh na další trať samozřejmě. Osoby a tvorové, které jsou k Nezodanovi blízko, dost možná budou vidět, jaký je jeho plán. Jo? Zabijeme jeho rodiče. Vrátíme mu to. To souhlasím, my bychom ne se zabíjením rodičů, ale Škoda. se zabíjením těch lidí poblíž. Myslím si, že ho napřed musíme oslabit. Než Tím jsem chtěl říct, že když budou znát jeho plán, můžeme být krok před ním. Jo, s tím souhlasím. Já myslím, že ať se rozhodneme postupně oslabovat jeho moc, nebo jenom prostě třeba chtít schovat tady ten orb, nebo cokoliv jiného. Všechny indicie, které máme, nás v tuhle chvíli směřují k manažerijskému pobřeží. A měli bychom se tam vydat. Jak vypadá manažerijské pobřeží? Je tam moc pěkně, je tam teplo. Moc teplo? Dost tak ne. Já jsem Akorát. nebyl v teple. No, tak tam je moc pěkně, jakoby. Vzpomeň si na Isocross, Jo. tak přesně naopak. Místo sněhu je tam hromada písku. Já jsem se lekl, že se tam chodí naopak. No, každopádně... Neuděláme to špatně třeba na klouby nebo tak? Víte, já nemám rád písek v kloubech. Když se nebudete v tom písku válet. Já písek taky nemám rád. Nemám rád písek. Řekni to. Neříkej to. Just say it. Neříkej to. Neříkej to. Musíš tomu čelit. Nejlepší věc Neříkej to. v dějinách kinematografie. Je drsnej a dostane se všude. Asi o tom něco víte. Já se omlouvám, já jsem nemohl jinak. Pěkný. Myslíte, že má Frndis ráda písek? Určitě ne tam, kde si myslíte. Ne, nemyslím. Jestli to stále žije, kdyby měla ráda své prostředí, to jsem se chtěl zeptat. A Přirozeně. víš, to už o Frndis, o Frndách a těch věcech prostě. Pozor. Mladý Jsou muži. dvě rozdílné věci. Frndis je skutečné jméno trpasličí ženy, která provozuje ten nejlepší hostinec. Nebojím se říct na celém kontinentu. To říká celým jménem Frndis Dlouhý chlup. Je to tak. A mimochodem, Má vaše dlouhý vlasy totiž. jeden kmen hobitů ji považuje za bohyni. Kvůli nám. A nemáme v tom prsty. Alternativa Matky Země. Rozumím. No, každopádně se asi shodneme na tom, že naše poutí bude směřovat na manažerijské pobřeží. Co potřebuju? Třeba nějakou ochranu hlavy? Ne, všechno je v pohodě. Ty Tam je to bude fakt minimálně pěkně. měsíc, tam dojdem, přeženeš všechno dvakrát. Ale jak se to mám připravit, to je úplně změna v mém životě. Já ti to vysvětlím po cestě. Vy jste tam všichni byli, že jo? Ne. Já jo. Vy ne, pane Antony? Ale on tam byl. Což mi ještě připomíná, že to byla ta oblast, kde jsme já s bratrem nezávisle na sobě hledali ten tajemný mocný artefakt. Víte, který byl. Který nevíme, který byl. Ale víme, že je to... Co víme o tomhle artefaktu je, že byl někde v této oblasti. A taky víme to, že samozřejmě, když člověk hledá artefakt, tak mocný artefakt, tak většinou lidi umírají. Ale u tohohle artefaktu byl velký rozdíl v tom, že ty lidi, kteří ho hledali, umírali už jenom, když se rozhodli ho hledat. Tak bych to asi nedělal. Já neříkám, A že ho můžeme máme najít hledat. No to neříkejte, nebo umřeme. Já Pojďte! jenom... Lepší, zachránila jsem život. Možná to je další vodítko. Když najdeme omylem, je to v pohodě, nesmíme ho Přesně hledat. tak. Nechci ho za žádnou cenu Vlastně hledat. nevím, o čem se tady bavíme. Přesně tak. Takže vlastně hledáme něco, nevíme, co je a chceme to omylem najít. Ne, nechceme to hledat. Já říkám, omylem to chceme najít. Ne, ani...
Chceme to nenajít. Omylem se nám může stát, že to najdeme, jasně, už tomu rozumím. Za žádnou cenu nechceme. Tak, za žádnou cenu nechceme toho. hledat, rozumím. Jo. A co třeba začít na tom pobřeží třeba něčím, co vlastně už třeba víme, kde najdeme a máme tam třeba jako nějaký... Hostinec u Frndis. Třeba, měl jsem taky na mysli jednu konkrétní dračici, která jako třeba o Zorxenovi toho víc než já. Počkej, my si tady samozřejmě bavíme o nějakým Zorxenovi žíravým. Ale draci nejsou. Já jsem draka nikdy neviděl, maximálně přerostlá liverna. Draci nejsou. No, tak to bude možná zajímavé seznámení, až se potkáte. Ne. No, jasně. Ne. Pan Brindal moc nevěří na tyhle ty bájný postavy. No, oni zase tak bájný nejsou. To říkáte vy. To říkám já. To je pravda. To je pravda. Shodneme se. To jde dobře. Takže my jdeme na jih? Jdeme. Mám si koupit nějaké speciální boty? Jdeme na západ a pak na jih. Můžu mít pantofle? Máš pantofle? Jo. Normálně jsme se, no, před 4 drama. 4 dny zpátky ve výprodeji. 1 stříbrný. Pravá kůža. Nevím z čeho, ale. Gnolí. Fakt? Nemám slov. Já vím, jsou dechberoucí. Takže plán. Nakoupit zásoby a vyrazit. Ne. Dobře. Musíme ještě zjistit, co se stalo s kapitánkou. Ty jsi u ní byl, ne? Domluvili jsme si, že za ní půjdeš. Byl. A? Už tam nebyla. Je to tak? Byla. A? No, jako... Trošku jí to zaskočilo, trošku byla smutná, trošku jsem přestala mluvit, poslala mi do háje. Ale jako dobře, nebo jako... Prostě to těžce nesla, nevím, no. Pak jsem se ho nechtěla bavit, pak narazil toho gnola, šel jsem na tu traveler party, že jo, jsem mohl. Ale rád bych asi věděl. No, A proč říkáte, že tam nebyla, nebo... Protože tam není. protože jsme tam byli. A ten dům vypadá jako, že tam už nějakou dobu nikdo není. To není dobrý. Není to dobrý? Díky průserem? Jo. Na druhou stranu, když tam není ona a ten dům je volný, tak by mohl být náš. Cutie. Já jsem si hodně četl o tom, když někdo vlastní dům. A přišlo mi to jako zajímavá příležitost na tom Byl jste v tom Urzinu, Cutie? byl. Takže už máte pozemek. Mám. Na velký Tak chodící vidíte. želvě. No, A k čemu ti to je? No, Když jsi úplně jinde. nic neříkejte. To je Dobře. tajemství mezi náma. Uvidíte, kdo se bude smát naposledy. Já. Jo. já bych jenom chtěl říct, že ten pozemek je celá ta želva. Dostali jsme celou želvu. Jo. Juhu, máme želvu. A Tom se tak jako nakloní, aby jako šeptal. Ale buďte v pohodě, on jí chtěl vzít sebou. Na vodítku. Tak aspoň to jsem mu rozmluvil. Když to má několik desítek metrů. Má nic. 20 na 20, Proto solidního byste mi měli být vděční. Mohli jsme to být má- normálně chodící dům. Kamkoliv bychom chtěli být, bychom byli doma. Já vám, pane Tome, samozřejmě děkuju, že jste nás ušetřil tohohle společenského trapasu. Můžeme se posunout až v movitých i nemovitých někam dál? Ne, tohle chceš je chvilku udivného dřevění. Dobře, tak budeme chvilku divit si, tak pak půjdeme za tou? Jak Když je? tam není. Já No, tady tak se není. podíváme, musíme tak, jestli je to důležité, jak budeme Tam je pátrat. Solomona. Slonolam? Jestli někdo bude vědět, kde je Sariel, tak on. Tak je to generál, ještě by to nevěděl. Ale, sakra. Tam asi nemůžu. Já půjdu. Asi povčeš, mě tam rádi moc neuvidí. Nevidí mě poprvé a neuvidí mě naposled. No, my bych chvilku vidět nemuseli. Počkám venku, ale půjdu s tebou. Podíval se na sebe. Okay. Obležte se, prosím. Jo, já nemám do čeho. Něco si asi musím koupit. To nic, já si to začnu. Ne, nechte si to, stejně tam bude horko na jihu. Zase takový horko Cutie, není. jde tam za měsíc. Nechte ho se obléknout, prosím. Zase Půjdem takový přes horko tam hory. není. Fakt? Teď. Už jsme tu cestu jednou šli, Cutie. A já již jsem docela nedávno. Nejdřív se musíme vrátit zpátky do království. A nemusíme jít za tím Solomonem? Prosím? Za tím Solomonem nemusíme ještě předtím? Neřešíme moje oblečení, se bude se chytáš tématu. Vnímej trochu modráků. Modrák. Cutie, to se mi jeví jako docela
Já se nevím, jak se jmenuje. No právě, se nevím, jak se jmenuje, tak můžu říkat modrák, to aspoň Tak nezapomene. po čtvrtý, prosím, tentokrát je to vaše. Dobře, tak po čtvrté a naposled. Moje jméno je Mistral. Nejsem modrák, i když jsem modrý. A to, že jsem modrý, vůbec není vaše starost, je to moje starost. A proč jsem modrý, taky není vaše starost. V pohodě modráku, my to chápem. Aj. Je to charakteristické. Varoval jsem vás už na začátku. Já samozřejmě chápu, že ve výšce 2 metrů jako některé myšlenky nemůžou být jako úplně jako chytitelný všema. Řídký vzduch. Jo. Každopádně vydáme se aspoň teda. Víš, já jsem nolamem, já si seženu něco na sebe. Udělali jsme na něj Jdeme dvě. si tady. A Modrák dál nás má se rád. přestaň bavit. Jdete s Modrá náma? klasika ignoruje samozřejmě. Jdete s náma? Okay. Pojďme radši sami. Já si myslím, že jako my jsme mohli třeba jako něco to, víš, jako, že oni... Já myslím, že Slunolam vás rád uvidí. Jo? Já se toho obávám, já bych takže se radši taky. potoulal po městě. Ten ještě úsměv na skoro postavě. říká, že ne. Cutie, ty se vyznáš v módě. Vy s Brindalem, vyberte mu nějaký dobrý A oblečení. to já bych mohl. Když jsem vybral ty pantofle za tak málo peněz, Jo. tak logicky dokážu oblíct ty našeho kamaráda. Pojďte, A Brindal bude rád, že mu budeš dělat společnost. já vás vezmu na bazar. A sakra. Povíte mi o té party. Woohoo! Okay. To vás Rozdělíte se teda na dvě skupiny. Část jde Brindal s QT vybírat oblečení a část jdete do držení polární záře, což je ta velká černá nebo černošedá spirálovitá věž, která vévodí městu. Vidíte tam ty malý okna, které jsou spíš jako vitráže, barevný malinkatý okýnka, jo, které jsou posetý po tady té věži. Nicméně přicházíte k hlavní bráně, jste samozřejmě vpuštěni dovnitř jako už mnohokrát a objednáte si audienci u Slunolama. Jste zhruba po půl hodině odvedený do vedlejší místnosti. Je to ne tak honosný trůní sál, jako jste měli u místní držitelky od vedoucí celého města vlastně, tý Lady Zetris Olios, ale je to trošičku menší místnost, ale je mnohem víc vojensky uspůsobená. Vidíte tam velký, mohutný stůl, víte, že je z masitýho dřeva a víte, že na něm je nějaká mapa Žorhasu. Nicméně za ním je docela mohutný trůn, který je celý udělaný ze zlata a na něm z podobného zlata sedí ten obrovský minotaur. Víte, tu černou srst, která mu takhle padá dozadu, jako kdyby vlála skoro až, když sedí. Má takhle opřený svůj velký meč. Jdeme dále? Ano, věčné duše, že? Ano. Jste zase zpátky. Co potřebujete? Scháníme kapitánku Sariel. Máme obavy. No, ta byla vyslána na tajnou misi. Sama se na ní přihlásila mimochodem. Takže bohužel vám nemohu říct přesné informace, kde se nyní nachází, ale nebojte se, myslím si, že s jejími schopnostmi bude v pořádku. Jen aby nešla za vlastní smrtí. Doufám, že to není náš případ. Nevím, nakolik víte, co se stalo během naší poslední výpravy, zhruba před měsícem. Nevím vlastně vůbec nic. Nevíte vůbec nic. Kdo byl Bavelin, víte? Ano, žoldák, kterého jsme najali. Jeden z těch, co jsme zajali v Ashgardu. Že byl v blízkém vztahu s kapitánkou Sariel, víte tež? Ano, trochu zvláštní, trpaslík s elfkou, ale kdo jsem, abych soudil? A že je Bavelin po smrti už taky víte? Nikoliv. Co se stalo? Padlo v boji s temným kouzelníkem, kterého sám pronásledoval už půl rok to byl? Nebo rok možná? Rok? Rok jej pronásledoval napříč kontinentem. A teď, když se nám podařilo ho společnými silami vypátrat, se ukázalo, že je příliš mocný. Rozumím. A jenom zásluhou Bavelina se podařilo nám ostatním utéct. Někdy msta není tou nejlepší variantou. Zřejmě. Zdá se. Chtěl jsem jen říct, že nevím, nakolik můžete svěřit detaily téhleté mise. Jen se obávám, že jestli to opravdu není akorát pokus o ukončení vlastního trápení. Jakým směrem se Bavelin a vlastně i tedy vy vydal při hledání toho čaroděje? Směrem k... Na jih. Ano, tam mířila i tajná mise Je tam kapitánky Sariel.
Je tam město, na jehož jméno si teď z hlavy nespomenu. Galgarat. To je ono. Trpělo útoky nemrtvých. Možná ještě stále trpí, i když myslím, že to je problém, který jsme tak jako mimo řečí vyřešili. Zkusím jí pro jistotu kontaktovat, zda je v pořádku a spojit se s ní. Děkuju za upozornění. Věčné duše. Potřebujete ode mě ještě něco? Kdyby se vám podařilo jí kontaktovat, mohli bychom o tom vědět? Jakým způsobem vám mám tu informaci předat? Předpokládám, že to uděláte dnes. Pokusím se, ano. Můžeme ještě dnes přečkat na městě. Dobrá. V hostinci 4 kouty? Ano. Dobrá. Pokusím se tam někoho poslat, pokud se mi ji podaří skontaktovat. Kdyby zpráva nepřišla, víme, na čem jsme. Děkuji. Ano. Je to všechno? Asi jo. Půjdeme? Děkuji vám, věčné duše. My vám. Ting. Zase ten velký meč. Zase se zamýšlí nad tou mapou jenom. Tak jo. To by bylo. Zapomněl jsem na něco? Takže asi opustíme. Ne. Ale nevypadá to dobře. Co myslíš? No, přijde mi jako moc velká náhoda, že by seriál šel takhle dolů. Myslím si, že šla pro jeho tělo. A ta mise jí jenom posloužila jako nějaký krytí. Jo. Jenže viděli jsme, co Nezlodan dokázal. Jo. A teď ten měsíc jsem o tom hodně přemýšlel a nejsem si jistý, jestli když seriál půjde pro jeho tělo, tak tam najde skutečně mrtvé tělo. A pokud jo, asi to bude lepší, ale nevím, jestli Příteli, můžeme žít s tím, že Bavelin je skutečně a definitivně mrtvý. Příteli, můžu vám s asi tak 70% jistotou říct, že za oživováním těch mrtvých těl stál ten kámen. Ten rituál, který měli provádět, byl rituál, který měl omezovat moc té duše uvnitř. A celý ten artefakt byl dělaný jako vězení a omezovač toho, co ten lich dokáže. Protože přestali dělat ty rituály, protože strážce si myslel, že to nic nedělá. Protože ono to, ano, na první pohled to opravdu nic nedělalo. Protože to, co ty rituály měly dělat, je zařídit, aby se opravdu nic nedělo. Veškerá nekromantická moc, která ohrožovala Galgarat, pocházela z toho kamene. Jo, to jako chápu, ale viděli jsme, že Nezlodan měl v té svojí ruce moc draka. A samozřejmě nevím, jak tohle funguje, ale říkám si, jestli tam takhle nemohl vysát moc i z mýho bratra. Nevím, jak to funguje. Nevím ani, co je zač, nevím, odkud pochází jeho moc. Je to moc, kterou jsem nikdy neviděl. Hledě ta rána rukavicí, kterou dával do země vždycky. A vytvořil tu silnou vlnu, která nás všechny smetla. Hodně jsem o tom měl možnost přemýšlet a myslím si, že nějakým způsobem prostě vysává moc. A pak ji využívá. Mám ta rána přijít povědomá. Já nevím, jestli mi přijde povědomá, ale minimálně to plivání toho té kyseliny, toho jedu, působilo tak jako od člověka, který mu se říká, nebo draka, který mu se říká žíravý. Ale to by tady modrák mohl vědět, jestli se dají vysávat takhle dračí moc. Musím, že jsem tam v životě neslyšel. Naopak jsem ale slyšel o někom, kdo dokázal dračí moc předat. Vzpomeňte si na Petra, který nechal Brindela chrlit oheň jako rudý drak.
Jo, to byla jenom taková úvaha, že si nejsem 100% jistý, že Babylon je definitivně pryč. Ač... Budu velmi rád doufat s váma, příteli. Já v to nedoufám. Já nevěřím tomu, že bychom se s ním potkali ještě ve stavu, kdybychom ho rádi viděli. Spíš se naopak bojím nějakého negativního pozůstatku Babylona. Ať tak či onak, odpověď budeme mít dnes večer. To jo. Máme celý den na to, abychom se připravili na cestu. Večer budeme vědět, co a jak. Buď budeme mít zprávu a seriál je v pořádku, nebo nebudeme mít zprávu a víme, že i tahle ta kapitola už je uzavřená. Asi se vraťme do hospody, Jo. počkáme na zbytek a pak se půjdeme připravit na cestu. Jo. Nicméně, mezi tím zbytek skupiny. Hledáte Brindalovi nové šaty. Wow, to jsi připravil. Druhý název kapitoly. A co chcete hledat přesně? Krejčovskou dílnu? Brindale, mně přijde, že v oblečení, které běžně nosíte, že dostatečně nevyniká vaše krásná tvář. Já bych navrhoval vás jít někam do jednoho stánku, který jsem tady viděl za ty 4 dny, co jsem tu byl. A obléct vás do něčeho trošinku zajímavějšího. Mluví tam z kůží. Promiňte? Z kůží. Co dělají z kůži? Myslíš s ní umí? No samozřejmě, vyložení kožaři. Jo, Jako doktor. to nevím, co je. Každopádně, pojďte prosím se mnou. A chtěla bych ho zavést prostě ke krámku, kde jsou jako skutečně kožaři. Lidi, co mají kožové věci. Budiš. Najdete určitě jeden stánek, kde jsi nechával i ty QT dělat svoje nové boty. Dále jsi to nazýval boty. Víte, že to je skutečně stánek na vedlejším menším náměstí. Je celý ze dřeva. Je to prostě taková malinkatá, ani ne chýška, prostě jenom takový otevřený stánek. Víte tam koženou plentu na ní. A vidíte, že tam je drakorozen. Jo, muž, který vypadá jako drak. Má trošičku nažloutlou kůži, nebo ty šupiny, který má na sobě. A víte, že zrovna trhá na cáry nějaký další kusy kůže, který tam roztrhává. Nejspíše vydělal z nějakého pratura nebo z nějakého takového zvířete. Nicméně tady ten drakorozen nemá ocas. Je to mohutný, velký, silný muž, jestli se to dá říkat, a trhá to tam. Má ostrý rysy v obličeji, ostrý šupiny, které takhle směřují dopředu. A když se kouknu jako kolem, vidím tam nějaký jako produkty nebo něco, jako, co by jako mi aspoň trošku řeklo, jestli je, není dobrý. Jo, vidíš tam nějaký šaty, který nosí tadyhle místní obyvatelé Asaria, ty divoký. A zřejmě by něco dokázal spíchnout, jo. Není to jako úplně samozřejmě kvalita, kterou možná by si představoval jako z království, nebo z centra království, ještě nedej bože. Ale tady pro místní žorhaský obyvatele úplně v pohodě. Dobrý den, dobrý den. To jsem zase já. Zdravučku. Dobrý den. Tohle to je můj přítel a jak vidíte, potřebovali bychom ho trošku obléct. Ale chtělo by to něco, aby byl trošičku živější. Nemáte třeba červenou kůži? Cutie. Bodnout jehnou do zadku. Cutie, odcházíme, Brindal se otočí a jde pryč. Ale proč pak? Vydržte! Něco prodáme, buďte. Ano, tak Brindale, potřebujete něco silného a pevného a pěkného. To je to... Barevného. Není, ne. A co byste rád? Nevím, podívám se jinde. Chtěl byste, ještě mi napadlo, nějaká parádní košilka, co třeba levhartí, co? Vždycky byste přišel do hospody a všichni, wow, kdo je ten štramák? Můžu sehnat. Brindal se tak podívá jako do dálky a... Cutie, nejde tvůj Mormander? Zkusím utíct. Otočíš se zpátky a vidíš Brindala, jak zdrhá před tebou. Je tamhle, proč mi utíkáte na druhou stranu? A běžíš za ním? A tady si zaběhnout to úplně nejrychlejší, nějaký první uličky, abych jako co nejdřív ztratil. Utíkáš za ním nebo ne? Za Brindalem, Já který snažím, ale mám pantofle. Okay. Takže co mi pantofle dovolí, Co ti tak... pantofle dovolí? Utíkáš za ním, hoď na skrývání, jestli ji utečeš. OK. 21. 21. Cutie, ty proběhneš nějakou uličkou, Brindal se tam zrovna mezi tím skoval za nějaký such a ty tam probíháš a začínáš ho hledat. Brindale, Nemůžu no zrovna. tak. Gepardí kalhoty, červený boty, zelený plášť. Není k nalezení, Brindal.
Vcházíš tam ty jednotlivé uličky, koukáš, kam vlastně mohl utíct. To nevadí, já mu to seženu a pak mu to donesu. Okay. A jdu se někde jenom podívat po nějaký drobný košili v co nejbarevnějším, nejšilnějším provedení. Co okay. hodně určitě najdeš pár dalších obchodů, které tady v Asáriu jsou. Hoď na investigation, když vyhledáš přímo košile na prozkoumávání. To je 6. 6? Bude retardovaný úplně jako... Co to dělám? Co se ti nejvíc asi zamlouvalo vlastně, byl tadyhle ten drakorozený, který tam jako měl koženou košili, ze který ještě čouhali někde chlupy a tak dál. Mohlo by to jako vypadat jako nějaký Levhart Jaguar. Pane, nemáte něco trošku něco, co oslaví krásu mladého muže? Bojovníka. A jak by to mělo vypadat? Víte, možná nebo... Vestu! Vesta to dělá. Vesta dělá frajera? Takhle utrhne od toho obleku. Vesta! Máte pravdu, to je mnohem hezčí, ale Vesta. Stejně ta barva. Mohl bys mi to zkusit ještě jednou s těma rukávama? Takhle to, Bogaťata to začíná takhle štelovat. Je to trochu tmavší na jednom místě? Ne, já bych chtěl něco barevnějšího. Víte, on je to vážně genius. Kdybych vám třeba... barvu? Zkusím sehnat. Právě, kdyby se sehnal něco opravdu krásně barevného, nějaké libé barvy, jako zelená, červená, fialová, modrá, všechno dohromady ideálně, ještě se žlutou. Já bych vám zaplatil. Jo, já seženu to. Tak já se zastavím večer jo, a uvidíme. Seženu. Jste laskavý člověk, já to věděl. Ty pantofle, tolik služby mi dělají. Jo, šáhne takhle, na zem tam je nějaká kytička, modrý barvy zem. Tam rozvázne. Já budu mít večer, jo, nebojte. Bude mít večer. Bude mít moc dobrý večer. OK. Chceš to schánit někde jinde, Cutie? Vidíš, že to evidentně bude barvit tady tím způsobem. Já mu hrozně věřím, ale i přesto bych chtěl víc oblečení, protože jenom vesta nedělá člověka. Takže můžeš mi... Mezi tím Brindale, co ty chceš dělat? Jsi zatím skovaný? Chci zatím, jako, až ti se jedu, chci začít hledat a ptát se třeba i lidí, kteří vypadají líp oblečený. Jasně. A hledám jako spíš přes nějakého koželužníka, možná, no hlavně jako... investigation teda. Kdo umí prostě z kůží. 14. Najdeš toho samýho. OK, najdeš? Potom, co se párkrát zeptáš po městě, zeptáš se většinou temných elfů, kteří jsou jako výrazně oblečený líp než všichni tadyhle místní obyvatelé, tak najdeš malej domek, který je obrostlej popínavou rostlinou, prakticky celý. Vidíš, že nahoře má malou zvoničku, ten domek, a venku je velký nápis na ceduli Chrabardovy nůžky. Můžeš vejít rovnou dovnitř. Uvnitř je člověk, muž. V tuhletu chvíli on vypadá takhle. Je vysoký, hubený, má velký plnovous, který je upravený, nejspíš z manikury na náměstí. Možná tam dělali něco jiného. Vidíš, že má na zdech pověšen textilový role, spoustu různých textilových rolí, které jsou tam jedna nad druhou. A vidíš, že uprostřed místnosti je krejčovská pana s tyrkysovýma šatama, docela pěknýma, a on do nich v tuhletu chvíli zaplejtá malý tesáčky a nějaký další zuby. Tak já zkusím šetrně, jako abych ho jako nevyrušil, protože mi jasně, že dělá nějakou detailní práci. Tak. Ano, pane. Půlčík. Co potřebujete? Šaty, vidím to. Jo. Co to bude? No, kdybych toto. Mám takový obrázek od jednoho. Vážně? No, jestli byste. Je to takový nápad od jednoho. Jo, to by se dalo. Bude to chvilinku trvat ovšem, pane. Brindal. Já jsem Chrabar, těší mě. Brindale. Brindal čajlístek, jo. Těší mě. Jo. No a potom, když tady vidím ty barvy, děláte i pláště, jako ty cestovní. Jistě, a to. samozřejmě, plášť zvládnem. Takový jako fakt konkrétní zelený, začal se jako rozhlížet, jestli náhodou tu barvu tam třeba neuvidím. Jo, najdeš tam podobný zelený barvy určitě. A hledám vysloveně jako barvu Travelera, prostě, která je prostě jako ten jeho kult. Jo, to určitě najdeš. No, tohle. Přesně takový. Jistě, plášť a tyhle ty šaty, to by se určitě dalo zvládnout. Zrovna tady mám teda rozdělenou tuhle práci, ale kolik jste schopný obětovat, pane? Peněz? To je zajímavá otázka. Já vlastně vůbec nevím, kolik to může jako stát, ale stalo se mi tohle poprvé. No tak jde o to, jak rychle to potřebujete mít. Tak řekněte nějakou cenu a já řeknu, jestli jsem schopný dát víc. S tím pláštěm, když se podívám, takhle si tě začne měřit palcem.
To nebude moc sládky, ale té práce tam bude hodně. Jo. A s tou kůží umíte trochu, jo, taky. Jo. Jasně, to bychom zvládli. Víte co? 25 zlatých a mohl bych to mít zítra večer? A když dám 30, Ráno? to zvládnou. Zítra ráno? Jo. Výborně, tak jsme dohodnuti, pane Vrindele. Okay. Tohleto mi tady zatím nechte a tady tu barvu jste říkal, že? Jo, tuhle zelenou, na ten plášť. Ano, Klidně, jistě. když ji do toho zapojíte někde, to by to, ale jako... Ještě mi tady chvilinku vydržte, já se vás přece jenom poměřím, toto není úplně dobrý způsob měření. Jako Tady se postavte. Jako, že jsem malej, nebo... Jenom, abych věděl, jaké máte přesné míry, pane Vrindele. Tam stoupneš, začne si tě měřit, trvá to nějakých 10 minut, než to celý změří. Jasně, Ale máš objednaný šaty. Máš mu na začátku půlku a půlku po dokončení. OK. OK. Cutie, ty hledáš teda další obchod. Co chceš hledat? Co nejvíc parády za co nejméně peněz. OK. Hoď investigation. No, pro zkoumávání. Teď to klapne. Vlastně hledáš sekáč. Asi jsem se ztratila s trojkou. Uh, Obešla jsem ten krám? Najdeš přesně, jako ten krám je samozřejmě to nejklasičtější. Najdeš pak ještě pár menších krejčovských dílen, který nevypadají, že by splňovaly tvoje podmínky. Přece jenom jsou to nějaký, buď to extrémní noblesa, přesně pro temný elfy, nebo je to přesně zase naopak něco, jako si teď už viděla na tom náměstíčku. S tady tím hodem, bohužel. To mám smůlu docela. Nic a nic, tohle tam prokletý městě není. Takže zdám své snažení očividně a na večer se pak půjdu jenom podívat do místní kožbotovárny. Koželužníkovi. Ano. Okay. Kožbotovárny. Nicméně, vrátíte se teda zpátky do hostince, Ano. kde se všichni scházíte. Co chcete dělat? Jsou tam lidi? Je tam pár lidí, kteří tam zrovna jsou na oběd, ale není to nějak plný. Zřejmě dost lidí ještě vyspává včerejší oslavy a tak se tady nevyskytuje. Brenda očividně zapadne. Hospodo, nemáte jako nějaký vývar, česnečku? Mám připravený zeleninový vývar. Taky mi prošťovák, poprosím. Jistě. Připravíme to pro vás. Někdo další? Pivo. Dám si čaj. Jistě. A nejsmradlavější sýr, co máte? Prosím. Dobrá. V pohodě, asi se Máme samozřejmě stolu, klasický výběr z obědů, nějaké vepřové maso, nějaké pratuří maso a tak dále, zeleninové talíře a tak. Něco lehčího? Ryby? Ryby máme také, ano. Tak nějakou rybu? Jistě, zkusím rovnou spěnou po čerstvou, jestli vám to nebude vadit. No, bylo by to super. On je takový jako, že asi na dietu. A on je hodně takový fajnový, no. Mezi tím se vyvlíknu ze svýho kabátu a přehodím ho přes Brindela aspoň. Celý vy se do toho Tady máte aspoň, než budete mít něco svýho. Dík. To je v pohodě. Tak jak jste pořídili? Kde je Sariel? Sariel. Sakra, jsem se fakt Sariel šla pravděpodobně na jih a shodou okolností šla do toho města, jak jehož jméno neustále zapomínáme. Shodou okolností, jasně. A... To je blbý. Garadros? Galgarat. Skoro. Jsem říkal, že Garados je něco jiného. Papíry před námi. Šla tam a Solomon se jí pokusí kontaktovat. Do dnešního večera by nám měl dát vědět, jestli dostane odpověď. To je ideální. Každopádně plán je, že zítra ráno vyrazíme na manažerijské pobřeží. No, zítra ráno vyrazíme do Ashgardu, potom do Felderwinu, potom přes Oldfield, potom ještě musíme projít zase bránama a pak až kontra nás, takže to je jako fakt počkej, to asi je cáštěka. Takže Ashgard, vyrazíme zpět Ashgard. Možná se nám po cestě podaří sehnat koně. Nebo Mormaudry. No po cestě jsme nechali v Belengardnu, takže... Ano, máte pravdu. Tam... Otázka, jak to tam teďka vůbec naposled se armáda stahovala. Taková dlouhá cesta. Víme vůbec, jak je to teď s válkou? Jestli probíhá nebo ne? Nebo jestli stále je udržován křehký mír? Možná bych mohl, tam byli jako všichni z celého světa. Jo. Hoď na inteligenci tadyhle v tu chvíli. Přece jenom ta cesta byla náročnější než Kovac si se o to postaral. 9. 9? Dostali jste se přes hranice v pohodě.
Nicméně Ashgard je tady v tu chvíli, což je pevnost na kraji Žorhasu, na hranicích s královstvím. Tak Ashgard je krynský, takže patří pod Žorhas, takže tam jste se jako dostali vesměs v pohodě na území království. Nevypadalo to, že by ani na jedné straně byly nějaký vojska nebo něco takového. Vypadá to, že se nějakým způsobem udržuje mír, ale co ty víš? No a spíš jakoby myslím přímo z toho konu, když tam byli lidi, tak jestli někdo jako řeknu, oslavoval válku, nadávali si tam, nebo byli v pohodě. Ani ne, tam všichni věřili v jednoho boha vesměs, a takže se tadyhle ty politické věci tam prakticky neřešily. Jo. No, asi klid, po cestě nějak se nic nedělo. To je jen u té druhé brány, když už jako se jde pak jako směrem na ten níh, tak tam byli docela drsný. Tam chodili, no tam chtěli vědět úplně všechno. Tělesný prohlídky, no jo, o tom jsem jednou slyšel. A tak proto nemáte oblečení. Proto byla ta díra v trenkách. Aha. To byla velmi důsledná prohlídka. Ne, já si to nepamatuju, byli jsme to byl docela dobrý den, ale trvalo to dlouho, strašně bylo strašně dlouho. Ale to oblečení říkám, to mi pak popálili až ten večer na té party. Pak jsme skákali do těch kruhů a jsem tady. No dobře. A nemůžeme taky skočit do nějakých těch kruhů? No já už asi tady nejím. Pokud... mi tu rádi. Ale tak zase zbytek mají rádi. Tak možná vyrazil úplně normální cestou prostě a vzal to buď pěšmo, koňmo, kombinací obojího a prostě se možná vyhejbal nějaký takovýhle věci. Přijde to jako lepší varianta, nebo ne? To se chození. No, říkali, že teleportační kruhy jsou v držení, ale Bůh ví, kam vedou. Já popravdě tako teoreticky vím, jak to funguje, ale... No jo, už je to zase ten náš chytrý Anthony. Je to pravda, už zase ví, co dělají teleportační kruhy. Ne, ale říkal, že ví, jak to funguje a jak jsme vás podezřívali, jestli vás někdo nevyměnil za jinýho, tak teď vidíme, že už zase říkáte, že víte přesně, jak něco funguje, tak jsme rádi. Chci říct, že byste to měli vědět taky, jak říká Brindel, už jsme jedním takovým kruhem procházeli. No ale to, že jsme do toho vlezli a vylezli jsme jinde, nehledě na to, že pokud vím, tak já jsem v tu dobu úplně nebyl jako při smyslech, respektive byl jsem spíš jako mrtvej než živej, tak... To zní jako zvláštně specifické. Ano, byl ve stavu mrtvosti, velmi. Několik týdnů, 2 týdny. Povedlo se mi zemřít, ano. Ano. Povedlo se, no vlastně. Oni to mají. Trpaslíci to mají trochu jiný, jo? Pro ně je to jako nový narození. A on zemřel stářím, nebo? Dá se říct, ano. Jo, takhle. Je to nový život. Je asi 80? Aha. Asi 80 let? To je mladík. Mě přežil milionkrát už. A tak to je furt ještě docela jako... No trpaslíka to je mladík. Prostě jsme se potkali s jedním čarodějem. Humor stranou, prostě umřel, byl zabit. Potkali jsme se s jedním čarodějem, kterému jsme vyhodili nějakou relikvii z okna lodi. Tu jsme utopili v moři a jeho to pak trochu naštvalo, tak si nás našel. A... Ne, to byl jiný, toho, koho jsme to vyhodili, jsme zabili, tohle byl jiný. No dobrý, ale tohle byl nějaký jeho kumpán. A pak tam byl ještě jeden takovej chlápek, který hrozně nenáviděl život a furt chtěl umřít a tak. A pak ho zabili temný elfové, když na nás zaútočili a nikdo jiný v tom neměl prsty. Ale to je jedno. Vy máte s tím jako zanikovat celkově nějaký trouble, to jsou tam zlomený hole, tamhle nějaký smrti. No prostě si nás našel a tak nějak se mu povedlo mě zabít, ale naštěstí můj Bůh Kord věděl, že mám ještě poslání, tak mě jsem vrátil. Dobře. A taky jsme zatraceně spěchali, děkuju. Já už tam poděkoval. Děkuju. A mi dlužíš prachy. Já vím. Mám to tady napsaný. Vám taky, jo, abyste věděli, tobě ne. Ne, já mám dost. A máš dost, jo? Akorát. Já bych pana Tuma nikdy bych ho nenutil, aby... 130 goldů mi zaď. 130 goldů. Antonymu 210 a QT 500. Všechno mám napsaný. Dobrá, jsme... Já koukám, jak jste... Většinou pohřby vycházejí levněji, každopádně. Občas jsme nad tím přemýšleli, ale pak jsme si uvědomili, že ho máme vážně rádi. Dobře. Ne, cutie, aspoň teda já si nepamatuju, že bych nikdy přemýšlel nad tím, že by bylo jednodušší pana Toma pohřbít. Já jsem každý Já jsem říkal levnější, nejednodušší. Levnější by to sice možná bylo, ale to není důvod nad tím přemýšlet, protože bez pana Toma by to prostě nebylo ono. Neříkám opak. Souhlasím. Já jsem dojatý, děkuju přátelé. 500 goldů. Teďka, když to slyším nahlas, tak mě to vážně bolí. Kde jsem ty peníze vzal? Víte, kolik parcel jsem mohl na té želvě
vytvořit na baráky. Mohl jsi si koupit důmy tady? Tak omlouvám se děkuji, že jsem umřel. Děkuju. Bylo to trošku netaktní. Jen tak mezi náma. Fakt jsem se bál. Sklep cool, ne? Ale už to dávno. Teď mě napadá, když si to Brindle takhle rozpočítal, neplatil, nepodílel se na tom i Peter? Na tom oživení? Ne, mydlinka. Mydlinka? Jo. Takže stejně někomu ještě dlužím prachy navíc. Jo. Mydlinkovi taky, ale to jsme toho neviděli, takže to ať si vyřeší sám. Každopádně, teď teda nakoupíme zásoby a ráno vyrazíme. Jo, ráno si jdu pro oblečení a můžeme vyrazit. To už mi připomíná, pane Brindele. Uteču teď z toho baráku. Jdu se podívat na svou vlastičku. OK. To už je večer? Bude k večeru, no, může být. Pokud nechcete tam ještě budu něco během stepovat odpoledne před tvořit. kámo. Chcete ještě během odpoledne někdo něco Dneska tvořit? bychom mohli nějaký ty vidláky zkusit jít obrat tady. Nezležím! Jo, asi půjdu nakoupit jako to, věci na cestu, zásoby samozřejmě zvládnete nakoupit. Zásoby pro sebe i pro Morbondra. Je to zvládnete najít klasickou cenu. No si zajdem, že jo, do řeznictví na náměstí přímo, přesně tam tak, už nás to je znají. nejjednodušší. A ty běžíš teda k tomu koželužníkovi. Jo, tam ten drakorozený je zrovna v procesu, kdy tam něco žlutýho, těžko říct, co to bylo. To tam tak jako se snaží natlačit do té kůže. Pěkná práce, páni. Vidíš, když to vytáhne na tebe, že je to ta vesta, která to byla původně, ale jako kdyby měla prostě fleky různých barev všude po sobě. Žlutej, červený. Červený je zřejmě krev? Asi jo, asi to je krev. Potom tam jsou další barvy, které můžou být kytek, který se tady dají v Žorasu najít, takže se tady toho dá najít velice málo. Jakým bys tomu dal hodnocení ze 7? Na jaké škále? Jakože... Maximálně 7. A čeho hodnocení? No, jako 1 až 7. Ale Jako Co hodnotíš? Jako kulervoucnost, nějakovost, nebo co? Jako krása a božstvost. Krása? -3. Ale drsňákovost? Není to ani moc drsňákovitý, jako prostě v tu chvíli, kdy to bylo kožený, tak to mohlo být docela drsný. Tady tu chvíli to vypadá jako, že někdo schválně ušpinil, i když docela zajímavýma barvama, vestu. To jsem přesně hledal, to je úplně perfektní. Jo, já jsem si to myslel. Dávám za to 1 zlatý. Služebníček. Nádhera, můžete mi to zabalit ještě. Jasně. Jako dám. Takhle to zaroluje dokola, jak spacák. Děkuju. Nádhera, jste opravdový umělec. Já to věděl, že nemůžete zklamat. Otázka, jenom aby to někde bylo řečený. Je to takhle umazaný jenom ze předu a záda jsou normální? Ne. Ze všech stran. OK, tak to je dobrý, že aspoň, že to je poctivý. Já už jsem si představil, jak je to umazaný ze předu a záda úplně čistý. Ale kouká na ten jeden zlatý. První vydělaný zlaťák. Ace gold. Za kvalitu se musíte naučit platit. Během toho, co QT odejde pro tu vestu, tak já bych chtěl zkusit v hospodě najít nějaký lidi, jestli se tam někdo nevěnuje nějakému hazardu, jestli nehraje karty, kostky, prostě. To zřejmě tady ten večer najdeš. Je to pár místních, zejména goblinů. Mezi nima je jeden ork, který tak jako rozdává ty karty. Nicméně ty malí goblini tam sedí okolo něj a vidíš, že hrajou něco zřejmě podobného blackjacku, že jeden rozdává, že se jako podívají. Tak přijdu k tomu stolu a chvilku je pozoruju a jakoby, tak jakoby nápadně, jo, že chci, aby si mě vlastně všimli a nechci jim do toho úplně vstupovat. Nekoukejte na mě. Jak to řekne, jak se na ně koukám ještě upřeněji. Další. On mě kouká přes rameno. Se otáčí na všechny ty své kamarády. Ten rozdávající. Můžete ustoupit, pane. A můžu se přidat, pane? No jasně, přisedněte. Někam sednu. Dobře. A čekám na svůj jasně, tak. rozdá ti taky 2 karty samozřejmě. Chceš to? Chceš karty? Máme karty. Klidně mi tam rozdají nějaký karty. Samozřejmě, že tady mám karty. Vždy připraven. OK. Teď poznáš pravý karban, pane. Tak. Takže jdeme hrát blackjack, jo? Ano. Můžeš na tom teď to bude divoký. Můžeš na stůl. Na té mapě. No, možná bude lepší. Můžeš na té mapě Můžu možná to otáčet, vydat na no? té mapě, samozřejmě. Velice dobrý. No víš, tu díváš, že se První umíme využení chodit. battle mapy. To mi připomíná ten puzzle, co jsme hráli. Jo, můžu? Jo. OK. Tak jo. 2 karty ti budu dát. Doufám, že to na tom bude vidět, ty karty jsou trochu... Jo. No, piková 7, vidím.
Piková 4. Křížová. Křížová, tak ještě. OK. 5, křížová, jo. Tak dávej ještě. OK. To je 7. Tak a během toho, čekej, to je teďka kolik, to jsem přes, viď? Seš přes, to je 12 a 11, 23 seš. 23. Tak se budu snažit pomocí Sleight of Hand. Budu chtít tu 1/7 prostě smíst pod stůl, aniž by se jako všiml. Okay. Mám nějaký performance, možná jako zkusím tam jako nějak něčeho strčit a schodit 1 kartu na zem. Okay. A šlápnout na ní potom, co spadne. OK, hoď na Slide of Hand. To je fail crit. Přesně, chceš takhle strhnout tu 1 kartu pod stůl. Samozřejmě narazíš do sklenice prvé, takže potom jenom vezmeš tu kartu a hodíš ji na zem, aby to nebylo vidět. V tu chvíli ještě někdo hej! Některý vytahujou díky na tebe. Tady se nepodvádí, mladej. A já chci... Já jenom když tohle vidím, celou reakci, já jsem tam v té hospodě nikam se nešel, tak k ním přicházím a říkám, pánové, v pohodě, tady můj přítel, tomu určitě jenom ujela ruka. Ork vstává v tu chvíli. Ne, jasně jsem ho viděl podvádět, jo? A já tomu orkovi říkám, to nebylo úmyslně, tady ten vedle mě, tak mi šahal mi do váčku. Já jsem se jenom ohnal a bohužel... A to není vůbec žádná pravda, vůbec na nic jsem nešel, díval jsem se na svý karty. Pěkně kecá. Chci ho přesvědčit. Měl bys jít, jo? Měl bys jít. A nebudem to řešit. Tak asi radši odejdu. Jdu pryč. Od stolu a koukám tam na ně a jdu. A jdu pryč. Okay. Dobrý filtr. Tak se daří. Dex checky mi očividně nepůjdou tyhle hru. Dobrá, chce ještě někdo něco večer vytvořit? Chcete si o něčem povídat? Brindal se nás tak jako jen tak jako cyklicky odejde na pokoj, chvilku jako dospí a pak jde jako zase dolů se něco najíst. A tak nějak se snaží jenom spravit a jinak jako... Já vždycky, když Brindal se jde jako prospat, tak já počkám třeba 20 minut a pak se jdu podívat, jestli tam spí jenom jeden Brindal, nebo jí tam spí tuhle noc spí jenom jeden Brindal, no aspoň ty části, co zvládneš tady tím způsobem. Já budu trpělivě vyhlížet, jestli přijde posouvat Solomona. Přijde pozdě v noci. Přijde až třeba okolo 10:22:13 podle časinek. A přijde menší temný elf v lehkém brnění, který... vy jste věčné duše? Jo, mluvím na něj Undercommon, to je pro ně jednodušší. Jasně, věčné duše, že? Jo. Mám pro vás zprávu od pana Slunolama. Pan Slunolomon vám vzkazuje, že Sariel se ozvala. Je zrovna na cestě do Asaria. Ta cesta trvá asi 2 dny, říkala, že je někdy okolo půlky. Co říká? Jo. Sariel je na cestě zpátky, je zhruba polovině. Zítra by tady měla být. Zřejmě, nebo pozítří ráno. Zítra nebo pozítří ráno. Ale žije. To je dobrý. Jsem spokojený. Děkujem. To takhle stojí, čeká dýško? Dejte mi do peníze, kluci. Proč? Jasně. A takhle mu šoupnu 2 zlatý. Děkuju moc krát. A odbíhá pryč. Pikolík, ty jo. -2. Není nic špatného na tom dát lidem to, co se zaslouží. Platit za kvalitu, přesně tak. Za ty 2 zlatý by tady vydělával měsíc. No. A teď na to nemusí měsíc vydělávat. Může jít taky na party, jako vy konec konců. To není špatný plán. Hej, ale ty největší strana neplatil nic. No. To bylo dobrý. Ale nemá na dýšku. A mám to nahoře, ne? Nebudu to furt s tebou tahat, že se to v těch trenkách blbě jako drží. A nebo to má u sebe druhý Brindal, ten měšec se zlaťákama. Jo, mimochodem. No 2 Brindalové teď máme. Ne, já prostě nemám žádný jaký druhý Brindal, si zase děláte ze mě jako legraci, jako se Ne, dobrý, já jsem tě teď chodil kontrolovat, když jsi chodil spát a vždycky jsi spal jenom sám, ale... Ale víte proč? Co to stalo? Ne. Víte, jak váš bratr byl taky 2krát? No. Já myslím, že víte! Já myslím, že je to na mě, jestli mi to došlo. Jeden, druhý, můj bratr, Sariel, 1, 2. Jakože... Když spolu tráví delší čas tyhle ty lidi, tak se evidentně rozdvojují. Jo? Možná to nějaká nemoc. Sariel, kdyby měli děti, tak jsou taky 2krát. Tak budou 4krát.
Protože oba jsou dvakrát, takže když by měli nějaký dítě, tak to dítě by se ty děti? dvakrát dvojilo a tím pádem by to dítě bylo 4krát. Wow. Musíme zabezpečit, že pan Brindal se nebude rozmnožovat. Je to tak, no. Je třeba to zařídit, no. Počkáme šusne. Asi jo. Jak se to dělá? Nevíš, jak se to dělá? Já nevím. Zjistíme. Ne, počkej, ale... hypnotizuje a úplně jako rutné, úplně jako naštvaný. Hele, víte, jak jste říkal, že potřebujete se naučit takový ten... Mohu? Je to jenom takový malý pokus. Identify. Identify? OK. Z toho samozřejmě vyleze, že je to kouzelný předmět v úzovkách. Je to kouzelný tetování. Jasně. A to kouzelné tetování dokáže vykouzlit Minor Illusion. V trochu upravené podobě. OK. Tak jo. Chcete vysvětlení, nebo vás to nezajímá? Čau. Toho, o čem mluví. Jo, my už to víme, Jsme dělali jenom prdel. Ne. Ne. Ne, no, a Ne. teď nám někdo dluží omluvu. Jo! Ne. Jo. Dobře, abych to nějakým způsobem zkrátil. Tohle ten obrázek, který tady máte, to je Teď ten... to nezajímá. Nás jo? Ale on, koukej tam, poslouchá. On se Jo, tváří, že poslouchá. nezaujatý. On jenom dělá, že je bručou. Nikoho jako nechce mluvit. Je Takže to to zajímá, jasně. kouzelný ingoust. A do prdele. A To je ten rameno. Je to ingoust... nebezpečný? Ne, naopak, dává vám to schopnost. Oj. Umožňuje vám to do jisté míry manipulovat se smysly ostatních, vyvolávat iluzi. Takovou upravenou iluzi. Iluzi vás, jak se zdá. Jo, vás, co z vás vyhazuje z postele a spí ve vaší posteli, mimochodem bacha na ní. Jak to zapnu? To bych měl vědět, jak to funguje. Nepoznáš to z té identifikace, je to spíš spojení s ním. Nicméně ty můžeš hodit na Arkanu, jestli chceš. Zkusím, no. 3. My jsme dneska V tu chvíli nedokážeš zatím říct přesně, jak to funguje. Myslíš si, že akorát to bude potřebovat čas, aby se s tím dokázal nějakým způsobem spojit, jo? Že to je jako kdyby se učil ovládat nějakým způsobem novou ruku. Mechanickou. Ať už to budete ovládat jakkoliv, jsem si jistý, že dřív nebo později na to přijdete, stejně jako jste přišel na to, jak ovládat vaše ostatní schopnosti. Myslíš, jako jak se nekontrolovaně stane nějaká náhodná věc a většinou tím jako ubližují lidem kolem sebe? Jo, tak Ale to bude dobrý. vy rozhodujete, kdy se to stane. No, to je sporný. Znamená se to, že mě někdo naštve. A to Ale, většinou rozhoduje někdo jiný. ale váš hněv umíte ovládat. No, dobře. Já bych to chtěl taky. My jsme měli třeba 2x QT. No, A teď ty to- máš taky to jako, někdo že spousta tu problémů. malůvku, ne? Tu mapu. Jo, ale když do ní šahám, tak mi to nic nedělá. A já myslím, že No to mi taky ne. u tebe se tomu neříká tetování, ale gravírování. Fakt? Můžeš nechat gravírovat? Můžeš? Můžu zítra? Můžeš? Tak já půjdu. Ale spíš A budu tady 2x. Ale spíš bys s tím počkal až třeba do království, tam to bude bezpečné. obávám se, že to Jdeš nebude první. úplně tak jednoduchý, jak si myslíte. To kouzlo, o kterém se teď bavíme, kromě toho, že je uvnitř toho obrazce, tak je taky uvnitř toho inkoustu. Takže Nechám si vytvořit můdro, pokud nepřijdete na způsob, Gravírovat. jak gravírovat. pokud nepřijdete na způsob, jak gravírovat inkoustem, což bych si hrozně rád vyslechl a podíval se na to, jak to asi tak uděláte, tak nebudete mít nikdy nic podobného. Ale vygravírovat to tam asi můžu. To asi klidně A můžete, ale připošu rozhodně to Anthony, jestli ještě chvilku bude můdro prodovat. to je v pořádku. Naštěstí to nespůsobí, že budou 2 QT, takže jsem v pořádku. Každopádně, Brindale, dlužíš nám omluvu. Jo. Na to. Když jste říkal, že jsme magoři. Až si s to tebe jsem děláme neřekl. srandu. To jsem neřekl. To byste měl pravdu, Magoři, možná jsme, ale my jsme si nedělali srandu, fakt jsme viděli dva Brindaly. Ale tak snad chápete, to dává smysl, ne? No chápeme, ale stejně nám dlužíš omluvu, protože jsme měli pravdu. Tak sorry. Ale Promiň, hlavně- pardon. Dostali jsme Omlouvám z se. Brindala omluvu! Životní úspěch! Ale to není všechno, pane Brindale, ještě díky vám. Díky vám, jenom díky vám. Jsme dneska vymysleli skvělou písničku. To je pravda. Jste fakt genius. Vymysleli jsme zatím melodii, To skvěle trochu přehánívám. ale vymysleli jsme zatím melodii a až tu píseň budeme Ne. veřejně šířit a publikovat, Nebudou. tak tam budou 3 autorská jména. Cutie, Amerikán a Brindal čaj lístek. Tam normálně jeblo. Ne. Regulérně. Ano, jistě, je to tak. A chcete ji slyšet? Ne, prosím, ne, všechno jenom to ne, děkuju. Dobře.
Tak 3, 4. Pam, pam, pam. Tím to začíná. Jo, my jsme ještě dál nepokročili. Byl jsem světové horší. Ne, máme pak Bylo nějaký to ještě myšlenky horší, dál, jak ano. by to mohlo pokračovat ta melodie, ale pracujeme na tom. Mě jste to štěstí to prospal, to jako většinu toho rámusu. Negativisti. Jo, kocové má výhody. No, takže tak, tohle jsme ti chtěli ještě poděkovat. OK. Je to fakt dobrý člověk. Je to skvělý hobby. Když jako se chvilku jako začnou řešit jiné věci, tak jako Brindal tak zkusí jako jít k Antonimu na chvilku a... Antony. Jako je mi to trapný, nebo... ty bys si nemohl s tím pomoct. Jako, ty taky občas, jo, něco děláš. Čaruješ. No, Ty jsi s tím pomohl. jakým směru? No kdybych to věděl, tak si pomůžu sám. A vy... To zapnout. Jo, takhle. Použít. Tak ty jsi ten Možná. učenec, ne? Když jsi učil. Pokud chceš, Antony, můžeš skrz noc strávit s Brindalem nějaký čas. Přesně tak a zkusit a to můžete prostě. určitě jako vymýšlet způsob, jakým on to může ovládat. OK, ano, to fajn, můžete dobře. zvládnout. Já mám jeden tip. Okay. Ošahávat ruku. Dobře, pojďte se mnou. Tak jo, děkuju. A půjdeme ke mně do pokoje. Mhm. Posaďte se. Je to teď trošku teoreticky. Můžeme to přeskočit. Ne, protože základy jsou důležitý. Magie je komplexní věda. A sakra. Magie je komplexní. Toho pokračuji, já budu dovolí. Představte si. Au. Magie dělá to, co chceme, aby magie dělala. Pokud proto máme správné prostředky. Vy už ty správné prostředky máte. Nějaký forek, asi od Travelera. Dá se říct. Ale ten forek je ve skutečnosti velmi mocná věc. Mnoho kouzelníků pro tohleto tráví mnoho let studiem, přípravou, používají proto různá gesta, inkantace. A my stačí pitomý obrázek. A vám stačí, tak jak jste to pojmenoval, Pitomý obrázek. Představte si, zavřete oči. Na malý moment, zavřete oči. A představte si, podívá na tebe, OK. představte si, že jste na 2 místech najednou. Jak? Jako kdybyste se na mě díval zprava a zleva. A jak to mám udělat, že mám zavřený oči? Vizualizujte. A sakra. Představte si sám sebe. Dívejte se sám na sebe, jako když se díváte do zrcadla. Jako kdybyste se díval do zrcadla, ale před sebou. Kde nemáte žádný zrcadlo. Kouká na tebe přímo. V pořádku. Koukejte se třeba na mě, ale představte si, že přímo přede mnou stojíte vy. Dobře. Zkouší úplně zapojit. Soustřeďte se. Soustřeďte se. Už? Skoro. Bude daleko roztykaný jako... Okay. Zřejmě to je těžký, Brindale, se soustředit. Minimálně s touhle kocovinou, kterou ještě furt máš. Nepodaří se ti vyčarovat zatím tu minor iluzi tadyhle tím způsobem. Ale tu menší iluzi teda. Ale můžeš určitě jako pokračovat v podobném tréninku celou noc, pokud chcete. Hoďte teda oba dva na Arkanu. Wow. Tak u mě to je 6, u ní přirozená 1, Okay. takže absolutní Vlastně neúspěch. těžko říct, jak Ale se je to ovládá. 8. Jedna je jedna. Stále je to málo. jedna. Je to jako těžko říct, kdo to dělal. Je to takhle jednoduchý obrázek, ale má v sobě magickou sílu. Jakým způsobem se to dá zapnout? Jako, těžko říct. Musí to být někde uvnitř Brindala, ale... Jakým způsobem, jako, ještě Brindal není úplně spolupracující půlčík. Jo, prostě samozřejmě nesnaží se úplně jako, i když teďkom bych chtěl, tak... To já jsem to nejde. někdy mohl slyšet o jako magických tetováních předtím. Hoď na historii. Aha. Už je hezčí, to je 18. 18. Ano, slyšel jsi o magických tetováních. Slyšel jsi o různých magických tetováních s různýma schopnostma. Slyšel jsi o magických tetováních například, které jsou z drahých kamenů, které přímo zlepšují buď to nějaký fyzický nebo mentální vlastnosti člověka.
Nicméně to je automatický, to funguje hned, alespoň podle toho, co jsi slyšel. Vlastně to dostaneš, dokončí se to tetování na tvém těle a hned získáš tu schopnost. U Brindala, když to bylo kouzlo, který se naučil nově, to zřejmě tak fungovalo taky. Těžko říct, bohužel, v jakém byl Brindal stavu, když to tetování dostal. A jestli k tomu dostal manuál, alespoň jako trošku pár slov. Na trenkách. Řekl bys, že ta chyba je spíš v něm, než... OK. To je šok. Neříkej mi to, prosím. Neříkej to nahlas. Bude to chtít ještě cvičit. Dobře. Ale jsem si jistý, že dřív nebo později se k tomu dostanete a přijdete tomu na kloub. Pokračujte v tom, co jsem vám říkal. To jsou základy. Tohle to se učí. Já jdu spát, dobrý, díky, dobrou. Mudro prdění ukončeno. OK. Ještě někdo něco večer? Tom Chcete dokončovat? svojí aktivitu před spánkovou novou. OK. Já se nabalím dáreček a nakrmím zvířátka. Šláfen. Pokud nikdo už nechcete dělat, zase strávíte noc v teple asárijského hostince ve 4 koutech. Ráno se probouzíte, začíná lehce mrholit, je tam malinko mlhy na tom náměstíčku. Moc lidí se tam nepohybuje. Jsou tam většinou jenom nějaký místní obchodníci, který tady v tu chvíli, některý mají ryby, který zrovna asi nalovili, některý mají nějakou zeleninu, kterou možná získali z těch hnusných polí tadyhle v okolí Asária, ale není tam moc zvěře. A vy se můžete vydat na vaše dobrodružství, můžete si dát snídaní, co chcete dělat. Já bych zvolně si skočil pro to oblečení. Pochopitelně, vezmu si svůj kabátíku. Jo, to je v pohodě. Dojdeš k chrabardovým nůžkám a samozřejmě chrabard tam v tuhletu chvíli, když tam přicházíš, tak vidíš, že dotahuje poslední nitku na tvým pláštíku, na jeho ukotvení, na to, co se dává na krk, na to držadlo. Pan Brindal, mám tady pro vás přesně, co jste chtěl, podívejte se. Můžeš to popsat asi, jestli chceš, co teda připravil. Je to poměrně jako komplexní, samozřejmě ten základ, to jako nejvíc dominantní je takový ten klasický cestovní plášť, který Brindal nosil vždycky, jenom dřív byl jako modrý, vojenský, teďka je právě v té asi taková brčálová zelená, bych řekl. Je to taková, no, nějaká což je zvláštní. barva toho patrona Trevelera. Pod tím má tmavě modro-zelenou, jako fakt docela jako uplou košili, poměrně dominantní pásek, na kterým očividně asi něco jako chybí, že by tam asi jo, je tam jakoby jenom nějaký mechanismus, nějaký to jako uchycení, ale očividně tam by měla být nějaká přeska nebo nějaká ozdoba, která tam zatím není. Kožený kalhoty, které jsou kombinované z takových jakoby jak to říct, vrstev kůže, takže jako je to víc barev tmavý, hnědý, různě nakombinovaný. Na levý ruce má normální nátepník, který nosíval vždycky, teď je neměl, ale prostě jako normální, řekněme, obyčejný, nějak extra zdobený nátepník. Ale na té pravý má takovej mnohem větší, který je částečně rukavice a přechází mu až jako po loket. Takže ono vlastně s tou košilí, to je poměrně celý zakrytý, takže tu pravou ruku má takovou celou zakrytou. A potom, no, to je tak nějak vlastně jako asi všechno to dominantní. Takže takhle přijde Brindal oháklej zpátky. Žádná divočina, koukám. Jak? Praktické věci. Ale aspoň už mu nekoukají bradavky, můžeme vyrazit. Vypadá to dobře, Brindale. On mi to tam vymyslel jeden nějaký, by si pamatoval jméno, no ale prostě nějaký ten taky následovník Trevelera. Šikovný chlap, dobře chlastal, pak to tam nějak načmáral. To bylo, myslím, že potom, co mi to zapálili, možná proto mi to kreslil. Asi jo. Jo, to by dávalo smysl. Ale vypadá to dobře. Jo, Šikovný chlap. tak asi to chtělo změnu. Jo, taky jsem jí Tak navrhovala. nemám to. Dík. Ale vám můžu klidně jako nakoupit, pane Tome. Já jsem spokojený s tím, jak teď vypadám. Taky by to chtěl trošku Nepotřebuji. osvěžit, no, ten outfit. Ne, já si myslím, že vypadám velmi dobře. Ano. A představ si, jak by to bylo komplikovaný, kdyby třeba, když jsme naposledy zachránili Urzin,
tak tam určitě jsme jim pomohli, že jo, zachránili jsme obou bary a určitě se tam o nás vypráví, jak jsme to zachránili celý. A malujou tam naše podobizny, jak jsme vypadali v tu chvíli. Tak aby nás nepoznali. Právě, kdybychom se teď převlíkli, tak by ty jejich malby těch lidí, kteří nás vlastně malovali a zachycovali v těch pozicích a v těch, jak jsme vypadali Chudák tenkrát, pan Brinda. tak by to právě vypadalo úplně jinak a ti lidé by mohli být třeba i naštvaní, kdybychom najednou takhle jako všichni měnili náš outfit. To je velmi moudrý, velmi moudrá věta. Já bych nerad tyto umělce naštval, takže... Tak chytrý, tak já vám teda nebudu nic kupovat. Prosím. Okay. Já jsem chtěl jenom dodat, že u toho Chrabarda jsem v podstatě nechal veškerý ty cáry. Jediný, co jsem si jako schoval, a ještě jsme třeba požádali, jestli by mi to nedal do nějakého jako pytlíčku, a to byl ten zbytek toho mýho vojenského pláště. Tak ten jsem si jako sebou jako schoval, jenom jako, že to... Ten zbyteček takhle dlouhý asi. Co zbylo z toho ohřelýho pláště. Jo, tak to jsem si jako schoval jako takový jako vzpomínkový artefakt. Nemohlo mě ještě zůstat nějaká látka z toho, když jsem šel... To zbyla určitě, to zbylo docela dost. Bylo dost docela, já jsem toho bral hodně vlastně tenkrát. Ano. Chcete něco tvořit teda? Nebo vyrazíte na cestu? Já bych vyrazil za tu seriál, nebo aspoň bych se šel zeptat, jestli to je. Fakt bych ji chtěl vidět, že je v pohodě, že nebudete žádný kraviny. Chcete ještě počkat na seriál? Určitě. Můžeme počkat ještě na seriál. Ale dneska by měla dorazit, ne? Dneska ne. No, buď dneska nebo zítra. Tak se pojďme zeptat. Budeš? Jako známý, ona chodí docela rychle, když chce. Rozumím. Můžeme se jít zeptat na bránu, jestli přišla. Je tady jenom jedna brána? Je tam několik brán. Je tam několik. Městě. Tak můžeme jít k ní domů. To bude asi jednodušší. Nebo tam. Nicméně teď je poměrně brzo ráno. Jo. A přijdete k ní samozřejmě a tam je zavřeno. Vydržme do odpoledne. Takže už ale dneska nevyrazíme tím pádem. Zase ne. Ale to vlastně až tolik nevadí. Jo, můžeme nakupovat věci na pláž. Ve finále až tolik nespěcháme. Cutie, na té pláži budeme fakt za měsíc. Když to půjde dobře. Já bych řekl, že tam, kde je pláž, jsou drahý do bažin, věci. protože půjdeme kolem Urzinu pravděpodobně. Podle toho, kde bude zrovna chodit. Plážový kceně jako přírůstky, jak tomu říkám. Vysokohorská přirážka, ale s mořem. Plážová přirážka. Plážová přirážka to bude. Cutie, teď mi jen napadla jedna věc. Ty jsi odesílal tu svoji žábu do Urzinu. Vy jste byli v Urzinu. Už víme, co to je? Bohužel ne. Vypadá to tedy, že ta žába se evidentně zdržela. Evidentně pošta v této zemi nefunguje vůbec dobře. Ono pošty obecně nejsou zrovna jako úplně Zatím dobrý nedošla. produkt. Opravdu mě to také vyděsilo, byli jsme tam docela dlouho. Hoď na vhled. Hoď na persuasion nebo deception, co se hodí. Na přesvědčování nebo lhaní. Já říkám, že nedošla. A já hážu na... Hled, insight. Insight. 16. Lže? Asi zřejmě, co? Crit fail. 100% lže a jaká pošta vlastně by si tak čekal z její odpovědi? Že nejdřív se zamyslela, když se mluvilo o poště, ale jo, pošta! A hned ti začala odpovídat. Aha. Cutie. Já jsem se po ní ani neptal. Ne. Neptal. Funguje něco jako pasivní insight ještě pořád? No, zřejmě ano. To je můj pasivní insight je 16 totiž. Jo, to by si taky slyšel. Ale tak teďka, když už jako tušíme, že jako začíná lhát, tak asi jsme na to obezřetnější. Ano, přesně tak, přesně tak. To prostě teď už ti to neprojde. O co vlastně jde, přátelé? No to víš. No právě, že ještě nevím, no. 2 žabičky. K čemu žabičky? Jako živý? No, ona má ráda jako mazlíčky. Slyším, že kolem ní furt něco lítá. Třeba ten Tim a ten. Jo. Co pojde. Tím je dobrý. Tím je dobrý. Tím je dobrý. Mám pocit, že to je super charakter. K čemu žábuj, to je zvíře úplně k ničemu. To je jedno. To není pointa. Pointa je, jasně, že Cutie zapomíná krmit věci. Ať už jsi živý. To je k tomu špatnému vaření. Vy jste jasně, ne? Jo, jasně. No ne, zaplať mu ne. Dobře. Neskákej do toho hlavně. Jednou takhle třeba právě zapomněla krmit velblouda, protože to někdo neřekl. To je stará historka. A to je jedno. Měla 2. Nikdo mi to neřekl. Omlouvám se. Pointa je, že když jsme jí to připomněli, tak se Cutie asi podívala na žáby. A ze 2 žáb byla jedna větší. Ta druhá tam nebyla. Takže jedna snědla první. Došlo. Druhou. Asi, ale Cutie nám to neřekla.
My, když to zkrátím, my když jsme tu věc viděli, původně Blob, jmenuje se žabičku, Blob. tu věc, podívá úplně vražedně se na cutie, Toho bloba. Bloba. Věc. No povídejte. věc. Tak, měla 2 oči jako žába. Měla 2 oči na tykadlech jako bůh ví co. Měla chapadla, vůbec je tam nevešla. Vypadalo to hodně nebezpečně. Kouslo nás to různě do ruky, mlátilo, chtělo to, nevím co udělat, ovládnout svět, fakt to vypadalo zle. No a to je vlastně všechno. Prostě je to fakt jako šílená věc. No a co je my teda s tou jsme to poštou? chtěli zabít. Ano. A QT to poslala poštou do Urzinu. Dobře. Ale Skutečně to nepřišlo do Urzinu. poslala to do Urzinu a úplně tě rengenuje. Ty se nesměje, ale já takhle nemůžu lhát. Ono asi cítí, že Brindal tě prokouk už na začátku toho, když jsi mluvil o poště. Dobře, nebyla to pošta. Právě. Řekl jsem takový tý starostce, jestli by se o to postarala sama. Cutie, kde je teď ta krabice? Nemám nejmenší tušení, kde je ta krabice. Kde je Blob? Nemám nejmenší tušení, kde je Blob. Je to nebezpečný? Není, Blob je kamarád. Je to kamarád? Když se uptá vás, je to kamarád? Ublížil někomu? Bylo to takhle velký, z takhle Babylinovi. malý žáby, ubližovalo to lidí. Hoď na přesvědčování nebo lhaní, co se bere a vy Přijnou hoďte oba dva na kostku. Použij dice tray, prosím tě, ty hážeš strašně mimo. Je to, Hodil jsem 1, ale jsem hobbit, takže přehazuju. Insight je na wisdom, takže 16. A cože to bylo? Deception nebo A je Persuasion, to podle toho, co... 17. U tebe určitě Deception, jako nebudeme tady z toho dělat velkou. Mám 16. 16? 17. Oba dva ví, že lžeš, že nevíš kde. Ale já fakt nevím, kde. Kde naposled si viděla Bloba? v čem? Bylo to v tom městě samozřejmě, kde jsme naposledy viděli Bloba. V čem byl? V krabici. Mimo krabici? Tak asi mimo krabici. V tom Je fakt, příběhu že je jsem ho moc neviděl, krabic. když ho Anthony dal do krabice, do které se nedalo vidět. Aha! Takže naposledy jsem ho viděl mimo krabici. To sedí. Schrödingerův blob. Ne. To je. Takový Víš, oni mi mudroprt. zatavili Bloba do velké krabice, kde měli jenom 2 díry na dýchání. No. To bylo fakt 6. nefér. Bylo jich tam 6 za prvý. A kde ten blob teda je teďka? Kdo ví? Já ti to řeknu, moje teorie. QT někam poslala vražednou chapadlovou věc, která roste. Asi do přírody. QT prostě asi někam ven? Do té vody? Do toho jezera určitě bych nepouštěl takový monstrum. Takže jo. A ji pustila. Ne, ne, My jsme zabili celý. já Pane jsem to Bože. vážně neudělal, ale Co z toho vyroste? já jsem to neposlal do toho jezera. A kam teda? Vedle toho jezera. Byla tam taková tůň. A on na mě smutně koukal těma 6 dírama. A bylo to potom, nebo předtím, co ti kousal do ruky a udělal tam ty velký díry. Mě nikdy nekousnul, jen tak jako něžně požužlával. To byl takový přátelský hášteření, když jsem ho nekrmil, tak mě asi požužlal, ale no tak, když někomu neublížil. Takže Babylinovi. Takže někde... Ale Bavelin do něj praskl, rozbil mu klec a ublížil jemu. Až potom, co mu ublížila ta věc. Ale on na ní takhle vyskákal a šel na ní s mečem, to už si to nepamatujete. Pěkný hovno. To je Viděl tak. jsem naprosto jasně, jak Babylin jenom přišel k té kleci. Pane, to místě jste říkal, že máte takovou tu schopnost uklidňovat lidi. Hele, můžu si jenom... Nebudu to zkoušet. Já vás jenom přeruším, já jsem člověk se do obrazu. Ano, modráku. Byly 2 věci a z té věci byla jedna a ta věc byla nebezpečná. A vy jste prostě teďka někde u Urzinu, je to tak? Tak jste pustili tu věc ven a ta věc tam prostě teďka je. A Urzin už třeba vůbec nemusí existovat, je to tak? Ne, nebylo to Urzin. Urzin, ne? Tam, kde jsme tě našli. Jo tam. A to tam místo dole. stojí za zapomenutí. Ne? Pokud jsi šel třeba v průběhu toho večera si odskočit na toaletu mimo tu hospodu, Tak to můžu být fakt rád. tak ty můžeš být poměrně rád, že to přežil. Tak jsem hodně rád. A takže teďka někde tam nějaký blob, který je trochu přátelský a taky trochu nepřátelský. A Ne, někde prostě u té vesnice nějaký nezodpovědný tvor Jo, jasně. vypustil monstrum. Mám to, chytám se. Já bych to nenazval monstrum. Je to monstrum. Vy jste monstrum. Vy jste mu rozuměl? A vy? Ne, já totiž nemám schopnost mluvit se zvířatama. Aha. A jak vy to víte? Já to furt říkáš? Furt si povídáš? Co? Povídala jsi s ním? Odpovídal ti?
Nechtěl se mnou bavit. Takže to nebylo zvíře. Nebo se mnou nechtěl bavit. Ale motáme se v kruzích, no tak pánové, pojďme se bavit o tom, jaký si koupíme plavky. Nějak prostě postupně, jakože nějakým. Pojďme se o ničem jiném, pojďme se ještě, jak jsme řešili tu krvou magii, to vlastně nebylo, ještě tam nás zajímá jedna věc, co jste zkoumali. Jak se na to mohli vzpomenout? To je teďka jedno. A já si hodím tady za 30 na přesvědčování, že jsi kryt plus 10. To No přesně, to nechme takhle. Já vím, zákonný. Ano. Nicméně čekáte teda na Sariel. To je ta pointa celého odpoledne. Jo. OK. Sariel, pokud čekáte skutečně, než ona chce dorazit, tak dorazí zhruba ve 2 v noci. Chytíte ji prakticky hned u jejího domu. Přijede na Moorbounderovi, na tom jejím obrněným velkým kočkovitej šelmě. Moorboundero je kočkovitá velká šelma s velkýma tesákama bílejma takhle dopředu. Má tam velký zářivý brnění na tom Moorbounderovi. Ona sama je taky oblečená v zářivém brnění, nicméně má přes sebe přeházený různý hadry, aby nebyla vidět, aby to brnění nezářilo právě v měsíčním světle. A přijíždí ke svým domu, vy tam už čekáte, nebo snažíte se alespoň jí hlídat. Ahoj všem. Kapitánko. Sariel, jsi v pohodě? V pořádku. Byla jsem v Galgaradu. Proč? Proč děláš takový blbosti? Byla jsem tam poslána na tu misi s nemrtvými. Chtěl jsem zjistit, co se tam přesně dělo a co se stalo přesně s Bavelinem po tom, co jsi mi říkal. Jeho jsem nenašla. A nenašla jsem tam vlastně, alespoň v tom, co jste popisovali, v té kryptě nebo v tom chrámě, prakticky nic. Nemrtvé jsem ovšem našla. Celé město bylo mrtvé. Byly tam jenom chodící zrůdy. Mrtví lidé. A takový ten, co to bylo? Co to Strážce. měl chránit, ten strážce, zakopaný Strážce barák. temné hvězdy. Byl tam? V té jeho Nejhodnostnější vile, barák. v té vile se ještě svítilo, ano, to je pravda. S ním se nemluvil. Nedostala jsem se skrz ty armády nemrtvých. Jo, tak. Skutečně jsem jenom běhala okolo a snažila se z toho získat všechno, co jsem mohla. Co se týče informací. Vypadá to, že jejich poslední bitva přišla ten den. Omlouvám se, jsem unavená. Chcete alespoň na čaj na chvilku? Asi jo. Jo. Pozvu vás dovnitř. Jo. Víte, že potom mohla tam být několik týdnů evidentně na svoji výpravě. Tak celý ten její dům je dost zaprášený, dost špinavý. Ona tam jenom rozsvítí pár loučí, no, pár světel, svíček a začne stavět na čaj. Asi teda v pohodě, už nebudeš dělat takovýhle kraviny. Slib to. Jsem v pořádku. Neudělal jsem nic zbrklého. Byl jsem skutečně jenom oblídnout situaci v Galgaradu. Dobře. Nebojte se o mě. Zvládnu se o sebe postarat. Víš, že se o to nebojím. Díky, Brindle. Brindle se podívá jako na ostatní, jakože... Prostě jenom, by se to dělala, jako byla si rozrušená na tom začátku, když jsem ti to řekl. Co to máš za čaj? Brindle, chápu to, že se bojíš, ale musíš mi věřit. Já to zvládnu. Jo, v pohodě. Je to jen tak. Zajímalo. Co je váš plán? Jen to nemluv, já si to moc nepamatuju. Jako znám cestu. Chceme nejdřív řešit to, co jsme si naplánovali, nebo chceme nejdřív řešit to, co jsme teď zjistili, že vzniklo? Blobé. Jo? Nemůžeme řešit všechno, znáš jako tvoje poslední jako spory se mnou, jo? Já Jako tomu nemůžeme rozumím. zachránit celý svět, Ano. protože si soustředit důležitou věc. Musíme Jo, zabít to je toho v pořádku. parchanta, který tohle a ty Jasně. nemrtví a Bavelina prostě poslal do hrobu. Jo, Nemrtví neposlal do hrobu, jsou mrtví, no to je jedno. ale vlastně chybu napravit můžeme. Můžem? Víš, kolik času můžeme jako strávit hledáním nějakých chapadlových věcí prostě v džungli? Nebo v lese, nebo co to jako prostě tam v tom kolem toho jezera? Nehledě na to, že on to nakonec jako nemusí být tak nebezpečný. Že to být monstrum, ale furt to může být malý. Nebo to může být hrozně velký, tak potom pak uslyšíme a... nevím. Dobře, děláme to jinak. Kapitánko. Víte, že jí pomalinku padají Okolí- oči, jenom je taková unavená. Okolí vesnice... Jak se jmenují?
To mám těch papírech vedle. Já to mám v Roll20. U Sorousípského jezera je gnomská vesnice. O tý asi o ní víte. Ano, myslím, že jsem o nich slyšela. Kousek od ní se stala taková nehoda. Uteklo tam neidentifikovaný monstrum. Prosím? Jo. Neidentifikovaný monstrum. Jakým způsobem uteklo? Co se tam stalo? Zdá se, že náš přítel měl slabou chvilku a v nestřežený moment byl přeprán tímto monstrem. Rozumím. Měli bychom ty nebohé bytosti varovat. Ovšem, oni nejsou úplně pod Krynskou dynastií. Nejsou, ale myslím, že se zasluhují o to, že v Asáriu kvete obchod. Je to pravda, ano. Ano, měli bychom je nějakým způsobem informovat. A že to má rádo sušenky. Cutie. Jsem jenom slyšel, že tak. Cutie, já s tebou potřebuji něco probrat, pojď. A táhnu Cutie ven. Okay. Dobrá, zkusím to zítra vyřídit. Budu mít schůzku s Lady Olios. A zkusím předat informace. Když tak se o to postarám sama alespoň o varování té vesnice. Děkujem. Rittangle se jmenuje. Ano. Si vzpomínám. Výborně. Ano. Jste lepší než já v tomto směru. Děkuji. Se podívá udiveně. To je co říct. Bych udělala, kdybych tam byla. Tak pokud by to šlo, ne, že bychom obyvatelům Rittangle něco dlužili, ale pro klid duši bych byl rád, kdyby Zkusím byli se o to bezpečí. postarat. A co se týče Brindale, mě a problémů tady, skutečně se neboj. Budu se držet zkrátka. Budu dělat, co budu moci. My ho pomstíme. Nemusí se bát. Děkuju. Jdeme po něm. Děkuju. Vidíš, že je stále ještě smutná, ale nějakým způsobem se snaží jako zabalit do svojí drsné schránky, aby to neřešila a snaží se ti to dát najevo. Hlavně žijte. Podátilku. Vy také. Hodně štěstí, věčné duše. Děkujem. A I vám. omluvte mě, jsem skutečně po dlouhé cestě unavená, půjdu se vyspat. Dobrou noc. Počkáte na mě venku, ještě bych chtěl jenom tady chvilku. Vyřešte si, co potřebujete. Něco. Počkám, všichni odejdou a to. Co slovo odejdu? No víš, já jsem jenom... Mrzí mě, že jsem tenkrát nevěděl, že tady berete i přes polní. Že jsem se tenkrát vrátil, když bych byl asi dezertér, ale no. Jen jsem ti chtěl vrátit a Brna tak šáhne do váčku a vytáhne kousek vlastně čepele. Mhm. Když jako Sariel vytáhla dřív čepel, tak měla na ní zvláštní jakoby chybějící kus a to je přesně on. No a chtěl jsem jenom říct asi s Bohem, Ty nevím, jsi ho měl celou dobu, Brindale. jo. Tak nějak Nevěděl jsem, že to pro tebe tolik znamenalo. přežili jsme jediný. Prostě Je mi líto, Brindale, všechno, co se stalo. Ať už to bylo naše rozdělení, nebo... Vlastně teď to vidím, to, co se stalo s Bavelenem. Omlouvám se ti za to, co jsem ti způsobil. ne, ty nic nespůsobila, to vůbec, to jenom já, no prostě chci zatím udělat, no. Teď by se mi hodil Antony. Čáru. Chtěl bych prostě Rozumím ti, Brindale. otočit Rozumím stránku, ti. pokračovat dál. Je to tak lepší pro oba. Prostě. Opatruj se. Ty taky, Brindale, a snažte se udržet naživu. Jo. Teď musím prostě, většinou duše jsou teďka moje rodina a dřív to mohlo být jinak. Když jsem byl ještě u armády. Teď mám tuhle bandu. Tak, dobrou noc. Obejme tě tady v tu chvíli jenom. Dobrou noc, Brindale. A hodně štěstí. Feels. Taky je to a pak jako rozpačitě jako odejde. Jo, tak já, už nečekali dlouho.
Jenom v těch trenkách by to bylo víc cool. OK. Brindel vyjde ven, zavře ty dveře. Na co koukáte, tak jdem. A uprostřed noci... Brindelovi se červená, tak. Ne, to dělají ty louče tady. Mají divný dřevo. Ne, Brindelovi se červená, tak. Mění Jdi do toho. Už máme červenýho a modrýho. Začíná mít barvu. Dobrá. Zřejmě se vracíte tady uprostřed noci v Asáriu do hostince 4 kouty, kde budete trávit další noc. A tady bychom to dneska ukončili, protože už je dost času. Tak jo? Už je dost času. Už je docela po 10. pozdě. Už je právě málo času. A tak jsme vlastně přetáhli začátek. Přetáhli jsme začátek, přesně, tak alespoň trochu. Některý z nás musí ještě na jich, že jo, tak aby jsme to alespoň trochu zvládli. Všichni musí a na já jich. pojedu mu hodinu, takže to už bude. Tak co, děcka, jak se vám to líbilo dneska? Líbilo. Co? Ve studiu. Děkujeme ještě jednou Nerdfixu a Indiánovi a Fiolovi a tady všem klukům a holkám, že nám tady to vlastně umožňujou. Běž se jim tam ukázat, pověs nám něco na kamery. Běž tam, pojď. Fiola. Flowey, tak čau. Prej vedle Flowey, no, já... Jseš vosk? Vedle Kuby. Máš toho modráka. Vedle Flowey a Kuby. Já doufám, že se vám to líbilo. Já to teda musím... Mně se to mega líbilo. Jasně, jsi boží, ty kráso. Doufám. No všichni jste boží, pardon. Děkujeme. Jako, a v čete my jsme vás viděli celou dobu. Jste boží taky. Jo, máte úplně hustou komunitu tam. Samozřejmě půlka je od nás, že jo? Ale tak jako, to je právě dobrý. Tak když se naučí být tahouny. Těším se na příští díl. A i my. Příští týden, přesně tak. Nicméně my tady přesně máme jenom tadyhle ty upozornění nebo oznámení na konci. Soutěž. Přesně, musíme vyhlásit soutěž, nicméně asi to uděláme první. Takže já tímhletím ukončuju soutěž. Ukončuju soutěž. A vybírám entranta. A ten jeden entrant je Ikorio. Icorio. Gratulujeme. Vyhráváš tuhle podložku. Děkujeme. Nás kontaktuj někde na nějakých našich sockách, na Discordu, nebo na Facebooku, nebo na Instagramu, nebo kdekoliv. Jestli se neozve, tak propadne. Jo, a když se neozveš, podložku si beru já samozřejmě. Já už mám doma. Že ty máš moje? Já vím. Poslední asi oznámení na konci, nebo posledních pár. Kubo, ty máš určitě poslední dvě, ty máš oznámení na další streamy. Pro lidi, co nás neznají, vy jste tady viděli teď nás hrát Dračák, ale není to jediné, co děláme, protože my kromě toho máme pravidelné sobotní streamy, kterým říkáme Lamy na tahu. Protože jsme lamy. Protože jsme lamy a hrajeme hry. A jsme na tahu. A jsme na tahu, proto je to Lamy na tahu. A tím pádem každou sobotu od 18 hodin tady na našem Twitchi můžete vidět náš herní stream, na kterým v podstatě vždycky jsou minimálně 2 od nás, čím více, tím lépe. A hrajeme tam různé hry, počítačové hry samozřejmě, a snažíme se do nich vkládat i nějaký roleplay. Někdy to jde lépe, někdy to jde hůře. A když to jde hůře, to je asi lepší, než to jde lépe. To si budeme povídat. Tohle je jeden z našich pravidelných pořadů, na který se můžete přijít podívat v sobotu od 18 hodin. A to nejdůležitější úplně ze všeho, máme taky jeden speciální pořad Miss Flowey. Ano, přesně speciální tímhle způsobem. Tento pořad se jmenuje Na tahu štětcem. A je to pořad, který máme každou první středu v měsíci, kde já a Flowey jsme tam společně online, povídáme si na Zoomu a malujeme. A jsme hrozně dobrý. A jsme skvělí. A jsou hrozný. Flowey dokáže namalovat věci, že poznáte, co maluje. Zhruba. Já ne. U mě to nepoznáte. To je jeho kouzlo. Když se podíváte na náš Facebook nebo Instagram, tak některé moje tvorby tam najdete a Gucci. Je to fakt dobrý. Je to fakt čas je těžký rozpoznat i K6, takže asi tak. A chtěl bych vám doporučit, pokud na tenhle stream půjdete, připravte si vidličky, abyste si je mohli zapíchat případně do očí, protože taky funguje. Na našich streamech se to děje často. Takže Magnum taky. Víte o tom každou první středu v měsíci a shodou okolností. Dneska je první čtvrtek v měsíci, to znamená, že první středa v měsíci bude za týden minus jeden den, čili za 6 dní. Náhoda, nemyslím si. Čili příští středu, první středu v měsíci, uvidíte Na tahu štětcem v podání mě a Flowey opět na našem Twitchi od 20:00. A bude to jízda. A bude to velká jízda. Hrozná jízda. Jinak se tady ale uvidíme s náma všema, doufám,
příští týden uvidíme, možná Kuba nebude moc. Nicméně to ještě dořešíme v průběhu dalšího týdne a uvidíme se, když tak u dalších věčných duší, tadyhle příští čtvrtek, zase od 6, klasicky s technickou pauzou. No, že jo? přirozeně. Pokud bude Flowey. Okay, Flowey, ty máš ještě určitě tvoje uzavření dnešního večera. Chtěla bych oznámit, že uživatel Fedy, budiš mu Bůh milostiv, až mu bude vytvářet děti, nám poslal... Taková variace, pán Bůh ti to zaplať. Děkuju. Tak nám hodil 666 korun, za což strašně moc děkujeme za tu podporu. Ano, moc děkujeme. Máme tady ten zvoneček máš? Už máte děti pojištění, už Ne, je to v pohodě, je to v pohodě. A potom uživatel Fedy.cz, jeden by si možná i řekl, že to je možná i ten samej, ale nevíme, tak rovnou i sabnu, takže strašně moc díky. Freeze, náš drahý Peter, kterýho jsme dneska zmiňovali, tak je s náma 7. měsíc. Freeze. Čau, Freezy. Pardon, já jsem to zaspal. A anonymní člověk, opět děkujeme, ať je to dneska kdokoliv dál, nám tady strašně moc věcí, fakt moc díky. Nebo více lidí samozřejmě. Tak nám tady giftnul se pro Shadyho a teďka ještě, aby jsme toho, děkuju Kubo, ještě jednou mi to klidně hoď dolů. Děkuju. Já nevím, co jsi čekala. Já pak nevím, co jsi čekala. Já si čekám, že to udělám. A teďka Krejpetek nám hodil znova 5, jako předtím už 15, si se nepletu. Wow. A teďka se přidal i Stony. Vítáme ho mezi těma subgifterama, taky nám věnoval 5 subů, strašně moc. Děkujeme. Dohromady, jako když to počítám. Tak je to tak 70 tak miliard. Je to 30, tak zhruba, 50. No. Flowey tady mají prý takovou tradici, že když přijde nějaký donate, tak... Máme to přem zvuk té kasy, co kačing prostě. Manigar máme taky. Máme to. Že bychom zasypali rase? Ne. Jenom, že to je 12 vln. To je 12 vln. Je to 12 vln. 12 vln. Já jsem si to přesně říkal, jestli máme spočítaný, kolik 12. Já myslím, že 12. To bude dlouhý konec. To bude dlouhý konec. To vytněte možná v půlce. Vlastně ne, sorry, 13, jo, ještě Kráš posílal 13. Takže začínáme od Jirase a tak Takže jdeme dokola. Je to Jiras, budeme počítat takhle dokola, ano. Počkej, pro všechny. Ne, ještě vysvětlete, proč to děláme vlastně. Flowey, vysvětli, proč to děláme. Jo, za každých 5 giftnutých subů jsme se dohodli, že vám to trošičku vrátíme jako lásku, že vám dáme tu pozornost a že si necháme týrat ruce. OK. Přišel tam dalších 5 od Digitična. Ale já musím 14, jo? Ty musíš být přede mnou, aby to bylo porobkově jako dokola. Jo, no, kdybychom chtěli dokola, tak to musíme před Kubou. Jo, tak já půjdu porobkově. Ty budeš porobkově a já po tobě a pak Jiras. Tak já jdu po Kubovi. Tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Už nám to nedělejte, prosím. 10, 11, 12, 13, ještě jednou a 14. Děkujeme moc krát. Vítejte mezi tahurama. Přesně tak. Ještě jednou děkujeme moc krát vám všem. Děkujeme všem hráčům, děkujeme Nerdfixu a všem tadyhle, co jsou tady s náma, co nám pomohli. A děkujeme, že tady můžeme být. To není oběd. Děkujeme! Doufám, že se uvidíme i u dalšího dílu Věčných duší. A do té doby mějte se krásně a pa. Jo, Kozle, děkujeme. Ahoj. Máčko. Čau. Myslíš, že to vyjde?